Moudré z nebe Autor Richard Skolek Čte Richard Skolek Ilustrace Štěpán Janík Hudba Tom Oakland Tuhle knížku bych chtěl věnovat mamce a taky tačkovi. A taky ségře, ale tý teda jenom trochu. A pak samozřejmě strýci Budlibákovi. A taky ještě se střenicím a jejich tetě se střícem, A vůbec všem příbuzným. I těm, co se s nima nebavíme. I když těm teda taky jenom trochu. Nejzačnete číst, tak jsem vám chtěl říct, že tohle je takovej můj jakože denník. Ale nezapisoval jsem si všechno, to by bylo hrozně nudný. A taky jsem do toho zas nebyl tak zažraný. Tak jsem si zapsal jenom to důležitý. Takže jsou tady třeba jenom jedny Vánoce. Tak ono to není moc zajímavý, že jo? Člověk dostane nějaký dárky, ale jako někam si je zapisovat, to je oprus. No každopádně je tady prostě jenom něco, tak abyste se nedivili. Jo, a ještě mám od mamky nařízený, že musím říct, že některý z těch věcí nejsou pravda, abyste si jako nemysleli, že je zlá nebo tak. Ona fakt není. Jenom tak někdy vypadá. No tak co já s tím? Člověk si prostě zapisuje to zajímavý. A když jsou na něj všichni hodní, tak to v obvykle moc zajímavý není. Ale na mě teda naštěstí lidi většinou moc hodní nejsou a nadávají mi, že jsem tlustej. I ti cizí. Takže jsem si toho zapsal spoustu. A nevím teda, proč bych se s tím měl nějak párat. No ale je pravda, že někde jsem si trochu vymýšlel. Tak to je asi jasný ale pro jistotu. 1992 Dneska jsem se ve školce popatlal jakýmsi sajrajtem ze stromu a nevěděl jsem, co s tím. Tak jsem to utřel do kalhot a do trička, ale pak jsem lepil celý, tak jsem se rozbrečel. No a pak přišla Katka, to je dcera paní kuchařky, a říkala, že to jsem teda v průšvihu, protože to je smůla a to, že je ukrutnej prevít že si pro mě budou muset přijít rodiče a vzít mě k benzínový pumpě, protože smula jde dolů jenom benzínem a že když mě tím benzínem postříkají, takže se možná udusím, protože budu hrozně smrdět a taky, že rodiče přijdou na buben, protože toho benzínu bude potřeba celá pumpa a že se nedoplatí. Tak já jsem brečel ještě víc, ale pak přišla paní vychovatelka a vynadala katce, proč mi říká takové věci. Tak to ona asi lhala, ale oni nám ve lžou pořád. Ale je to teda lepší, než když mě hlídá ségra. Ono se totiž párkrát stalo, že mě musela hlídat, ale chtěla jít ven. Tak mě teda vzala sebou. Ale ségřiným kamarádům se moc nelíbilo, že se se mnou musí otravovat. Tak ségra přemýšlela, jak by se mě zbavila, až vymyslela, že mě zavře do klece. My jsme totiž doma měli takovou železnou kolípku, kterou jsem sám neuzved. Tak ona ji obrátila spodkem na a přiklopila mě. A vždycky mi potom přinesla bonbon, abych ji nenabonzoval. Ale jednou se mamka vrátila dřív a přišla na to. Takže ségra dostala strašný výprask. Což bylo fér. Ale já jsem potom dostal taky, protože jsem se jí smál. Tak jsme oba dopadli stejně. Ale ségra už mě potom do klece nezavírala. Tak jsem si dneska říkal, jak jsem rád, že nejsem mrtvej. Ptal jsem se totiž mamky, co teda potom je, když člověk umře. A ona říkala, že potom je někde jinde. A mně se dost líbí tady. Já nikde jinde být nechci. Takže jsem rád, že jsem ještě neumřel. A oni to mamce všichni doktoři říkali. Prosím vás, narodil se o dva a půl měsíce dřív, je takovej celý nedovyvnutý, to nemá cenu. Stejně vám umře, tak ho dejte do ústavu a poříte si jinýho. Ale mamka asi nechtěla přebírat. Tak hold vzala co přišlo. Tak si mě stačkou nechali, což jsem teda rád. Protože kdyby ne, tak jsem už třeba mohl být dávno mrtvej a jinde. A to bych nerad, protože mě se líbí tady. Tak jsem to mance řekl a ona na to, že je teda ráda, že jsem rád, ale že když mě tak poslouchá, takže neví, jak to se mnou dopadne. Takový divný dítě. Ale já vím, že je ráda, že mě má. Však kdo ví? ono by jí taky mohlo na další pokus přijít něco ještě horšího, že jo? To člověk nikdy neví. 1993. Byl jsem u borovnický babičky a každý den jsme tam museli snídat sardinky. Děda je na ně totiž hrozně vysazený. On vždycky říká něco jako poslechni si, co ti teď řeknu, to si na mě ještě vzpomeneš. Ale já si teda na něho nikdy nevzpomenu. Akorát když třeba máme sardinky doma, ale to se moc nestává. A hlavně to takhle děda asi nemyslel. No ale jeden den jsme výjimečně sardinky neměli, což jsem byl moc rád, protože je nějak zvlášť nemusím. A místo toho byl chleba s marmeládou a loupáček a kakao. No a děda si ten loupáček namáčel do kaká, aby byl měkej, což já mám zakázaný. Ale záviděl jsem mu to, protože loupák namočený v kakau je daleko lepší než suchej. A tak jsem mu řekl, že mamka říkala, že to dělají jenom čuňata. A babička vypadala, že jí z toho trefí. On se totiž děda někdy hrozně naštve a řve na celý barák. Ale se mnou to nemá. Na mě nikdy neřval. Jenom na v ostatní. Tak nejspíš mě má radši. Tak je fakt, že z jeho vnoučat jsem určitě nejchytřejší. On to sám pořád říká. Tak možná proto. Tak mi to děda dovolil a ani se nezlobil na mamku, že o něm řekla, že je čuně. Tada ona to vlastně neřekla takhle přímo, ale jako takhle to dopadlo, no. Řekla to mně a já to řekl jemu. I když mi mamka říkala, abych mu to neříkal. Ale když já mu záviděl ten namočený loupák, tak jsme mamce nic neřekli a namáčeli jsme si do toho kaká ten loupák tajně. Ale mně stejně přijde, že v tom mamka nemá moc jasno. Protože loupák do kaká se namáčet nesmí. Ale když máme masnou polívku, tak vždycky spojuju bobliny a to třeba nikomu nevadí. A když máme krupečnou kaši s kakájem a s kořicí a cukrem a máslem, tak v ní mamka vždycky dělá máslový přehrady a řeky. A to je taky v pohodě, protože to prej dělají všichni architekti. Že to je nějaká nemoc z povolání nebo co. Tak když tak nad tím přemýšlím, tak mamka je prostě asi vysazená na loupáky a na kakao. Ségra sebou furt nosí takovou malou modrou krabičku a bere si z ní nějaký prášky. Tak jsem se jí ptal, co to je za prášky a na co jsou a jestli je nemocná a jestli umře. Jako někdy mě dost štve, ale když mě zrovna neštve, tak je fajn, ale nesmí na mě nic nabonzovat. To jsem na ní potom naštvaný. Ono se to jako nestává moc často, protože bonzuju hlavně já, ale to je tím, že jsem mladší a Ségra mě přepere takže mi vlastně nic jiného nezbývá. No ale to je fuk. Prostě jsem se ségry ptal na ty její prášky a ona mi vysvětlila, že to je taková hra, něco jako člověče nezlob se. A že ona každý měsíc musí dojet až do domečku a že je to moc důležitý a že za odměnu, že si na to vzpomněla, si může každý den vzít jeden prášek, že jsou moc sladký a dobrý a že je to zábavná hra. Tak já nevím, Ona prej do toho domečku dojede fakt každý měsíc, tak to moc zábavný není. Má to sice různé barvy a tak udělaný je to pěkně, ale bude to asi nudný, ta hra. Ale říkal jsem si, že bych chtěl ochutnat ty prášky, jestli jsou fakt tak dobrý. Segra mi nechtěla dát, že to nejde a že to hrajou jenom holky a že až budu větší, tak to pochopím. Ale tahle výmluva už je fakt trapná. Tak jsem si jeden ten prášek dal, když se šla koupat. A nebyl teda vůbec sladkej, byl to úplně normální prášek, takovej ten bez chuti kulatej, co pěkně klouže do krku, ale jinak nic moc. Tak jsem si šel stěžovat ségře, že teda pěkně kecá. A ona z toho byla hrozně hotová a hned volala mamku, že se mi snět ten její prášek a co teď bude dělat. Tak já jsem dostal strach a ptal jsem se mamky, jestli mi z toho něco nebude. Taťka se smál a volal z obýváku, že ty prášky jsou právě na to, aby z toho nic nebylo, že to je šance jak v investiční bance. Ale mamka byla hrozně naštvaná a vysvětlila mi, že cizí prášky se nikdy nejí. Ale teda furt nevím, co to je za prášky a proč si s nima ségra takhle hraje. Taťka potom říkal, že jestli z toho nic nebude, tak udělá roládu. Ale to je takovej jeho hloupej vtip. On vždycky říká, že udělá roládu, ale neumí udělat ani brambory a nikdy tu roládu ještě neudělal. Tak já si myslím, že pěkně kecá. Dneska jsem byl na rybách se strýcem Budlibákem. Stěžoval jsem si teda mamce, že je to nefér a že na ryby nechci, protože to je jenom pro blbce. Ale mamka říkala, že na ně chodí i strýc Budlibák a že toho mám přece rád a že budou mít o dvě starosti míň, protože ségra bude mít soustředění se sborem, takže budou staťkou sami a budou si moct udělat pěknou chvilku. A taky, že když mě strýc Budlibák bude mít na starosti, tak nebude tolik pít, takže bude menší pravděpodobnost, že spadne do vody a utopí se. Jenže to já jsem protestoval ještě víc, protože mamka s mají hezký chvilky i tehdy, když u toho se ségrou jsme. Zrovna včera jsme jim do schránky hodili pozvánku do restaurace od neznámého dárce a pak jsme tam všichni šli. Myslím si, že se teda dost snažíme, co by ještě nechtěli. No ale na ryby se mít musel a dostal jsem galoše a punčocháče, co je nenávidím skoro tolik jako červenou řepu. A pak si mě vyzved strýc budlibák. Mít sebou strýce budlibáka teda byla velká výhoda, to se musí nechat, protože je to můj nejlepší příbuzný a vždycky je s ním velká zábava. Teda kromě chytání ryb. To bylo nejspíš moc i na něj. Byl chudák celý zadumaný a zmožený a smutný. Buď že nemohl tolik pít, nebo že si vzpomněl na tetu. To asi spíš, protože oni vždycky chodili spolu. Všichni si o tom vždycky povídají, protože je to prej divný, Mamka říkala, že chlapy chodí na ryby hlavně proto, aby nemuseli být doma. A taťka říkal, že on na ryby chodit nepotřebuje, protože u nás doma je krásně. A pak se s mamkou začali hádat, protože mamka je jak kulovej blesk. Když taťka něco řekne, tak ho to dost často smete. No každopádně strýc Budlibák byl smutný, a když jsem se ho zeptal, jestli si vzpomněl na tetu, tak říkal, že jo. Von je věřící a vysvětloval mi, že to tak zařídil Bůh. von takovým věcem říká moudrý z nebe. Ale mně se to teda moc nezdálo. To von ten Bůh to má nějaký pomotaný. Protože teta prej byla skvělá a jestli si teda někdo nezasloužil, aby umřel, tak to určitě byla ona. A co teď chudák strýc? Novou tetu si najít nechce a je sám a moc pije. No a mimochodem je na tom dobře vidět, jak přiblblí to chytání ryb je, když je z něho smutnej i strýc Budlibák. Letos jsem měl se ségrou po druhé na ten její tábor. Minulý rok jsem byl tak jako napůl, protože jsem byl ještě moc malej. Tak jsem na některé hry nechodil. A ségra mě teda nechtěla vzít vůbec, ale mamka říkala, že musí. Tak mě vzala. No a letos jsem teda jel zase a měli jsme stezku odvahy, co jsem minulý rok neměl. No a fakt jsem se dost bál. Pořád na mě skřoví bafali nějaký vedoucí, ale nejhorší to bylo na takovým paloučku, kde dva z nich spali. Tam jsem se bál nejvíc, poněvadž ti ostatní byli schovaní, ale věděl jsem, že tam někde jsou a že na mě bafnou. Ale tihle se vůbec neschovávali a dělali, že spí. A to bylo hrozně děsivé. Já jsem celou dobu čekal, kdy se něco stane, ale ono se nic nestalo. Jozef, to je náš hlavní vedoucí, jim potom hrozně nadával. Bylo to slyšet až u nás ve stanu, že jsou úplně blbí a že si nemůžou dovolit usnout a že to ještě nikdy nezažil. Tak já si myslím, že to bylo nespravedlivý, protože já jsem se u nich fakt bál nejvíc. Ale Jozef to asi nechápe, protože pořád na někoho řve a všichni se ho bojí. Takže on sám už asi nemá nikoho, koho by se mohl bát. Tak moc neví, co je strašidelný a co ne. Já se ho teda bojím dost, hlavně když mám službu v kuchyni. Protože na mě vždycky zbyde zapalování kamen. A to já neumím. Protože doma máme jenom plynovou troubu. Tak do těch kamen buď narvu všechno, co je po ruce. A ono to pořád dýmá, ale nehoří to. Nebo tam toho dám jenom trochu. A pak to nedýmá, ale taky to nehoří. No a takhle to jde vždycky dost dlouho. Všichni mažou chleby, jenom já musím zapalovat kamna. A pak chce kuchař Peťa vařit čaj, ale nemůže, protože v těch kamnech nehoří. Ale místo, aby mi pomohl, řekne jenom, že Jozef nebude mít radost. A jde se projít a hlasitě si píská. Ještě falešně. A pak přijde Jozef a hrozně řve a já brečím, aby bylo vidět, že se stydím. Ale ve skutečnosti se vůbec nestydím, protože mi nikdo nepomůže a protože mě ty kamna nesnáší. A já je taky. A jak můžu vědět, jak se v nich topí, když máme doma jenom tu plynovou troubu? Ale Jozef řve pořád a na všechny. Segra říká, že si to nemám tak brát. No nevím. Je teda fakt, že někdy si za to můžem sami. Třeba když hrajem takovou tu hru, jak se má na buzole nastavit nějaký azimut a pak máme udělat třeba 342 kroků, tak my vždycky přestaneme počítat už po stovce, protože nás to dotolika nebaví. A pak nám to nevychází a ztratíme se. A Jozef se nás ptá, jak jsme se mohli ztratit a jestli umíme s buzolou tak my mu to vždycky ukážem, že umíme. Ale pak se přijde na to, že se nám nechce počítat do 342 a on na nás hrozně řve. Tak třeba tehdy to je docela zasloužený, to jo, ale většinou ne. A já si stejně myslím, že je takhle uřvaný hlavně kvůli tomu svýmu jménu. Jozef. <laughs> to je hrozný. Tomu nezávidím, chudákovi. Tak do zítra poprvé do školy. A protože jsou rodiče divní, tak budu chodit do sportovní třídy. Oni se pořád hrozně radili, kam mě mají dát, protože se u nás otvírá nová sportovní třída. Tak oni říkali, že bych měl asi chodit tam. A to já jsem nechtěl, to je jasný, protože tam určitě budou blbí děti. To já znám. Když někam přijdem, tak tam jsou většinou jenom blbí děti. Mámka mi vždycky vysvětluje, že to je hlavně tím, že se mnou byla dlouho doma, tak jsem trochu napřed. A že ty ostatní děti za to nemůžou. A abych se jim nesmál. Ale oni se smějou mě, že jsem klustej. Tak já se můžu smát jim, že jsou blbý. To si myslím, že je fér. No každopádně to tak nakonec dopadlo. Prej mám hlavu v pořádku a na sport jsem levej. Tak musím do sportovní třídy. No Astrid strýc Budlibák říkal, že to je zlý. A že když mám dobrou hlavu, tak bych měl jít někam na hlavu. Že akorát budu mít nechuť ke sportu. A to má recht. Tuhle tu nechuť ke sportu, tu já mám už teď. Street Budlibák je prostě fajn, to se musí nechat. Až mě někdy mrzí, že jsem se nenarodil jemu, ale on už zase nemá tetu. Tak to by bylo blbý. Tak jsem měl první hodinu klavíru. Prej, když chodím do tancování, tak mi klavír musí jít. Ale moc mě to teda nebavilo. Ta paní učitelka je taková divná, má strašně moc vlasů a občas vypadá, že spí ve stoje. Mamka říkala, že to je tím, že je to umělkyně a že oni jsou už takový. No moc moudrý jsem z toho nebyl, ale jako úplně špatný to taky není. Pořád jsme nacvičovali, jak správně položit ruku na ty klapky. Paní učitelka furt opakovala, že je to jako když držím jablíčko. Ale já ho nikdy nedržím, mamka nám ho vždycky rozkrájí. Tak mě to moc nebavilo a nerozuměl jsem tomu. Ale pak byla přestávka a paní učitelka chvilku mluvila s mamkou. A to dost pomohlo. Mamka jí asi řekla, že mě baví černý díry a mimozemšťani a tyhle věci. Protože po přestávce se paní učitelka na jablíčko vykašlala a říkala: Ať si představím, že moje ruka je lítající talíř. A to už mi šlo daleko líp. Tak možná ta paní učitelka zas nebude tak špatná. přemýšlel jsem, jak je to s těma vínama, protože to je hrozně divná věc. Z modrých hroznů se predělá červený víno a z těch zelených se dělá bílý, který je ale ve skutečnosti žlutý. A ještě se některý z nich divně jmenujou. Rulanský šedý, Veldlínský zelený, modrý Portugal a podobně. Tak jsem se na to ptal tačky, jak to teda je. Oni s mamkou pijou hodně vína, tak by to měli vědět. Ale oni pořád říkali, že to se jenom tak říká, že to je jako s indiánama a s číňanama a s černochama. Ale to mi teda moc nepomohlo, protože indiáni nejsou rudí a číňani nejsou žlutí. Ale černoši teda rozhodně černí jsou, ale každý jinak. Asi podle toho, jak moc chodí ven. Ale je to teda taky divný. Tak se na to zeptám strýce Budlibáka. Ten pije nejvíc z celý rodiny. Tak tento musí vědět. Tak si ve sportovní třídě docela zvykám. Teda je to peklo, o tom žádná. No ale když už tam jsem, tak se snažím. No a kamarádím s Honzou. To je takovej kluk, co vypadá úplně jako Jake z Jake a Tlusťocha. Mamka říkala, že to jsme celý my, ale taťka jí potom říkal, že by mi to neměla říkat, že si to budu moc brát, ale mamka zase tvrdí, že bych to slyšet měl. No, mně je to docela jedno. Von ten tlusťoch je hrozně sympatický. Takže mi to nevadí. No a kromě Honzy je ve třídě ještě Kamenský. To je můj úhlavní nepřítel, protože zlobí paní učitelku a protože se baví s Martinkou Jiřičkovou, která je ve všem nejlepší a která na mě úplně kašle. I když jsme podle mě jediný dvě chytrý děti v celý třídě, takže by jsme se k sobě bezvadně hodili. Teda Martinka Jiřičková je hrozně dobrá i ve sportu, Běhá rychleji než všichni ostatní a vůbec. Ale to já bych jí odpustil. Tačka říkal, že nikdo není dokonalej. Tak to je prostě ta její chyba. no. Jo, a co se týče těch záporňáků, tak těch je ve třídě víc. To je podle mě tím, že je to sportovní třída. Tak jim ten sport prostě leze na mozek. Ale Vinetů s Olčetrhendem taky vždycky bojovali proti přesile. Takže to je dobrý. I když teda my s Honzou ještě pokrevní bratři nejsme ale vidím to nadějně. Jo, a pan trenér se jmenuje Podařil, což teda sedí jenom na ty ostatní děcka, protože s těma mu to jde dobře, ale se mnou se mu zatím nic nepodařilo. Tak mě dneska hlídala borovnická babička s dědou. Zavezli mě i na trénink do bazénu. Já se mi totiž hrozně prosil, aby jsme šli, protože byl speciální prázdninový trénink, kdy se nic nedělá, jenom se loví puky, který hlavní pan trenér nahází do vody. A protože jich většinu nahází do té nejhlubší části, kam se nikdo nepotopí, tak nám to vždycky vydrží celou tu hodinu. A když se zrovna nepotápíme, tak se můžeme opírat v obok bazénu a povídat si. A to já mám na celém plavání stejně nejradši. Dědovi se to moc nezdálo. Ono je tam takový vokínko, kterým se rodiče můžou do toho bazénu dívat, a mamka tam vždycky stojí a po hodině mi nadává, že jsem vůbec neplaval a jenom si povídal u boku bazénu. Ale to není pravda, protože já náhodou plavu pořád a povídám si jenom tehdy, když je přede mnou fronta a musím čekat, než budu moct plavat. No, tak to je logický, že jo. No ale teďka tam stál děda a tvářil se, že se mu něco nezdá, což teda jemu se něco nezdá dost často. Ale on už je prostě takovej. No a jak jsem vylez? Tak říkal, že se ten náš trenér teda pěkně fláká a že nás vůbec nic nenaučil a že tam jenom házel puky a šel si válet šunky. No, sice to takhle nějak bylo, ale děda tomu nerozumí, protože si nikdy nepovídal u boku bazénu a nikdy nechodil do plavání. On dokonce ani vůbec plavat neumí. Takže je jasný, že se mu to s těma pukama nelíbí, protože kdyby se pro ně potopil, tak už by nikdy nevyplaval. Po plavání jsme šli do krypty kapucínů, kde jsem se moc bál, protože tam všude leželi nějací mrtví páni a byli takový hodně jetí. No já se jim divím, že je to baví. Pořád jim tam někdo chodí a vokukuje je. To já bych raději ležel někde jinde. No ale protože jsem byl statečný a zvlácem kryptu, tak jsme za odměnu šli do kapucínský cukrárny na rakvičku. Babičce se to zdálo hrozně vtipný, já jsem to teda moc nepochopil, ale ona se vůbec směje takovým divným věcem. Minule se třeba hrozně řechtala, když jí strýc Petr z Rakouska přivez Mozartovi koule. To dostala takovej záchvat, že jí až tekly slzy. Po rakvičce jsme šli do Moravského zemského muzea a taky do Antroposu na mamuty. Ale mě víc baví dinosauři, protože jsou takový vostatí a barevní a někteří mají křídla a někteří velký zuby a tak. A vůbec, jsou prostě tvrdáci. Kdežto mamuti mají všichni dva kly a jsou prostě jenom chlupatí. Tak to je nuda, že jo? Mamka mi zase dávala priznice. To člověka zabalí do mokrýho igelitu a ručníku a tak. A má mu to jako pomoc, což moc nechápu, protože je to ledový a člověka jinak pořád nutí, aby byl v teple. Ale já mamce věřím, i když preznice teda nesnáším. No a potom, když už jsem byl na umření, tak mamka říkala, že když jsem pořád nemocnej, tak toho musíme nějak využít. A navíc, že zrovna dávají mrazíka a toho jinak dávají jenom na Silvestra. Tak to, že není jenom tak. Tak mě chvilku nechala samotného doma, vyzvedla ségru ze školy s tím, že umřela jakási tetička, o které jsem nikdy neslyšel, pak šli koupit síry a další věci a potom jsme se dívali na mrazíka. Mamka pořád říkala, jaká je to hrozná ruská blbost, ale hrozně se u toho řezala a pak jsme debužírovali na balkóně. A já jsem se teda bál, protože bydlíme v sedmém patře a mně se vždycky zdá, že se ten náš balkón utrhne. Ale on se ještě nikdy neutrh. Ani teď ne. Tak jsme debužírovali ty síry a další věci. Ale mamka pořád říkala, že tam to nesmíme a tohle to taky ne. Že to je jenom pro dospělí. A to mi teda nepřišlo moc fér, protože jsem to vlastně celý zařídil já. Protože kdybych nebyl tak často nemocný, nedívali bychom se na mrazíka a nedebužírovali. Jako ono to má svý výhody, že jsem tlustej a že se hned zadýchám. To zase ne, že ne. Sice musím být pořád v posteli, což teda nesnáším. A taky musím co nejvíc spát, což teda nesnáším ještě víc. Ale já umím hrozně dobře dělat, že spím, takže můžu být normálně vzhůru. A Akorát, když jde někdo kolem, tak dělám, že spím. A je to. No a hlavně dostávám takový moc dobrý syrup. To je vlastně to nejlepší. Takže i když je mi třeba už dobře, tak vždycky říkám, že bych si ho radši ještě dal. Jakože pro jistotu. Ale mamka to většinou prokoukne a už mi ho nedá. No a taky ještě mlíko s medem. To je taky bezvadná věc. A taky je fajn, když mám průjem. Protože můžu jíst posúlený rohlíky, což je moje nejoblíbenější jídlo na světě. Mamka mi je normálně nechce dávat. Vždycky je tam nějaká zelenina a máslo a šunka a sír a spousta dalších věcí. Ale to ty rohlíky hrozně kazí, protože nejlepší rohlík je jenom posúlenej, nebo teda ještě s máslem a posúlenej. Tam je potom dobrý, že ta sůl líp drží. jsem přemýšlel, jestli má pan prezident nohy, protože na obrázku je mu vždycky vidět jenom hlava. A taky se mu říká hlava státu. Tak to je divný, že jo? No prostě jsem ho nikdy neviděl celýho. A kdyby měl nohy a to v ostatní, tak by se mu přece neříkalo hlava státu. I když je teda zase na druhou stranu fakt, že tačkovi sousedi taky někdy říkají hlava rodiny. A přitom tačka normálně nohy má, tak to on pan prezident bude asi taky kompletní. Ale mohl by nám ve třídě vyset celý. Jakože prosychr. Ve sportovní třídě mi to furt moc nejde. Tak mamka vymyslela, že spolu budem chodit na nějaký sport, abych se jako zlepšil. Tak se mě ptala, co bych tak chtěl dělat. Tak já bych upřímně nechtěl dělat nic. Maximálně si číst, že jo. A navíc chodím na plavání a na tancování. Tak to už nadstačí, stačí. Ale mamka je taková hrozně nevodbitná a jak se jednou něčeho chytne, tak se jí člověk nikdy nezbaví. Tak jsem řekl, že bych chtěl dělat tenis, protože jsme zrovna šli kolem tenisového kurtu a byli tam jenom lidi v bílým a s raketama. Tak já jsem si říkal, že je to v suchu, protože nic bílého nemám, protože jsem podle mamky čuně a všechno bych zasvinil. A navíc nemám ani tu raketu. Jenže mamka mě podvedla, protože se tam hned šla zeptat a oni jí dali klíče, aby jsme tam mohli chodit ráno, než přijdou ti bílí. A dokonce, že si od nich můžem půjčit rakety. Že jich tam vždycky pár je. Von Street z Budlibák vždycky říká, že člověk se už dneska nemůže spolehnout vůbec na nic. A má pravdu. Tak jsme tam teda další ráno byli. Zkoušeli jsme trochu hrát, ale ty míčky lítaly daleko a nám se tam s mamkou nechtělo běhat. Tak mamka potom vymyslela, že si mám pinkat vozeď a že ona zatím půjde za roh na kafe, protože to dospělí dělají. Ale mě to pinkání vozeť nebavilo, protože ty míčky furt lítaly moc daleko. Tak jsem si sedl na zem a čekal na mamku, protože to zase dělám já. A pak tam přišel ten pán, co mamce den předtím půjčil klíče a já jsem mamku hned nabonzoval protože teplej Bonds je lepší než studená večeře. A ten pán se hrozně rozčiloval a když přišla mamka z kafe, tak jí vzal klíče a vyhodil nás. Takže to všechno skončilo dobře a chodím zase jenom plavat a tancovat. Dneska jsme chtěli jet na kolo, teda rodiče chtěli a já se musel. Ale když jsme přijeli dolů do sklepa, tak jsme zjistili, že nám ho někdo celý posprejoval. Mamka chtěla nejdřív zavolat policajty, ale pak si všimla, že se ten blbec dole podepsal a že to udělala radim od mašláru. On si na něj v baráku pořád někdo stěžuje. Mamka říká, že to je prostě tím, že je z děcáku a že takový děcka se prostě slušně chovat neumí. Ale já si myslím, že se třeba ještě spraví. Však za to nemůže, že je z děcáku. Tak jsme policajty nevolali a mamka si to šla vyřídit s panem a paní Mašlárovýma. Hlavně teda asi s paní Mašlárovou. Protože pan Mašlár je jako tačka. Taky musí poslouchat a dělá, co se mu řekne. U nás je to v rodině, protože tačku v tačka, teda můj děda, to má taky. Tak doufám, že to taky nemám, protože to by byla dost otrava. No ale pan Mašlár do naší rodiny vůbec nepatří a má to taky. Ale u něj je to jasný. Protože je proti paní Mašlárové poloviční, tak si na ně asi netroufne, aby mu něco neudělala. Každopádně ani jeden z nich nebyl doma, ale mamka slyšela, že tam někdo je, tak na Radima hulákala přes dveře a on se jí bál otevřít, což chápu, protože kdybych mamce nemusel otvírat, tak bych ji někdy taky neotevřel. Jenže moje dveře se nedají zamčít a i kdyby, tak bydlím se ségrou, která by mě určitě klidně vodemčela. No von ten radím je sice klacek, jak říkal tačka, a sígr, jak říkala mamka, ale blbej zase není. Tak mamce zavolal telefonem a domluvili se, že to přijde umít a že se jeho rodiče nic nedozví. Poněvadž von se sice naší mamky bojí, ale ty sví se asi bojí ještě víc. Když von má to štěstí, že nemá omezenou ségru, která by ho práskla. To mám já a nestojí to za nic. Tak jsme měli školní závody, to my mýváme docela často, teda hlavně v ostatní, já ne, tak jsem myslel, že půjde zase jenom Kamenský s Martinkou Jiřičkovou, což je hrozně blbej výběr, protože když už s Martinkou někdo jde, tak bych to měl být já. To je jasný. Kamenský je hulvát, ještě mi ji No ale pan trenér říkal, že jdeme všichni. Řekl jsem to doma a mamka byla ráda, že mě konečně uvidí. Ale jak jsme šli v sobotu na stadion, tak začala být nějaká nervózní. No mně bylo všechno jedno. Jak jsem se rozběh, tak jsem hned byl poslední. Ale nevadilo mi to, protože tačka říkal, ať si z toho nic nedělám. Že někdo být poslední musí. A to je fakt. Na tom prostě něco je. Jak jsem běžel kolem paní učitelky, tak jsem jí zamával, a lidi se hrozně smáli, ale mamka potom hrozně nadávala a hádala se s tačkou a nakonec se domluvili, že teda nevadí, když budu poslední, ale že nemusím být poslední vždycky, že to zase není nutný. Tak jsem z toho byl dost zmatený. Tak jsem byl v nemocnici na trhání mandlí. Už to bylo po druhý. Paní doktorka říkala, že někdy prostě ty mandle narostou znova a že se musí znova vytrhnout a že jsem právě proto pořád tak nemocnej, že mám pořád ty mandle. Ale když to slyšel borovnický děda, tak se hrozně rozčílil a řval, jak mohli dát takový krávě diplom a že mandle jsou jenom nosní a krční a když je jednou vytrhnou, takže už tam prostě nejsou. No děda sice rozumí všemu, ale pracoval jenom v lomu a na poště, takže rodiče věřili spíš paní doktorce. A tak jsem šel zase do nemocnice. Oni tam člověka hrozně týrají. Nejdřív ho trápí hlady, pak ho uspí. To bylo teda zrovna fajn. Nasadili mi takovou masku a pak tam pořád lítal jakýsi motýl nebo co. No ale když jsem se probudil, tak mi stejně jako minule nechtěli dát napít, že se to nesmí. No ale aspoň mám novýho kamaráda. Jmenuje se Tadeáš a ležel vedle mě a taky šel na mandle. Taky už po druhý tak doufám, že jestli mi ty potvory narostou znova, takže narostou i jemu, aby jsme se tam zase sešli. Protože máme podobný zájmy, bombóny a mimozemšťany. Tak jsme si dobře popovídali. se v tancování vybíralo, kdo půjde dál a kdo zůstane v přípravce, tak já jsem věděl, že mě určitě nevyberou, protože mě nikdy nikam nevyberou. Ale oni mě vybrali. Tak to jsem byl fakt překvapený a rád, i když to teda má i nějaký nevýhody. Třeba, že člověk musí tancovat furt s tou samou holkou. Tak jsem doufal, že vyberou nějakou, co nebude úplně blbá. Rodiče se doma taky hrozně divili. Mamka tam dokonce chtěla volat, protože mi to nevěřila. Ale taťka říkal, ať neblbne, že kluků tam přece chodí hrozně málo, takže to bude tím. No a pak jsme zavodněnu šli na zmrzlinu a mohl jsem si dát tři kopečky. Tak jsem si dal tři čokoládový, protože vanilka je pro holky, tu ty fruty je divná a v ovocný příchutě vůbec nejsou dobrý. Takže vlastně není moc z čeho vybírat. No jenže pak se to skazilo, protože když jsem do tancování přišel dneska, tak jsem teda dostal tu partnerku. Pavlínka se jmenovala. A byla taková pěkná a vůbec nebyla blbá. Skoro jako Martinka Jiříčková, co s ní chodím do třídy a co jsem do ní zamilovaný. Teda tačka říká, že to ještě nemůžu vědět, co to je. A že von třeba byl do mamky zamilovaný až ve dvaceti. To, že je tak věk, kdy to člověk pobírá. A mamka se ho ptala, jestli teda už do ní zamilovaný není tak on honem říkal, že samozřejmě, že to takhle nemyslel. Ale my jsme s mamkou viděli, že to je nějaký podezřelý. No každopádně strýc Budlibák mě podporuje. Já jsem mu teda říkal, že Martinka Jiřičková na mě kašle a že z toho asi nic nebude. Ale von říkal, ať to nevzdávám, že mi fandí a že ti ostatní kluci jsou určitě hloupější než já a toho, že ona si všimne. Tak já to nevzdávám ale zatím je úplně slepá. No ale abych se teda vrátil k té Pavlínce, tak ta byla fajn, taková skoro Martinka Jiřičková. A měla takový červený botičky. A paní učitelka nám pořád opakovala, aby jsme těm holkám nešlapali na nohy. Že to je v tancování to nejhorší. No ale měla to celý nějaký pomotaný. Protože Pavlínka šlapala na nohy mě. Celou dobu. Tak já jsem jí to říkal. Dívej se, kam šlapeš, jsem jí říkal. Ale ona říkala, že jí to nejde a že jí to mrzí a kde si cosi. No ale tak pak s ní má člověk tancovat, že jo? Tak jsem to doma říkal mamce, ale ona říkala, že Pavlínka se asi vyměnit nedá a že teda přece není nějaká špatná a že se to naučí. Ale já jsem se zasek, že už do tancování chodit nechci. Tak rodiče se kvůli tomu pak trochu pohádali, ale tačka mamku nakonec přemluvil, že mě do toho nebudou nutit, když tam nechci. A podle toho jsem poznal, že mamka nebyla moc rozhodnutá. Protože kdyby jo, tak by ji tačka nikdy nepřemluvil. Protože u nás všechno řídí mamka. No ale do tancování už teda chodit nebudu. Tak jsme byli za borovnickou babičkou na poště. Teda ona tam už nepracuje, už ani nebydlí v Brně. Ale občas se tam zajede podívat a vezme nás s sebou. Takže jsme tam vlastně nebyli za ní, ale s ní. Já se tam teda bojím a sám bych tam nešel, ale mamka šla se mnou. Tak jsem šel. Já mám strach hlavně z toho divného výtahu, co se jmenuje Paternoster. Jednak kvůli tomu jménu, protože normální výtahy se jmenují nějak normálně. Třeba výtah, co máme u nás v paneláku, se jmenuje výtahy vymyslický. Já jsem si dřív vždycky myslel, že to jsou vymyslícky, jakože věci, co si člověk jenom tak vymyslí, a ono to je podle nějakýho pana výtaháře. Aspoň mi to říkal tačka. No ale prostě ten výtah se jmenuje Vymyslický. Což je pěkný jméno. I když teda na to moje nemá. Richard. To nic nepřekoná. Ale ten výtah na poště u borovnický babičky se jmenuje Páter což teda rozhodně pěkný jméno není. A hlavně je hrozně nebezpečný, protože nemá žádný dveře a nezastavuje takže člověku klidně může ujet nohu nebo tak něco. A hlavně ho určitě zabije, když nestihne vystoupit úplně dole nebo úplně nahoře, protože tamto to ten výtah nějak udělá, že potom jede v obráceně než předtím. Mamka tam prej jednou jela a říkala, že tam nic není a že to přežila. Ale tomu já nevěřím. No ale u babičky to stojí za to. Ona tam sice už nepracuje, ale má hodný paní kolegyně, co mě vždycky nechají razítkovat dopisy a psát si na psacím stroji, teda jenom než ho zaseknu. Ale psací stroj je super, protože když se zasekne, tak ho babička umí zase odseknout. Kdežto když doma zaseknu počítač, tak ho tačka odseknout neumí a hrozně nadává. Na Silvestra jsme byli u jakýsi mamčiný kamarádky, co měla v obrovský dům. Mně to připadalo skoro tak velký, jak náš panelák. Ale taťka říkal, že to je normálně rodinný dům a že až ta jeho firma začne vydělávat, tak budem bydlet taky tak. A mamku to trochu naštvalo, protože to taťkovi dost trvá. No ale byl to teda obrovský dům, co v něm bydlel jenom tři lidi. Nebo teda ještě dva obrovští psy, co jsem se jich bál, protože byli větší než já, tak je dali ven. My děcka jsme dopadli líp, nás dali do pokoje s obrovskou televizí a spoustou chlebíčků, tak já jsem byl spokojený a ta jejich blanka taky nebyla špatná. Na holku. A navíc mi řekla, že se ráda dívá na Star Trek a to mi bylo jasný, že je fajn. Tak jsme jedli a dívali jsme se na televizi. Nejdřív na jakýsi strašně starý film o Titaniku. To bylo teda zlý, tak jsme to v půlce přepnuli. Oni jak měli všechno v obrovský, tak měli taky strašně moc kanálů. Ale většinou tam byly nějaký kraviny, co si romantickýho u moře nebo něco o doktorech nebo jakási rakouská detektivka. No prostě nic normálního. Tak jsme to na chvilku vypnuli a povídali si, co tak rádi sledujem. Já říkám, že kromě Star Treku mám rád hlavně Beverly Hills. Mamka tomu říká prdlí brdli. Ale my to se ségrou žerem. A ještě Melrose Place a pobřežní hlídku. Tam totiž vždycky o něco jde. Mamka tomu nerozumí, ale jednou tam třeba žralok sežral jednu tu paní, Tačka říkal, že už tam nejspíš nechtěla hrát. Ale on tomu taky nerozumí. To je jasný, že tam chtěla hrát. V takovým skvělým seriálu by chtěl hrát každý. Blanka říkala, že se na to určitě dívám jenom proto, že se na to dívá Ségra, ale tak to vůbec není. Kvůli Ségře čtu jenom Bravo, protože Ségra si kupuje Bravo a já si kupuju Kačera Donalda a vždycky ho mám rychle přečtenýho a nemám co číst, tak si čtu to její ale teda nic moc, ale furt lepší než mamčina burda. To je takový časopis, co se vůbec nedá číst. Jo, a ještě teda kvůli ségře poslouchám Haberu, protože jinak doma máme jenom samý dětský věci od a tak. Tak to není špatný, ale rychle se to oposlouchá. Zatímco Habera je parádní. Toho můžu. No a Blanka měla taky nějaký oblíbený seriály, ale po Star -treku se mi přestal poslouchat. A pak už byl večer a dívali jsme se na jakýsi neslušný film, který na začátku byl slušný, ale pak se to nějak moc rozjelo. Ale tak, když už jsme to měli rozdívaný, tak to je blbý se na to nedodívat, že jo? A pak přišel můj tačka s jejím tačkou a hrozně nadávali, na co se to díváme a co tomu řeknou mamky, až se to dozví. A pak si vzpomněli, že nás vlastně jakože měli na starosti. Tak se domluvili, že o tom mamkám říkat nebudou. A že to stejně někdy musíme vidět, takže to nemáme nikomu říkat. Ale přepnuli nám to na jakousi trapnou silvestrovskou zábavu. Tak aspoň, že jsme měli ty chlebíčky. 1994. Dneska k nám přišli na návštěvu líšenská babička s dědou. Oni jsou oba dost divní. Babička má růžový vlasy a chodí v čemsi, čemu mamka říká kimono. A děda vždycky, když k ním přijdem, tak se zavře do garáže a opravuje trabanta. No ale teď přišli k nám, tak jsem ho konečně taky jednou viděl. Ale zase je fakt, že vypadá furt stejně a nikdy nic neřekne. Takže člověk o moc nepřijde, když ho nevidí. Koukal jsem babičce do tašky a dostal jsem od mamky hrozně vynadaný, že se to nedělá. Ale babička říkala, že to nevadí a dala mi skvělý tank a časopis s želvama ninja, co je mám fakt rád, protože jsou bezva a drsňáci. A občas jsou sprostí, to mi teda docela vadí. Ale tak ten trahač, ten je horší než kamenský vodná ze třídy, takže bych jim to odpustil. No každopádně jsem si honem hrál s tankem a díval se na obrázky v želvách. Protože když babička odejde, tak mi mamka vždycky všechny hračky vodní vezme, vyhodí je do koše a řekne, že i kdyby se babička posrala, tak zelený mozek země nebude. načež se staťkou začnou hádat. A babička je u nás vždycky jenom chvilku. Jenom s ním všechno, co najde na stole. A pak řekne, že za chvilku půjde Dallas a že musí honem domů, aby viděla toho záporňáka s tím divným jménem a taky Bobyho to je její oblíbenec. A taky, že musí slát peřiny. Ona babička je na peřiny hrozně vysazená. Moc to nechápu. Já si to ustelu ráno a jsem hotovej. Ale babička někdy stele i přes den. Hlavně teda, když je u nás. Nebo ještě někdy musí prát, což už vůbec nechápu. Doma normálně zapnem pračku a ona pere úplně sama. Ale babička tý svý musí asi nějak pomáhat. Ale taky to má jenom tehdy, když je u nás. No každopádně se teda zvedli, a jeli s dědou domů tím hrozně upraveným trabantem. A mamka mi vyhodila tank i želvy a šla se hádat s taťkou, že zelenýho mozka země mít nebude. Tak to asi kvůli těm želvám, nebo co? Dneska jsme si v přestávce s klukama povídali o tom, jaká byla mis a komu jsme fandili. Tak já jsem fandil sedmičce, ale většina v ostatních byla pro pětku, protože sedmička prejměla moc krátký vlasy takže to vůbec nebyla holka. Tak já jsem říkal, že to je fakt, ale že podle mě asi byla holka i tak, když je tam pustili. Ale Honza říkal, že holky musí mít dlouhý vlasy a že to byl možná jenom nějaký vomil, že tam prostě přišla, oni si nevšimli, že není holka a pak už to nestihli zastavit. Tak možný to je. Nebo si třeba sedmička před tou soutěží řekla, že už nechce být holka a že si ty vlasy ostříhá, jako to bylo v tom filmu. Lidi dělají různé divné věci. Třeba pan Grossman, to je náš domovní důvěrník, někdy na chodbě jodluje. A to já teda musím říct, že nechápu. Proč se mu říká důvěrník? Protože já mu vůbec nedůvěřuji. Nebo náš pan školník, co má takový sliský vlasy a mamka vždycky říká, že vypadá jako ligový fotbalista. Ten si zase dává rozkouřený cigarety za ucho, což si teda myslím, že je dost nebezpečný. Jednou mu chytne hlava a co potom? i když teda ty vlasy má fakt hrozný, tak možná se jich chce zbavit. A pak jsme se hádali, proč se tý druhý mis říká více mis, jestli je teda víc mis než ta první, nebo jak to je. A Saido tvrdil, že to není více, ale více. Ale on k nám tenhle rok přestoupil z nějaký jiný školy a moc si o sobě myslí a vždycky je takovej nobl. Pořád říká chili a má každý v oko jiný a tak. Tak jsme ho zbyli a byl pokoj ale on je hrozně vlezlej. Tak se v hodině přihlásil a ptal se paní učitelky, jak to teda je. A ona nám vynadala, že už jsme měli dávno spát a ne se čučet na televizi. Takže ať je to jak chce, vyhráli jsme. Mamka říkala, že má málo kamarádů a že s tím musíme něco udělat a že na sport jsem levej a ještě navíc hrozně tlustej, ale na klavír, že hraju dobře, takže to zkusíme s nějakým dalším kroužkem a že si tam třeba někoho najdu. Tak s přemýšleli, kam by mě tak dali. Chvilku mě přemlouvali, abych se vrátil do tancování. Ale to jsem nechtěl. Bylo to tam hrozně divný a strýc Budlibák říkal, že přece nejsem bukvice. Tak k tomu jsem moc nerozuměl, ale musel bych zase tancovat s Pavlínkou, co mi pořád šlapala na nohy. Tak jsme nakonec vymysleli, že teda zkusím dramaťák. Tačka říkal, že tam chodí hrozně voprsklí děcka, což já právě nejsem, takže to vodních třeba chytím. S těma voprsklýma děckama měl pravdu. Jsou tam samý divný holky. Ale tak se mnou se holky jinak vůbec nebaví a bijou mě, teda kromě sestřenic. Ale tak ty nemůžou, takže to se nepočítá. Tak jsem si říkal, že to bude dobrý. A je fakt, že si mě tam váží. I když teda hlavně proto, že kluci jsme tam jenom dva takže jim nic jiného nezbývá. Protože ten druhý je vohodně starší a hubenější, takže na mladší a tlustý role mají jenom mě. No každopádně teda zkoušíme a zkoušíme. A za chvilku budeme mít představení. Tak jsem zvědavej. Hrajou tam nějakýho si rádce nebo co. Nemá chudák moc textu a vůbec je takovej celý nad hrobem. Jsem teda sice mladší než ten druhý kluk, ale náš režisér Adam říkal, že ta druhá postava je milovník a že to hrát nemůžu protože by tomu nikdo nevěřil. A že jsem na holky ještě malej, a že si myslí, že jsem takovej ňouma, že dostanu pusu nejdřív tak ve dvaceti. No jako mně je to docela fuk. Když mě nechce Martinka Jiřičková ze třídy, tak klidně umřu sám. Ale on ten Adam si možná jenom na mě vylívá zlost, že holky nechtějí jeho. Ale tak to je jasný. Vypadá, jak kdyby se 50 let nemil. A navíc je rozvedený. Ale paní Adamová vede taneční oddělení. Takže se každý den potkají na chodbě a pohádají se. Takže i kdyby ho nějaká chtěla, tak paní Adamová by mu ji odehnala. Zas je tady jaro, což mě dost štve, protože to znamená, že furt budem někam jezdit na kole, což mě hrozně nebaví. Taťka si stěžuje, že už jsem na něj moc těžkej, takže mě nechce tlačit do kopce. No a mně se zase nechce šlapat, to je jasný, já rád jezdím z kopce, ale do kopce to je otrava. Zima teda samozřejmě není o moc lepší. To zas musíme jezdit na běžkách. Ale ty mám radši, protože mi občas zamrzne vázání a nemůžu do něho nasunout boty. Takže se musíme vrátit dřív. A dost často třeba taky roztaje sníh, nebo vůbec nenapadne. Nebo špatně namažem a mamka s taťkou se hrozně dlouho hádají, jestli za to může taťka, nebo ta paní, co špatně hlásila počasí, nebo za to nemůže vůbec nikdo. No a já spokojeně sedím. Teda nejsem zase úplně moc spokojený, protože nemám rád, když se mamka s tačkou hádají. Ale když mě nutí chodit na běžky, tak dobře jim tak. No prostě u běžek je velká pravděpodobnost, že se z toho nějak dostanu, ale kolo se dá leda někde píchnout. A to mě vždycky rodiče hlídají, kudy jedu. Mamka jede přede mnou a tačka za mnou. Tak to nejde. Člověk může jedině schválně spadnout. To já občas dělám. Ale to zas dost bolí, takže si až tak nepomůžu. Nebo se to dá různě zdržovat. Zaseknout se ve sklepě, stěžovat si, že mám málo nafouklý kola a tak. Ale to se vždycky hrozně rychle vyřeší. Včera dávali v televizi dokument o týrání dětí, že ty děti museli dělat různé věci, které vůbec dělat nechtěli a že tím hrozně trpěli. A já jsem si hnedka říkal, že to mám přesně doma a že by se na kolo vůbec nemělo chodit. Nebo by mamka s taťkou mohli chodit beze mě, jenom se ségrou. Aspoň bych byl sám doma, protože to já mám hrozně rád. To je totiž hrozně fajn, člověk to má celý pro sebe a připadá si jak velký pán. Tak to by určitě byli všichni spokojení. Jenže to prostě u našich neprojde. Oni jak už jsou dlouho spolu, tak asi zapomněli, jaký je to skvělý, když je člověk sám doma. dneska jsme s Honzou zjistili, že kousek od školy otevřeli novou cukrárnu. Tak jsme vzali kapesný a hned jsme ji šli vyzkoušet. Měli tam různé zákusky a takový ty normální věci. Ale mě zákusky moc nechutnají. Jedině větrníky. A ty jim zrovna došly. Tak to bylo dost na nic. Ale ten pán nám doporučil takový gumový hady. A ti byli fakt skvělí. Řeknám, nám, že to s nima nemáme přehánit. Že když sníme moc sladkýho, tak se nám skazí všechny zuby. Tak já jsem mu řekl, že je teda divný cukrář a že by nám takový věci říkat neměl, protože riskuje, že už nikdy nepřijdem, ale že se nemusí bát, protože zítra přijdem znovu, protože ti jeho hadi jsou fakt žužo a že to s těma zubama je úplná blbost, protože každý ví, že tyhle zuby jsou jenom dočasný a že se nic nestane, když se nám všechny skazí, protože dostaneme minimálně ještě jedny. A že mám sestřenici, co jí namáčeli dudlík do medu. Až se jí skazily všechny zuby. Ale že je v pohodě. A že má takový zvláštní barevný rovnátka. A ještě jí teta jednou opařila vodou. No ta sestřenice, to chudák má těžký. Ale pořád je tady. A zuby má všechny. Teda umělý, ale jako kompletní. Ta voda. To teda bylo blbý. To už jí asi zůstane. Ale zuby má. A dokonce se s nima v noci nemusí otravovat protože si je může vyndat. Tak pana cukráře to dost vzalo. Možná tyhle věci ani nevěděl. Každopádně už nám do toho nekecal a další dva hady nám dal se slevou. Zase byly velikonoce a zase to bylo trapný, jako každý rok. Nejdřív člověk musí nařezat nějaký proutí a uplést z něho pomlásku. To mi stačkou, vždycky jedem někam do lesa a tam to nařežem. A pak se to musí uplést. Taťka umí i z osmi, ale mně se nikdy nechce ani ze tří. No ale tentokrát jsem vyzrál aspoň na tohle. A řekl jsem, že si nepamatuju, jak se to dělá. Tak taťka plet a plet. A mně to pořád nebylo jasný, až to bylo hotový. Ale to je jenom ta první část. Ta je sice otravná, ale to trapný přijde až potom. Člověk jezdí po městě za příbuznýma a tak. A vyplácít jejich holky a říká u toho nějakou debilní básničku. A ono je to celý nějaký pokažený, protože starý ženský vždycky přijdou sami a vůbec neutíkají. A ty mladý zase dělají hrozný caviky a pak to hrozně dlouho trvá a je to o to trapnější. Dělají, jako kdyby mě to nějak hrozně bavilo. Přitom já u toho taky trpím, že jo? Protože je to prostě pod mou úroveň. No a když je to hotový, tak člověk dostane trochu čokolády, co mu doma stejně zabaví mamka, aby se nepřežral. A pak ještě nějaký obarvený vajíčka, který když se voloupou, tak jsou takový divně barevný, že už na ně člověk ani nemá chuť. Ale tak to je vlastně ta jediná výhoda Velikonoc, že já jinak vajíčka nesmím kvůli cholesterolu. Ale po Velikonocích je musíme jíst všichni, protože jich máme hrozně moc. A protože jsem obětavej a hodně toho s ním, tak překonám i ty divné barvy. Přemýšlel jsem nad dinosaurama, poněvadž mám o nich doma velkou knížku a byli jsme teď kdesi na jakýsi výstavě, kde byli taky, ale úplně jinak barevní. Tak jsem se ptal toho pána, co tam na to dohlížel, jak je možný, že jsou jinak barevní. A on na to, že v té mý knížce je to asi špatně. Ale já na to, no jo, ale jak vy můžete vědět, že byli barevní zrovna takhle? A on na to, No to se pozná z těch kostí, co se najdou. To je jako pucle. A když se to dobře složí, tak je potom všechno jasný. No a mně se to pořád nějak nezdálo. Tak jsem se ho zeptal, jestli kdyby se našla třeba lidská kost, tak jestli oni by z ní poznali třeba barvu vlasů. A on na to, no to ne, to nejde. A já říkám, tak to je ale divný, když přesně víte, jak měl dinosaurus puntíky, ale barvu vlasů nevíte. A on mi potom řekl, že se moc ptám a že ho zdržuju a ať jdu dál. No tak výstava byla pěkná, ale tohle mi teda nejde do hlavy. Tak mě naši šoupli k borovnický babičce s dědou. Sice se to před nima snažili narafičit tak, že jsem tam jako hrozně chtěl, což jsem teda chtěl, ale stejně mě to naštvalo, protože vždycky musím hrozně přemlouvat, abych tam mohl, a to, že tam hrozně chci, to je jim úplně jedno. Ale teď, že si potřebují udělat chvilku pro sebe nebo co, tak jsem musel, i kdybych nechtěl. Což já jsem hrozně chtěl. Ale prostě to nebylo fér. No každopádně, tam byl Patriček. To je nějaký můj příbuzný, který je vlastně můj strejda nebo tak něco. Ale je o kousek mladší a vhodně blbější. Dokonce bych řekl, že je ze všech příbuzných úplně nejblbější a to je u nás co říct. Ono je to možná tím jménem. Tačka říkal, že to je jak z nějakého lacinýho pornofilmu. Tak možná z toho ten kluk ještě vyroste, ale moc to nevypadá. Nejdřív jsme se nudili, co taky s ním, že jo. Šachy hrát neumí a naučit se je nechce. Máme vlastně společný jenom to, že je tlustej jako já. Ale pak přišel můj borovnický kamarád Vojta s bráchou s kůžou. Jestli se nechce mít podívat na jejich stromový domek, co jim postavil jejich děda. Tak jsme šli. A já jsem si říkal, jestli se na nás lidi z dívají, že to musí být vtipný. Protože Vojta je taky tlustej, ale z kůža je hubenej. Takže jsme byli trochu jako tři mušketíři. Jenom jsme teda neměli takový ty jejich hábity a Patriček je na mušketíra moc natvrdlej. Jenže když má člověk jednou nějaký příbuzný, tak už se jich nikdy nezbaví. To už tak je. No, každopádně, stromový domek na nás moc velký dojem neudělal. Bylo to pár prken na stromě, odkud na nás z kůže zamával, protože nikdo jiný tam nevyles. Tak jsme si dělali srandu z Vojty, že má stromový domek, ale nikdy tam nebyl. A Vojta se naštval a šel domů. Tak jsme šli taky domů a poprosili jsme dědu, jestli by nám taky nepostavil stromový domek, nejlíp se schodama, aby jsme tam zvládli vylézt. Jenže děda začal rozkládat rukama a hulákal, že ten děda od se skůžou je úplně blbej a že se těm klukům určitě brzo něco stane a že na tom vonce se teda podílet nebude. Ale nám bylo jasný, že se mu prostě jenom nechce. Von děda je jinak fajn. Já myslím, že kdybych měl nějakýho lepšího parťáka, takže by jsme ho přemluvili. Ale Patriček je fakt na dvě věci. Voní ti kluci z vesnice jsou takový no prostě z vesnice, ale dědu si zapřáhnout umí. To zas jo. Tak jsem se dneska dozvěděl, že umřela prababička Gelerová. Přejela ji šalina. Tak mi to bylo líto, ale jako jenom tak středně. Prababička teda byla fajn, o tom žádná, ale viděl jsem ji jenom párkrát, tak z toho zase nějak hrozně moc smutnej být nemůžu, že jo? Ale byla teda lepší než ta druhá. To se musí nechat. Mamka říká, že bych takový věci říkat neměl. Ale děda s babičkou, co dělají buchty a dívají se na aktu X, jsou taky lepší než ten druhý děda s babičkou, co se u nich nesmí skákat na posteli a co se vždycky dívají jenom na Dallas, který mě nebaví, protože tam nejsou mimozemštění. No ale ta prababička Gellerová, ta byla skoro tak dobrá, jako borovnická babička s dědou, i když se mi moc často neviděl a neměla ani televizi, takže se nedívala vůbec na nic. Ale jinak byla moc fajn. Měla doma takový dřevěný kostky, co se z nich dalo stavět všechno možný. A taky nikdy nenadávala, protože jsme si u ní vždycky hráli pod stolem, kam neviděla, protože se nemohla vohnout. A navíc mi jednou do nemocnice přišla číst pohádky, když jsem v zimě spad do přehrady a ležel se zápalem plic, ale ne takový ty obyčejný a nudný ale takový ty jesenický, co jsou sprostý a pořád tam někoho vraždí sekirou. No prostě fakt dobrá prababička. Tak teď jsem teda smutnej o trochu víc. s dramaťákem první představení. Byla to premiéra a zároveň derniéra. Adam říkal, že to je proto, že by si toho lidi jinak nevážili a že ty nejlepší věci se vždycky hrajou jenom jednou. Ale starší děcka říkali, že na to přijdou jenom rodiče a nikoho jiného to nezajímá. Takže víc představení ani dělat nemůžem. No, mně to jednou stačilo. Přišla mamka s taťkou, ti museli, a taky strýc budlibák, toho to zajímalo. A ségra se vymluvila, že nemůže a že má zbor a kde si cosi. No ona je na ten svůj zbor hrozně pyšná, protože s ním jednou byla v Americe a protože si myslí, že je to kdo ví co. Přitom tam může zpívat každý, že jo? Stačí jenom otvírat pusu. Vony některý ty jejich zboristky vypadají jak kapři na suchu. Každopádně rodiče se teda hrozně snažili. To se musí nechat. Ani mi neřekli, že jsem byl ze všech nejtlustší. I když mamka říkala, že jsem hrozný dřevo, a že mi ani to hraní moc nejde a že při tom jediným tanečním čísle, co jsem tam měl a co mě schovali za baletky, málem vomdlela. Ale tak takový věci mi říkají vždycky. A taky mě skoro pochválili. Oni teda nikdy nechválí, protože to se u nás v rodině nedělá. Oni to vyčetli z nějakých knížek, že ty děti jsou potom úplně na nic, když se pořád chválí. Tak raději nikdy nechválí, aby to jako nepřehnali. Ale mamka se přemohla a říkala, že jsem určitě spokojený, tak to sice moc pochvala není, ale víc toho z ní asi nedostanu. To strýc budlibák byl nadšený. nepřišel teda úplně střízlivej, takže to možná bylo tím, ale stejně to hrozně chválil a říkal, že mi děsně záviděl, jak tam kolem mě vířily ty tanečnice. Tak to je fajn scéna, to se musí nechat. Strýc budlibák se vyzná. Jenom si potom stěžoval, že to mělo děsně debilní text tak jsem mu říkal, že to psal náš režisér Adam. A on říkal, že to bude tím, že zrežírovaný to bylo moc dobře, ale aby teda už hlavně nic nepsal, protože to byl fakt horor. Že některé věci byly až taková síla, že si je dokonce i zapamatoval. Třeba rozmanitých chutí stáda. A že taky bylo dost trapný, že dal hlavní roli svý dceři, že byla jako cvičená vopička a že kdyby ji viděl čapek, tak by nevymýšlel slovo robot, to úplně nevím, jestli jsem to pochopil. Ale každopádně ji taky nemám rád. Protože si o sobě moc myslí a všichni se rozplývají, jaká je rostomilá a šikovná a přitom je jí patnáct. Jenom je zakrslá, takže vypadá vodost dost mladší. Tak jsem to strýci Budlibákovi řekl. A on říkal, abych zase nebyl takovej hr, že tak strašná zase nebyla a že kdyby to ved můj tačka, tak bych hrál hlavní roli já. Ale já si myslím, že ne protože kdyby se taťka na chodbě potkával s paní Adamovou a kdyby na něj řvala tak, jak žve na Adama, tak by tu hlavní roli stejně hrála ta jejich vopice. Když se mě paní učitelka při rozdávání vysvědčení ptala, co budu dělat v prázdninách, tak jsem jí řekl, že budu hrát týden na hradě na čembalo. Ale děcka ve třídě vůbec nevěděli, co to je. Tak se mi musel vysvětlit, že je to vlastně takovej starý klavír, do kterého se musí víc mlátit. Aspoň takhle mi to říkali. Ale pak jsem zjistil, že to má ještě navíc v obráceně barevný klapky, což byl voprus. Hrála tam spousta děcek z naší hudebky. Ti starší dostali zaplaceno, ti mladší z toho mají dobrý pocit. Aspoň to takhle říkal pan ředitel. No a první den to bylo fajn, druhý už to bylo docela nudný a celý týden byl teda peklo. Ale aspoň jsme se chodili koupat a dostal jsem od rodičů časopis s Asterixem a Obelixem, který jsem měl schovaný v tom čembalu. A když zrovna nešla prohlídka, tak jsem si ho mohl číst. Akorát teda noci byly dost zlý, byl jsem tam jediný kluk, tak jsem spal s panem ředitelem. A on hrál vždycky s holkama do noci karty a já nemohl usnout. A začalo se mi vždycky chtít na záchod. Ale doma mamka vždycky nadává, když v noci chodím na záchod. Tak já se bojím chodit, ale když už se mi chce, tak co s tím? Tak jsem šel a pan ředitel taky nadával, zrovna jako mamka. Ale ta se potom vždycky ptá, jestli mi není špatně nebo něco. Ale pan ředitel mi jenom vynadal a vocec si vodholek a všichni se červenali. Ptal jsem se mamky, co znamená pták na desátou, že tomu nerozumím. A ona říkala, že to jsem já ale dál mi to nevysvětlila. Tak jsem se zeptal na přetrhnutí jak hada a už je ruka v rukávě. Ale mamka tomu buď nerozumí, nebo je to zase nějaká ta dospělácká věc. Tak jsem si řekl, že to nechám chvilku plavat. Mamka nemá ráda, když se jí pořád na něco ptám. Ale příště se určitě musím zeptat na zagroše kudlu, kdo to byl a tak. Protože mi to děsně vrtá hlavou. A taky na takový ty divné věci, co začínají na ne. Ale bez toho ne, to jsou blbosti. Třeba nebohý, nešvar a tak. A taky na kaktus. Musím se určitě zeptat na kaktus, protože cirkus je cirkus bez cirku. A fíkus je fíkus bez fíku. Ale kaktus není kaktus bez kaktu. A to je prostě divný. Rodiče mě zase strapnili před celým táborem. Mamka mi každý rok při odjezdu dává velkou pusu a všichni to vidí což je opravdu hrozně trapný. Tak já se mi prosil, aby zastavili za rohem, aby to nikdo neviděl. Ale oni to prokoukli a jeli se mnou až k autobusu. Tak já jsem se tomu snažil nějak vyhnout a mamka se urazila a řekla, že když jí teda za to pusu nestojím, takže teda nic. Tak já jsem měl radost, ale stejně se mi potom dostal. V autobuse jsem seděl s Frantou, co mají jeho rodiče cukrárnu. Tak to asi budem kamarádi. Pak jsme museli psát domů, že jsme dobře dojeli, ale já jsem byl na mamku pořád naštvaný, že mi dává takhle především a pusu. Tak jsem napsal jenom dojeli jsme a podepsal jsem se, aby věděla, že jí píšu já, ale že jsem pořád naštvaný. No a pak jsme s Frantou měli noční hlídku. Normálně to bývá až druhou noc, ale my jsme se v autobusu přežrali Frantovýma bombónama. Teda takhle to tvrdili vedoucí, ale nebyla to pravda, protože já jsem třeba ještě moh a Franta určitě taky. dítě z cukrářský rodiny, tak něco vydrží. No a za trest jsme museli nespravedlivě hlídat hned první noc. Teda ne celou, jenom dvě hodiny. Ale ono se to člověku zdá strašně dlouho, protože v noci se nic neděje. Tak je to nuda. Tak jsme to tam pořád obcházeli sem a tam a nechodili jsme ke kuchyni, protože tam teče potok, který je v noci hrozně strašidelný. A pořád se nám zdálo, že někde kolem nás chodí nějaký pes. Tak jsme si potom řekli, že radši vzbudíme mou ségru, co jezdí jako vedoucí. No a to byl teda trochu problém, protože děcka bydlí po dvou ve stanech, ale vedoucí spí všichni v takovým obrovským hangáru, kde v noci není nic vidět. Tak jsme se snažili najít ségru, ale zakopli jsme o nějaký vedoucí, co byli potom dost naštvaní. A na jednoho jsme posvítili baterkou, ale vomilem, protože vypadal jako ségra. No a když jsme ji nakonec našli, tak se mi vzbudil a řekl jsem jí, že máme v táboře vlka a že se bojíme jít ven, aby nás nesežral. A ségra říkala, že jsem debil a že je ráda, že nejsem u ní ve vodílu, protože to by ji určitě zabilo. A že snad stačí, že mě chodí kontrolovat přes den a že se jí kvůli mě všichni smějou, ale nemusím ji ještě budit v noci. No prostě byla dost naštvaná. Tak jsme ji nechali spát a šli jsme ven, kde nás ale teda nic nesežralo. A když jsme vzbudili tu další hlídku, tak jsme si šli lehnout. Ale ještě předtím jsme se domluvili, že spolu budeme po táboře hrát korespondenční šachy. Já jsem čet, že nějací dva páni hráli partii asi 60 let a pak dostal jeden z nich šachmat a umřel. A že ten druhý z toho byl trochu smutnej a trochu veselej. Jakože už si s ním nezahraje, ale zase vyhrál, že jo? No a kdo vyhraje? tak dostane od Frantových rodičů nějaký věci vodních z cukrárny. Trochu se bojím, jestli se to nezasekne tam. On říká, že mu mamka taky furt cpe nějaký saláty a tak. Přesně jako u nás. A že mu teda sice dala na tábor bombóny, ale jenom pár. A že to se jinak nikdy nestává. Tak uvidíme. Je to teda děsný, ale musel jsem v prázdninách ještě na jeden tábor, takovej sportovní, co máme od školy. Sice jsem přemlouval rodiče, že už jsem na jednom táboře byl se ségrou a že to stačí. A co budu dělat na sportovním táboře, že už trpím ve sportovní třídě, tak se s tím nemusím otravovat i v prázdninách. Ale mamka říkala, že nemůžu celý prázdniny sedět doma a že když mě pošle k jedný z babiček, tak akorát nakinu. A že na sportovním táboře třeba zhubnu. A že tam navíc jede Šárka Kašpárková, co se zná s naším trenérem. A to, že je nějaká hrozně dobrá sportovkyně. Tak ať nekecám. No hrozně dobrá sice třeba je, ale ve sportu. Tak to moc není, že jo? No a ta holka tam fakt byla. A dokonce se mě jednou ptala, proč jsem začal chodit do téhle třídy a jestli třeba hážu voštěpem nebo tak. To ona si asi myslela kvůli tomu, že jsem tlustej. Taky říkám, že tam chodím proto, že mě rodiče nutí a že rozhodně nikdy žádný sport dělat nechci. A ona na to, že mě to třeba ještě chytne. No prostě tomu nerozumí. Však taky ještě nikdy nevyhrála zlato. Tak těžko může někomu radit, že jo? Pan trenér sice říkal, že ho určitě jednou mít bude. No ale tak to se tak říká. A navíc dělá trojskok. Někdo skáče rovnou a jde mu to, a ona si musí poskočit třikrát. No a jinak byl ten tábor fakt strašný. Furt jsme někam chodili nebo někde běhali a já jsem byl ve všem poslední. Akorát jednou, když za náma běžel nějaký pes, tak to jsem skončil někde v půlce. Pan trenér říkal, že kdyby věděl, že jsem takovej srap, takže ze mě sportovce udělal už dávno. Ale naštěstí na to přes noc zase zapomněl. Takže ze mě sportovec nebude. Jo, a ještě jsem jednomu klukovi ze třídy zlomil nos. Teda asi ho zlomenej neměl, to by vyváděl jinak. Ale prostě se to tak stalo. On mi nechtěl dát moje ponožky na spaní. A mamka mi pořád dokola opakovala, že hlavně nesmí mít spát bez ponožek na spaní, jinak že budu nachlazený. A mně už se chtělo jít spát a on mi je sebral a furt mě nechtěl dát, tak se mu dal do zubů. Teda chtěl se mu dát do zubů a dal se mu do nosu až mu začala téct krev. To on mi určitě udělal na schvál. Tak nejdřív to na mě chtěl říct, ale Honza mě bránil, že za to nemůžu a že se nikdy neperu a že hodný děti to mají horší, protože když on dá někomu do zubu, tak to už nikoho nepřekvapí. Ale já, že bych z toho měl hrozný průšvih. Tak jsme ho přemluvili, aby řekl, že se mu to občas stává a že já s tím nemám nic společného. On ani ten nos neměl nějak nakřivo nebo tak, takže to nikdo nepoznal. Ani náš pan trenér. Jenom teda tomu klukovi museli vyměnit povlečení, protože bylo od krve. Tak to všechno dopadlo dobře. Akorát mě potom bolela ta ruka. Když jsem se vrátil ze sportovního tábora, tak byly rodiče zrovna pryč. Tak to domluvili s tetou a sestricem od sestřenic, že mě jako pohlídají voní tak jsem byl trochu zklamaný, protože se strýcem Budlibákem je větší zábava než s tetou a sestrícem od sestřenic. A oni ještě navíc ani sestřenice neměli, protože ty byly zase na jiném táboře. I když oni to nemají zařízený jako já. Já sice na tábor jezdit nechci, ale má to i nějaký výhody. Mamka mi tam posílá balíky se sladkostma, co se o ně mám rozdělit. Ale já se o ně většinou nerozdělím. Mám je schovaný ve stanu pod takovýma těma prknama, co se na nich spí. On totiž nikdo neví, že mi chodí sladkosti. Tak já se nedělím, protože bych pak měl málo. Maximálně o takový ty karamelový kolečka, který nám jedny Vánoce hrozně chutnali. Tak je pak mamka dělala furt dokola a teď už jsem jich tak přejedenej, že je raději někomu dám, abych je nemusel sníst sám. A to už je teda co říct. No a sestřenicím nikdo balíky neposílá, tak jsou naštvaný, a tomu já se teda nedivím, protože balíky se sladkostma a dort na konci jsou na celém táboře samozřejmě to nejlepší. Teta se si mě vyzvedli u autobusu a já se bál, že mi teta bude chtít dávat pusu a že mě strapní před celým táborem. Je to přece jenom mamčina ségra a mamka mě strapní vždycky. Ale teta říkala, že hrozně smrdím a pusu mi nedávala. Tak to dopadlo dobře. No a pak mě odvezli k ním domů a než jsem se vykoupal, tak byli oba dva úplně vopilí. Sice tvrdili, že nejsou, ale já to poznám. Mám přece strýce budlibáka, které je vopilej skoro pořád, takže vím, jak to vypadá. Měl jsem z tábora velkou třísku, tak jsem jim to řekl, jestli by jako nešla vytáhnout. Strýc na to chtěl vzít pletací jehlice a pořád s nima šermoval. Tak jsem se bál, protože u něj člověk nikdy neví, jestli to myslí vážně, nebo jestli si dělá srandu. Ale pak teta vytáhla jakousi hroznou věc, který říkala černá mast a tímto celý natřela. A za půl hodiny byla ta tříska venku. No bylo to jak z nějaký z těch kouzel, co je v televizi vždycky dělá Copperfield. Ten z toho vždycky hrozně nadělá a nikdo z toho nic nemá. Měl by si vzít příklad z tety. Ta má na rozdíl od něj užitečný kouzla. No a strýc pak vzal jednu tu jehlici a otevřel s ní další láhev vína a polil jim celý obývák, což se teď moc nedíbilo. Tak jsem šel radši spát, protože bylo jasný, že se začnou hádat o tom víně. To já znám. Byl jsem u borovnický babičky a přijel tam strýc Petr, co pořád bydlí s nějakou paní, ale pořád s nějakou jinou. Taďka říkal, že strýc těm paním nechce kupovat prstínky a že oni se potom vždycky naštvou. A pak se tak divně smál a mamka mu říkala, aby takový věci neříkal. Strýc sněd u babičky čtyři řízky a pak se se mnou mečoval na schodech. Já jsem měl na hlavě košík, to byla jako moje helma, ale nic jsem neviděl. Tak jsem trefil jenom toho strašidelného vycpaného ptáka, co tam mají. A strýc teda vyhrál. No a pak jsme se dívali na televizi. Já se chtěl dívat na kačery z Kačerova. Ale on říkal, že dálkový ovládání je kouzelná lampa a že já jsem džin a že mu musím něco splnit, abych tu lampu dostal. Tak jsem mu nosil buchty a pití, ale on mi to ovládání nechtěl dát. Tak jsem se naštval a šel jsem ven, ale nebavilo mě to tam, protože venku mě to nikdy nebaví. Tak jsem šel zase dovnitř. Strýc mezi tím z řízků usnul, tak jsem mu vzal kouzelnou lampu. Ale kačeři už byli pryč a byl tam jenom medvídek pů, který mě ale nebaví, protože pořád jenom žere med a má úchylný kamarády. Horší už je jenom malá mořská víla. Ta se teda fakt vůbec nepovedla. Jenom ty díly, kdy ty nejí tačka po někom střílí stroj zubce. To mě baví. Ale jinak je to nuda. Pořád někde loví toho kraba a to je celý. Ono taky, co se dá dělat pod vodou, že jo? Druhá třída bude asi pěkný voprus. Všechny nás popřesazovali a teď sedím s Aničkou Kuličkou, co mě pořád bije. To jméno se mi vymyslel já, ale ona si začala, protože mi říkala skolku v dolku. Tak já se mi začal říkat Anička Kulička, protože vypadá jako koule a když si sedne, tak se nemůže zasunout, protože se jí to břicho nevejde pod lavici. Je na tom ještě hůř než já a taky se to pěkně rýmuje. A navíc se příjmení jmenuje Kulíková. Takže to do sebe všechno pěkně zapadá. No ale ona si to nějak moc vzala. Možná to taky bude tím, že skolek v dolek všechny za dva dny přestal bavit. to Anička Kulička už se drží celý týden. Tak si na mě pořád vylívá zlost a dělá mi různý naschvály. Hází po mně židličky a bere mi svačinu a nutí mě, abych ji dával opisovat domácí úkoly. Což mi vadí, protože to je nefér. Ale zase je fakt, že mě s nima doma pomáhá ségra. Takže vlastně úplně z mé hlavy taky nejsou. Ale ségra mě občas podvede a někde mi poradí špatně, aby se na ní mamka naštvala a aby se z toho příště vyvlíkla. A to já, Aničce Kuličce, udělat nemůžu. dneska zase dělali ležení. To znamená, že naši rozeberou sedačku a můžeme na ní sedět tak, jak jindy nesmíme. Normálně mamka taťkovi pořád nadává, že ji rozsedne a jestli si neumí sednout pořádně a že je to sedačka a že se na ní neleží. Ale když děláme ležení, tak mu to odpustí. A někdy taky debužírujem. Mamka nakrájí nějaký salámy a síry a chleba na malý kostičky a můžem si brát. Tačka teda většinou dostane vynadaný, že si bere moc a že na ostatní nezbyde a aby nebyl nenažraný. A dost často to potom ještě schytá za to, že je na té sedačce hrozně rozvalený a že ta sedačka není na ležení. I když zrovna děláme ležení, tak na tačku se to asi nevztahuje. A pak to někdy dojde až k ty jeho hrozný matce a k tomu, že ho hrozně blbě vychovala a mamka to teď musí všechno spravovat. Ale k tačkově matce to dojde dost často. Ona je takový hromosvod. Prostě jak to doma zabouří, tak to dost často uhodí do ní. To si člověk nevybere. Já si myslím, že úplně špatná není. Aspoň teda dělá dobrý kukuřičný placky. Takový suchý a hrozně dobrý. Trochu jako bramboráky, ale lepší. A taky má na kazetě křemílka s vochomůrkou. A to borovnická babička nemá. Tak jsem byl zase v nemocnici. Teďka to bylo splísní na noze. My jsme to doma mazali jakýmsi sajrajtem a nic. Tak jsem musel do nemocnice. Ale tam to teda bylo peklo. Každou druhou noc mě budili na odběry krve. To bylo hrozný. Mě to nikdy neteče. Zvlášť, když jsem rozespalej. No a taky se bojím, protože to bolí. A oni se tam s tím navíc moc nemažou. Ty sestry v nemocnici jsou takový zlý a strašidelný. A vůbec nejsou jako ta hodná sestřička od naší paní doktorky. Tačka říkal, že to je tím, že tam mají moc dětí a že to nestíhají. Ale já si spíš myslím, že prostě ty zlý sestřičky dávají do nemocnic a ty hodný dávají k doktorkám a doktorům, protože tam člověk chodí daleko častěji. Takže to takhle dává smysl. A navíc z ordinace může člověk utéct. Takže tam prostě musí být hodná sestřička. Kdežto z nemocnice člověk neuteče. Takže tam může být klidně i ta zlá. Tady já chodím hodně často i do nemocnice, takže mně je to jedno, ale v ostatním ne, takže ti by byli naštvaní. Měli jsme tam dokonce i školu, takovou divnou teda, ale museli jsme dělat úkoly a tak. A jednou jsme se za odměnu mohli dívat na King Konga. A já jsem měl pořád roztrhaný pyžamo, což ale teda nebyla jejich chyba. To bylo tím, že jsme se hrozně nudili, tak jsme se na pokoji furt prali protože jsme neměli co dělat. Tak já se nikdy neperu, ale když tam fakt nebylo do čeho píchnout a tu nohu mi pořád něčím patlali, ale nakonec řekli, že to nemá cenu a že jim tam zabírá místo a že mě pošlou domů. Tak si pro mě mamka přišla a šli jsme. Taťka má nějakýho kolegu v práci, co se jmenuje pan Pištělák a co prý pořád někam jezdí na nějaký výpravy. Je to jak v tom filmu S tebou mě baví svět. Akorát tam jezdí i ty manželky. Takže tam není tolik ubrčených dětí a nikdo tam nikoho nepodvádí. To jsem teda v tom filmu moc nepochopil. Ty scény v restauraci a podobně, to si mohli odpustit. Ale tačka to mamce zdůrazňoval, že tenhle zájezd je ve vší počestnosti. Tak mamka řekla, že pojedem. Co by jsme nejeli, že jo? Bylo to kde si v Itálii, v horách, co jim říkají Dolomity. Já jsem si myslel, že je někdo skoro zlomil a pak je chtěl už jenom dolomit. Tak proto. Ale prej to znamená, co si italsky. Ale co, to nevěděl ani pan Pištělák, a tento měl jinak všechno moc dobře nastudovaný a všechno znal, a mamka ho ráda poslouchala. A když to tačka viděl, zjistil, že si pan Pištělák většinu z toho určitě vymýšlí, i když ho první dva večery obdivoval taky, teda než si toho všimnul. Pan Pištělák měl sebou paní Pištělákovou a taky tři děti, ale ty byly přerostlí a skoro dospělí, takže s nima nebyla žádná zábava. A pak tam ještě byla sluníčko Iva, co se na mě pořád usmívala. Teda ona se usmívala na všechny, i na toho jejího zamračeného pana Iváka a jejich dvě holky, co toho v hlavě moc neměli. Ale mamka říkala, že na rozdíl ode mě něco vydrží a nejsou pořád nachcípaný a že ta starší skáče votyči. No to bych zvládl taky. Tam je to stejně jenom tou tyčí, že jo. Člověk to pořádně vohne a už letí. Na tom nic není. A ta mladší zase plave. No to dělám taky. Jenže ona se prají nikdy nedrží u boku bazénu a nepovídá si tam jako já. No to prostě neví, co je v životě fajn. Za to já nemůžu. Celá výprava byla moc dobrá. Akorát jsem si na jedné feratě rozříz koleno. A pan Pištělák mi dal facku, abych jako nevomdlel což já bych teda asi vomdlel, ale stejně mě naštval, protože když se to den předtím stalo tačkovi, tak mu místo facky dal napít z placatky. Svět je prostě nespravedlivý. Ptal jsem se tačky, proč ženský nosí vložky, poněvadž je na to v televizi furt nějaká reklama a mě to vrtá hlavou. A on říkal, že to nosí holky, když jdou sportovat, že třeba hrajou tenis, a když se jim chce čůrat, tak se vyčůrají do té vložky, aby se nezdržovali a nemuseli běhat na záchod. Tak mně to teda přišlo trochu nechutný. A taky jsem si říkal, jestli bych to jako poznal. Protože když čůrám já, tak nemůžu nikde běhat a musím se na to soustředit. Tak jestli to holky s těma vložkama zvládají líp. Ale každopádně se tím teda vyřešila ta záhada, jak vony ty tenistky v televizi vždycky vydrží celý ten hrozně dlouhý zápas bez toho, že by se museli jít vyčůrat. Přišlo mi to celý hodně chytrý. Tak jsem se Taťky ptal, proč je teda nenosíme taky. A on říkal, že to nosí jenom holky, protože kluci jsou tvrdí a vydrží to. Ale mně se to teda moc nezdálo, protože vždycky, když někam jedem autem, tak musíme kvůli Taťkovi furt někde zastavovat. Tak si myslím, že by se mu taky hodili. Možná mu je koupím na Vánoce. 1995 Dneska jsme po přestávce vymysleli skvělou věc třídní zápasy sumu, ale jenom pro kluky, protože většině holek se do toho nechtělo a aničky kuličky se všichni báli, protože je tlustší než já a fakt zlá tak člověk neví, co by mu vyvedla. Teda já jo, protože mám tu smůlu, že vedle ní sedím, ale tak já jsem prostě stíhaný vosudem. No, to už tak je. Každopádně jsme teda rychle oddělali lavice a udělali jsme uprostřed třídy kruh z mykin. Seidl tu svou nechtěl dát. Říkal, že když přijde domů se špinavou mykinou, tak ho jeho mamka zabije. Ale řek dvakrát čili, takže ji musel odevzdat. Jako první šli Kamenský s Honzou. Honza se většinou pere za mě, když je po ruce. A taky se s Kamenským nemají rádi, protože my se s Kamenským nemáme rádi. Tak abych měl radost, Jenže se to nějak zvrtlo a Kamenský musel pomoct jeden z těch jeho noh sledů, jak by řekl Mirek Dušín. A to bylo rozhodně proti pravidlům. Tak já jsem chtěl jít Honzovi taky pomoct. Jenže oni na něj byli dva. Tak jsem radši nešel, abych nedostal. Ale zase jsem mu hodně fandil. No a jemu to teda moc nešlo a vypadalo to s ním bledě. Až se dostali k takovým těm skleněným skříním, co máme ve třídě. A Honza do Kamenského strčil tak šikovně, až ten plantážník jednu vysklil hlavou. Chvilku to vypadalo, že je bez ucha, ale až takový štěstí jsme neměli. Nějaká cizí paní učitelka ho čapla a někam s ním běžela, asi do nemocnice. A druhá nám ve třídě umývala tu krev, co zbyla po kamenským. No a Honza se bál, že dostane poznámku, ale bál se zbytečně. Zůstal sice po škole a ještě si ho museli vyzvednout rodiče, ale poznámku nedostal a navíc je hrdina a můj rudej bratr. Jo, a s Kamenským asi uzavřem dočasný příměří, protože mu to uchoprej přišili, ale je tam vidět, kde ho má uřízlý. Tak to mě zajímá. Tak s ním budem chvilku kamarádit, abych si to mohl prohlídnout. A dorazíme ho až výhledově. Zas mi psali stancování, jak jim tam hrozně chybím a jestli se nechci vrátit a tak. A mamka říkala, že to je teda fakt divný. A Taťka říkal, že tam musí mít hrozně málo kluků. A strýc Budlibák říkal, že mi to asi šlo. Tak oni se smáli a já jsem se taky smál, protože bylo jasný, že mi to nešlo, ale stejně jsem byl rád, že to strýc budlibák řekl. Oni mi takhle píšou každých pár měsíců, pošlo mi vždycky dopis. Ale já jsem nevoblomnej jako skála, jak to bylo v tom filmu nebo v té knižce nebo kde. Dali mi prostě špatnou partnerku a to se neodpouští. Navíc je tam Pavlínka vždycky podepsaná, takže bych určitě musel zase tancovat s ní. A to by teda nešlo. No a v divadle mě to stejně baví víc. A v klavíru mi nikdo nešlape na nohy a v plavání musím plavat jenom tehdy, když se pan trenér dívá. Takže žádný tancování. Ségra mě lákala k ním do sboru. Nebo teda mamka ji asi týden pořád otravovala, Až se povolila a tvářila se, jako že by mě tam hrozně chtěla, i když jsem věděl, že to jenom hraje. Jako jsem ještě malej, ale nejsem blbej, že jo. Tak jsem mi to řek, že jsem to prokouk a že už se mnou jezdí na tábor, takže ji nebudu otravovat ještě ve sboru. Tak mamka říkala, že bych tam vůbec nevotravoval a že jestli chci, tak tam můžu chodit. Ale Segra byla ráda. To bylo jasný. A to jsem byl rád. Sice mě někdy štve, ale jinak je dobrá. Byli jsme se s mamkou jenom tak projít. Teda spíš mamka se byla jenom tak projít a mě dostala sebou. Protože taťka si potřeboval uklidnit nervy. Protože se mu vomilem, co si smazal na počítači. Tak ho asi budu mít chvilku zakázaný. Ale to se nedá nic dělat. Je to vlastně hlavně mamčina chyba. Protože u nás doma nesmíme mít střílecí hry. A ty, kdyby jsme tam měli, tak bych určitě nic nesmazal, jenže takhle se prostě v občas něco stane, no, za to já nemůžu. Šli jsme teda s mamkou na procházku a viděli jsme novou radnici, která je celá skleněná, je tam vidět skoro až na záchod, což mi přišlo dost divný, že tam by člověk zrovna chtěl mít klid. Ale mamka říkala, že to je tahle ta korupce, že syn pana starosty má firmu na mytí okén a že ten kapitalismus má hold nějaký díry prej to nemám nikde opakovat, tak já to nikde nevopakuju, protože tomu stejně moc nerozumím. Tak k nám přijela borovnická babička s dědou. To je vždycky velký pozdvižení, protože když jedeme my k ním, tak je šance, že tam zůstanu. Tak to jsou rodiče rádi, že mají na chvilku pokoj. Ale když jedou oni k nám, tak to je pro nás dost nevýhodný. Protože babička s dědou pořád mluví, a kdyby nám zavolali telefonem a nahráli to na záznamník, vyšlo by to na stejno. Babička se dokonce dost opakuje. Třeba každou návštěvu vždycky aspoň jednou řekne, že tam u nich na vesnici říkají, viděli jsme kluci a že nechápou, že to je špatně. Tak mě to teda upřímně nezajímalo ani poprvé a teď to není lepší. No a taky je blbý, že porovnická babička s dědou všechno znají a mají. To by člověk nevěřil, ale jo. Když doma něco máme, tak nějaký jejich soused to má taky. Když se nám něco povede, tak nějakýmu jejich známýmu se to určitě povedlo taky. No prostě nic je nepřekvapí. A pořád nám povídají o svých sousedech a známých a co kdo dělá a jak se má, i když je vůbec neznáme. A mě to třeba vůbec nezajímá. A koráci vždycky všimnou, že jsem tlustej. A děda o tom musí chvilku mluvit, aby se uklidnil. A je teda zvláštní, že to si zrovna na žádného tlustého známého nikdy nevzpomenou. No a nejhorší ze všeho je, když jim třeba volám po vysvědčení. Posledně jsem měl jednu dvojku z tělocviku. A babička mi řekla, že je to dobře a že mám aspoň co zlepšovat. A děda hrozně nadával, že on nikdy dvojku neměl. Což je teda skoro pravda. Ale už neřekne, že by byl za tu dvojku rád, protože jinak měl trojky. A že chodil do dvou třídky což teda přesně nevím, co to je, ale mamka s tačkou se tomu vždycky smějou. Takže je to něco k smíchu. Škoda, že nejsou jako strýc budlibák. Tomu jsem zavolal, protože ho mám rád. A ne proto, že musím. A když jsem mu řekl, že mám jednu dvojku, tak udělal takovej vtip, co jsem mu moc nerozuměl. Prej to bylo nějaký neslušný, říkala mamka. Ale strýc budlibák se smál, což bylo fajn, protože jak moc pije, tak to zní, jako kdyby mu v krku jezdili šmirgl papírem. Ale je to v srdce. Rodiče sice někdy nadávají, že by si strýc měl najít nějakou novou tetu, protože takhle je pořád u nás. Ale mě to nevadí. Já ho mám hrozně rád. Klidně by se k nám mohl nastěhovat. No každopádně návštěva babičky s dědou dopadla dobře. Zase jsme se dozvěděli, co všichni jejich kamarádi. A já jsem teď asi před týdnem začal nosit brýle a mamka stačkou se vsadili, jestli si toho všimnou a zeptaj se na to. No a samozřejmě nic. Tak mamka vyhrála a říkala, že když už má takovýhle rodiče, tak na nich aspoň může něco vydělat. Mamku to zase jednou chytlo a říkala, že mám málo kamarádů. Podle ní je to tím, že jsem tlustej a pomalej a na hřišti vždycky ve všem poslední, ale jinak, že jsou všichni spolužáci blbější než já, a to, že je prej hrozně špatná kombinace. Paní učitelka jí vždycky říká, jak jsem hodný a slušný dítě. A mamka si myslí, že to asi bude i tím. Tak se spolu domluvili, že mě pošlou za mamčiným kamarádem, co je psycholog. Abych si s ním popovídal, že mi třeba nějaký kamarády sežene. On se mě ptal, jestli teda jsem s tím takhle spokojený, jak to teď je. Tak já říkám, že moc ne. A on na to, jestli se snažím, a já na to, že jo, že třeba kamarádům někdy něco přinesu, když mi pro ně mamka něco dá. A on na to, jestli je poslouchám a tak, tak já, že jo, že když zrovna nechci nic říct a nenapadá mě nic, o čem bych chtěl přemýšlet, takže je poslouchám. A von na to, jestli jim někdy vycházím vstříc. To mi nebylo úplně jasný, jak to myslí, ale když třeba přijdou na návštěvu, tak na ně čekám u výtahu. Takže si myslím, že jim teda vycházím vstříc hodně. A on potom mluvil docela dlouho s mamkou, ale mamka na doktory stejně nedá, i když to jsou její kamarádi. A řekla, že dobrý, a že půjdem na zmrzlinu, a že v nejhorším mám ségru, takže úplně bez kamarádů nebudu nikdy. A je fakt, že ségra mě někdy kryje, ale někdy mě taky nabonzuje, takže jsme kamarádi jenom tak na půl. jsem byl dneska s mamkou nakupovat v oblečení a nějaký látky a takový ty věci kolem toho, tak jsem čekal, že to bude hrozná nuda. A měl jsem pravdu. Byla to hrozná nuda. Mamka mi zase nutila mančestrový kalhoty a ty já nerad, protože jsou skoro tak hrozný jako punčocháče. I když je pravda, že těm se teda nic nevyrovná, protože punčocháče jsou ta nejhorší věc na světě. Bylo to jako vždycky. Mamka si o mě s těma paníma prodavačkama povídala, jako bych tam vůbec nebyl. Že se dobře učím, ale jinak, že je to bída. Tak já jsem byl naštvaný a chtěl jsem o mamce říct taky něco škaredýho, aby věděla, jaký to je, ale na nic jsem nepřišel, protože se s ní vlastně mám moc dobře. Tak jsem se jenom urazil a nemluvil jsem s ní. Tak nejdřív jsme teda byli pro ty kalhoty a pak pro nějaký ty udělátka do galantérie. Ptal jsem se mamky, proč se to takhle divně jmenuje? Proč to není třeba věci kolem oblečení? To by bylo takový víc normální. A ona mi říkala, že mám štěstí, že jsem se narodil jí, že jiná mamka by mě dávno někde nechala, protože takhle nesnesitelně zvědavý dítě svět neviděl. A pak mě poslala dívat se na jakýsi divný háčky. Ale neodpověděla mi. Tak jsem se ptal jedné paní prodavačky, co tam stála. A ona taky nevěděla pracuje v galantérii a neví, co to je. To já teda, až budu někde pracovat, tak určitě budu vědět, kde to vlastně pracuju, že jo. Ale ony ty věci kolem v oblečení jsou divný dost často. Třeba taková bižutérie. To je asi podobný vynález jako galantérie. Vsadil bych se, že paní bižutérnice taky neví, kde vlastně pracují. Nebo takovej metrovej textil. To mně přijde dost hloupý. Kusový textil je daleko lepší, protože tam člověk nemusí ty látky chtít vždycky zrovna metr. Dneska jsme se ve škole s Kristínou a s Aničkou Kuličkou mečovali pravítkama. Já jsem to teda odnes nejvíc, protože jsem z toho měl velkou jizvu ve obočí. Myslel jsem si, že se to třeba schová, ale trochu z toho tekla krev. Tak mi to paní učitelka zalepila takovou obrovskou náplastí. Tak se to neschovalo. Ale mamka ví, že mě Anička Kulička pořád bije. Tak jsem to na ní svet a řekl jsem, že mi to udělala, protože jsem jí nechtěl dát vopsat domácí úkol. Což byla vlastně skoro pravda. Teda já jsem si začal, ale ona mě kvůli tomuhle bije často. Takže jsem v podstatě nelhal. Mamka to zbaštila. On mi pořád někdo něco dělá. Takže když se na to vymluvím, tak to většinou projde. Akorát mě potom o pár dní později vyzvedávala ze školy, a ten blbec sajdl na mě prásk, že jsme se mečovali. Takže jsem dostal lhaní a ještě jsem měl vostudu, že mě přeperou holky. A k tomu ještě jedna blbá a druhá tlustá. Tak už jsem se sajdlem nechtěl kamarádit. Ale když von teď dostal loď na dálkový ovládání, tak mu to asi odpustím. Segra přivedla domů nějakýho kluka a říkala, že spolu chodí a abych se choval slušně a nedělal jí vostudu. Tak já jsem se snažil, jenže von byl hrozně divnej a takovej celý křečovitéj. A si chtěl, aby jsme si jako padli do voka, jenže to takhle nejde, že jo? Začal teda dobře, to se musí nechat, protože mi přines gumový hady, co na ně chodím po škole. Tomu nejspíš poradila ségra, že to na mě platí a měla pravdu. Jenže pak si to hrozně pokazil, protože se mě zeptal, jestli dělám nějaký sport. Tak já jsem mu říkal, že chodím plavat, ale že se nejradši držím u boku bazénu a povídám si. A že jsem chodil do tancování, ale že tam mě to nebavilo, protože mi tam šlapali na nohy. A taky, že chodím do sportovní třídy, ale tam, že jsou všichni úplně blbí. Kromě Martinky Jiřičkové, která je skvělá, ale kašle na mě. No a on se zeptal, Jestli hraju fotbal, tak se mu řekl, že hraju akorát na klavír. A on, že to není to stejný. A já říkám, že není, že klavír je lepší, protože se člověk pořád nehoní sem a tam. No a on mě začal přesvědčovat, že fotbal je taky skvělý, no a tím si to polepil. Možná kdyby přines víc gumových hadů, ale na to by mu asi nestačilo kapesný. Byl jsem se podívat za mamkou v její nový práci na úřadě. Byla tam paní Pavlišová a taky Ina, co s ní pracujou. Inu mám rád, ale paní Pavlišovou ne, protože vypadá jako čarodějnice. Já teda vím, že čarodějnice nejsou, jenom mimozemšťani. Ale kdyby čarodějnice byly, tak by určitě vypadaly jako paní Pavlišová. Ona je taková malá a tlustá a na nose má bradavici a nosí takový ty vysoký boty jako kocour v botách a vždycky tak divně koulí očima a chce si se mnou povídat, i když ví, že ji většinou vůbec nerozumím. Za to Ina, ta je lepší, nosí sice strašně silný brýle a má proto takový děsně velký oči, ale jinak je bezvadná a půjčuje mi po mamce knížky. Ona totiž ví, že mám rád mimozemšťany a tak mi půjčuje samý sci-fi, ale takový fajn, abych to pochopil. No, teď už mi teda vlastně nic nepůjčí, protože to máme od mamky zakázaný. Ona totiž jednu z těch knížek četla taky a byla hrozně naštvaná, co mi to ta i napůjčuje. Já už jsem měl naštěstí přečtený tři díly ze čtyř, takže jsem o moc nepřišel. No ale stejně, jmenovalo se to Enderova hra a bylo to dost napínavý, takže mě štve, že si to mamka nerozmyslela hned na začátku, jestli to teda můžu číst nebo ne. A ono tam ani nic nějak drsného nebo tak nebylo. Akorát tam nějakýho kluka zmlátili, až umřel. Ale tak von byl dost zlej, takže si to zasloužil. A pak taky zabili strašně moc jakýchsi brouků. Ale tak to byli brouci, takže to je něco jinýho, to se nepočítá. Ale mamku to asi baví, zakazovat mi knížky. Protože to je furt něco, Minule mi třeba zakázala Gilgameše, co jsem si ho přinesl z knihovny, ale naštěstí, až když jsem ho měl přečtenýho a chtěl jsem ho jít vrátit. Mamka to totiž otevřela někde uprostřed a pak z toho četla tačkovi kousek nahlas, co si jako a kněžka lásky dala paně novicce tlouk a řekla jí, že určitě sama ví, co s ním dělat. No ono v té knížce bylo hodně věcí, který jsem nepochopil. A třeba Enkidu se tam pořád muckal s jakousi ženskou, to jsem přeskakoval. Ale jinak to byla dost dobrá knížka. Prostě nechápu, co se vadí. V Májovi taky pořád někoho střílí a točtu v jednom kuse. A ve Foglarovi teda ale ne. To je pravda. Ale ten je zas takovej nudnej. Mirek Dušín třeba onehdy moc nechtěl s těma ostatníma nikam chodit. A dělal s tím strašný drahoty. A nakonec se ukázalo, že dostal nějakou dvojku ve škole nebo co. No on to nějak prožívá. Já třeba z výtvarky mám už dvakrát neklasifikováno a ještě žiju. A to mi ostatní říkají Dasvinči. A to se vsadím, že jemu kluci určitě pořád říkali Mirku. Tak dneska došly výsledky zkoušek do anglické třídy, co máme v jedné škole tady u nás. Mamka s taťkou konečně pochopili, že ve sportovní třídě je to děsný a na nic a že se mi tam nelíbí, Nevím teda, proč jim to trvalo tak dlouho, když já jsem jim to říkal hned první den a strýc Budlibák jim to říkal ještě dřív, ale tak aspoň, že už jim to došlo, no. Tak vymýšleli, co s tím. Nejdřív mě chtěli zkusit dát do jedné z těch vedlejších tříd, co jsou jakože normální, ale pak říkali, že když ten nebudu na sport, takže bych měl chodit někam, kde využiju tu svou hlavu, což teda tam u nás asi nehrozí. Tak jsme našli tuhle anglickou třídu, a já jsem tam šel na zkoušky. To bylo teda fakt divný. Byly tam úplně podezřelý otázky a někdy jsem nepochopil zadání, ale říkal jsem si, že když to nechápu já, tak to určitě nechápou ani ti ostatní. Protože kdybych přestal být chytrej, tak už budu jenom tlustej. A to by bylo dost blbý. No a dneska došly ty výsledky. Umístil jsem se hrozně dobře a berou mě. Ale já jsem si to mezi tím rozmyslel. Tak jsem to rodičům řekl, že tam chodit nechci a že tam nikoho neznám a že v té sportovní třídě mám aspoň pár kamarádů. Mamka vypadala, že mě asi zabije. A tačka říkal, že ty děcka v anglické třídě budou určitě chytřejší než v té sportovní a že si tam najdu jiný kamarády. Ale já jsem jim to nevěřil. Tak byly oba hrozně naštvaní. Jenom ségra měla radost, protože do té školy chodí taky a musela by mě vodit domů. No každopádně teda do anglické třídy chodit nebudu. mamka mě vyhodila ven, že sedím celý den u počítače nebo u knížky a ať si dohrát s ostatníma dětma, že lítají po venku a jsou zdraví a že já jsem pořád nemocnej a že to je určitě z toho, což teda určitě z toho není, protože radím od sousedů měl už dvakrát zlomenou ruku a já ještě ani jednou, ale s mamkou se nedá rozumně domluvit. Tak jsem jako moudřejší ustoupil a šel ven. Zazvonil jsem u Honzy a zrovna byl doma, tak to bylo dobrý, Hráli jsme na počítači u něj a bylo to moc fajn. Pak přišla paní Honzová a udělala nám chleba se šunkou. Tak to bylo ještě lepší, protože doma bych dostal salát. Protože je zdravý, jenže není vůbec dobrý. Jedině, když je tam sír a je k němu rohlík. Jenže mamka to prokoukla, že vyberu ten sír a s ním rohlík a už nemůžu. Tak teď většinou míváme saláty bez síru a bez rohlíků. Což je teda moje chyba, že jsem to nedomyslel. No každopádně, paní Honzová dá klidně i chleba se šunkou. Z toho by si mamka mohla vzít příklad. Ale i ona nás potom vyhodila. Ať si jdem hrát ven a nesedíme pořád u počítače. Tak jsme s Honzou šli k Sajdlovi. On je sice takovej nafoukanej a má každý oko jiný. Ale počítač má. Tak jsme se rozhodli, že mu to odpustíme. A šli jsme hrát k němu. Jenže u Sajdlových není žádná sranda. Pořád na nás běhá taťka a řve... Ať jsme opatrní, že ten mezerník bude ještě potřebovat. Ale když mezerníkem se střílí, tak co s tím, že jo? Na to člověk nějak moc opatrnej být nemůže. Tak nás nakonec vyhodili i od Sajdlových, ale to už bylo stejně skoro večer. Tak jsem šel domů a byli jsme s mamkou v oba moc spokojení, jak jsem si ten den venku užil. Teda dokud jí paní Sajdlová ve obchodě nepráskla, jak to bylo do opravdy. Letos jsme byli na škole v přírodě v Kuklíku. Taťka by řek, že to je díra. Ségra by řekla, že to je prdel světa. A strýc Budlibák by řekl, že to je bohem zapomenutá ves. No, mě hlavně vadilo, že tam v krámu neměli žádný bombóny. Protože to je to hlavní, co tam mývají. Bombóny a možná ještě chleba. Ale až po bombónech. Tak jsme teda byli zklamaní. Mamka mě sice trochu vybavila, dostal jsem nějaký cucavý kokina, No ale celkově toho moc nebylo. Určitě ne tolik, aby mi ta vystačilo na celou školu v přírodě. Ještě navíc, když jsem se hned na začátku musel rozdělit, protože se mi rozbil kufr a všichni viděli moje zásoby. A paní učitelka říkala, abych se hned o něco rozdělil, ať mě nebolí břicho. Tak já ji mám moc rád, ale tohle mi teda dělat nemusela. No každopádně, na škole v přírodě jsme jezdili na kolech a druhý den spad Honza na kokos a hrozně se dobil. Tak jsme ho vzali a odnesli jsme ho kousek vedle do křoví, aby jako nezavazel. On by tam došel sám, ale my jsme sbírali takový body a prej kdo bude mít na konci nejvíc bodů, ten vyhraje nějaký poklad nebo co. Tak jsme ho odnesli, protože to dobře vypadalo. A ještě jsme se večer při rozdávání bodů nenápadně pochválili, aby se na to náhodou nezapomnělo. No a když už byl skoro konec školy v přírodě, tak jsem byl na body první, ale Anička Kulička měla stejně. Tak jsem přemýšlel, co s tím. No a my, když jsme někam jeli, tak jsme měli mezi sebou vždycky dodržovat rozestupy, což ona samozřejmě nedělala. On to teda nedělal nikdo, ale zrovna ten den do mě zezadu narazila. No nic se mi nestalo, ale byla to šance. Tak jsem si večer postěžoval, že mě to ještě pořád bolí a že by se jí asi nějaký body měly sebrat. A už to bylo doma. No, ale když mi potom přinesli ten poklad, tak to byla taková malá truhlička, kde nic tu nic. A že se prej zase musím rozdělit. Tak já jsem to nenápadně pozoroval a všichni jsme snědli tak stejně. Takže jsem vlastně simuloval úplně zbytečně a mohl jsem nechat vyhrát aničku kuličku. Ale dobře ji tak. Zvonil na nás pan Grossman. Já jsem zrovna byl sám doma a když jsem sám doma, tak nesmím nikomu otvírat. Ale podíval jsem se kukátkem, kdo to je, a byl to pan Grossman, a toho znám, to je náš domovní důvěrník. Tak jsem mu otevřel a on říkal, že potřebuje mluvit s rodičema. A když jsem mu řekl, že jsem doma sám, tak mi vynadal, že se mu neměl otvírat a pak šel pryč. Tak jsem doufal, že na to zapomněl, ale za dva dny mi rodiče vynadali, že nemám otvírat, když jsem doma sám. A tak jsem poznal, že mě pan Grossman nabonzoval. Moc teda nechápu, proč se mu říká důvěrník. Já se mu nedůvěřoval ani předtím a teď už tu plemne. Na táboře jsme letos měli novou holku. Jmenovala se Terka a byla fakt fajn, i když vedoucí teda moc nemuseli. Aspoň holky. Ale klukům se moc líbila. Ale Klára od Josefa si na ní zasedla. Nejdřív jí hrozně nadávala, když terce při koupání uplaval vršek vodplavek, a pak ji načapala, jak se ve stanu Mucká s cukrářovic frantou. To byla taky pořádná mela. No a nakonec nás terka tajně učila jakousi hru, při které na sobě vždycky kluk a holka nějak divně leží, nebo u sebe sedí. Já jsem to asi nepochopil, ale nechtěl jsem to v ostatním říkat. No a když na mě přišla řada, tak jsem teda taky vymyslel nějakou polohu, ale ta moje byla asi nějaká špatná. Všichni se mi smáli, že takhle by to teda určitě nešlo. Ale třeba Franta to taky nevěděl, i když se muckal s Terkou. A pak na nás přišla Klára a Terka jela další den domů, což mi přišlo dost zvláštní, protože když se naštve Jozef, tak jenom řve. A když se vyřve, tak je klid. Ale když se naštve Klára, tak ta řve taky, ale ještě navíc musí někdo jet domů. Vony ty holky jsou nějaký přísnější nebo co. Tak jsme se dneska vrátili z Řecka. Dlouho jsme šetřili a mohli jsme jet na dovolenou. Mamka říkala, že prvních pár let ta tačková firma stála za prd, ale teď, že konečně trochu vynáší. Tak co by jsme se neměli dobře, když jsme si to zasloužili? Tak je fakt, že já jsem si to třeba až tak nezasloužil. Ale tak nikdy nechodím za školu. A že jsem se narodil zrovna mamce s taťkou, za to nemůžu. Tak co bych nejel, že jo? Oni ti řeci byli takový hrozně líní, ale tak mají tam děsný vedro, takže to chápu. To bych taky nic nedělal a jenom ležel a dýchal jak Bernardín. Taťka se furt chtěl potápět. Teda potápět. To on tomu tak říká, ale máme jenom brýle a šnorchly a plavem vždycky kolem nějakých skal, abych teda jako viděl, co tam je. Ale děláme to hlavně kvůli tačkovi, protože mě to vůbec nebaví. A ještě navíc se bojím, protože některé ty ryby mají děsný frňáky a člověk neví, co mu udělají. A navíc mu hučí v uších a pořád má pocit, že zezadu něco připlave a sežere ho, protože tam nevidí. Ono bylo dost blbý, že jsem pár dní předtím viděl čelisti. Na takový filmy se teda normálně dívat nesmím a navíc už dávno spím, ale nemohl jsem zrovna usnout. Tak jsem šel za rodičema a oni mi dovolili, abych se teda chvilku díval s nima. No a zrovna tohle. Tak to mi teda před řeckem vůbec nepomohlo. Ale tak tačkovi se to potápění líbilo. Tak aspoň něco. A navíc jsme byli dál od mamky, co mi furt říkala, abych aspoň zatáh břicho, ať se mi německý turisti nesmějou, jaký jsem tlustej. I když mě teda připadalo, že to trápí jenom mamku a že německý turisti se opíkají na slunku a všechno je jim burst. No a kromě potápění jsme ještě museli dost často chodit po památkách. Mamka vždycky někde sebrala jakýsi letáčky a tačka nám je musel překládat a pořád opakoval, že ta řecká angličtina je příšerná a že se na to může vykašlat. A proč furt koukáme na nějaký ruiny, když se můžem potápět. Ale mamka si z něj dělala srandu a říkala, že angličtina není jenom escape a enter a že to teda ti řeci asi umí líp než von. Tak naštěstí jsme se většinou po památkách šli ještě na chvilku koupat. Tak se tačka mohl ochladit a nebyl naštvaný. Jako chodili jsme kromě koupání i na zmrzlinu a počondat se po městě a tak. Ale stejně mi přišlo, že jsme se na dovolený honili skoro víc než doma. Furt jsme někde museli být. A hlavně se teda těším, až budu jezdit na svoje dovolený. To si odpustím památky i potápění. jsem byl u borovnický babičky s dědou a Vojta se s kůžou jezdili po té silnici za kravínem na jakýsi káře. Tak já jsem chtěl jezdit taky, ale oni mě k tomu nechtěli pustit, že bych je rozbil a že se to musí umět a kde si cosi. Tak jsem se naštval a šel jsem za dědou, jestli by mi taky neudělal takovou káru. No a děda se začal vymlouvat, že to je nebezpečný a že se mi něco stane a že by mu moje mamka potom dala, to on se takhle vymlouvá vždycky, když se mu do něčeho nechce. To já mám prokouklý. Pak přijel strýc Petr, ale ten je ještě horší než děda. Přejet se a usnul a nic s ním nebylo. A pak přijel strýc Budlibák a říkal, že mi káru postaví, jenom co se na to trochu posilní. Děda teda nadával, že by se v dílně chlastat nemělo. A co když si něco uřízne? Nebo nedej bože klukovi? To jako mě. Ale strýc Budlibák říkal, že mě k tomu nepustí a že když něco uřízne sobě, tak to asi tak mělo být. Že to je to moudrý z nebe. To on opakuje pořád. Úplně nevím, co to znamená. Asi, že to jako Bůh všechno naplánoval a tak. No, mě tyhle věci moc neberou. Ale jestli mi Bůh chce zařídit káru, tak klidně. Děda se pak musel jít na chvilku natáhnout, aby se uklidnil, Von tyhle náboženský řeči nemá rád. Do kostela sice chodí, ale mám pocit, že věří jenom tam. No a stýc budlibák mi tu káru vážně udělal a nic si přitom neuříz. A potom jsme ji šli vyzkoušet. Dívala se i babička a stýc Petr. No a já jsem zjistil, že se to vůbec nedá řídit, ale už to bylo rozjetý. Tak jsem se chvilku bál a pak jsem raději spat. Protože jsem si říkal, že kdybych spat až dole, tak to bude horší. Káře se teda nic nestalo, ale já jsem měl hrozně vodřený koleno, tak jsem trochu brečel, aby mi babička večer udělala něco dobrýho, aby se mi jako ulevil, ale nic hroznýho to nebylo. Strýc Petr kroutil hlavou a říkal, že moje mamka teda nebude mít radost. Ale strýc Budlibák byl nadšený a hned to chtěl zkusit taky. A taky mu to nešlo řídit. Ale spad až dole, tak si nabil hodně. Ale jemu tyhle věci nevadí. Mamka říká, že v opilci ani bolest necítí. Ale já si myslím, že to není tím. Že to strýc Budlibák vokoukal z těch svých akčních filmů a že je prostě takovej tvrdák, že se vybourá na káře a ani nemrkne. Dneska jsem dostal novou paní učitelku na klavír. Ta původní se pohádala s panem ředitelem. Prej mu řekla že tomu vůbec nerozumí a že ani na nic neumí a že jeho syn chodí asi na pět nástrojů a ani na jeden vůbec necvičí a že by bylo nejlíp, kdyby celá ta jejich rodina šla do háje a nechala naši hudebku na pokoji. Tak já s ní teda ve spoustě věcech souhlasím. Pan ředitel hraje na trubku, ale hrozně falešně, ale vždycky se vymlouvá, že to jsou ty žestě, že to se prostě naladit nedá a že to je falešně vždycky, ale my víme sví. No a ten jeho syn, to je hrůza. Spousta učitelů ho posílá, aby si šel hrát ven, protože sedět s ním u klavíru nebo u něčeho jiného prostě nemá cenu. No ale nakonec nešel do háje pan ředitel a jeho syn, ale moje paní učitelka. Tak se místo ní potřeboval nějakou jinou. Ta nová se jmenuje paní učitelka Zedníčková a je teda hodně v pohodě. Vůbec se nechová jako umělkyně, jako ta přední, Nevypadá, že každou chvilku usne. A taky už nebudu muset chodit do toho zrušeného kláštera, kde měli mříže ve oknech, protože paní učitelka Zedničková učí v jakýsi zrušený školce, kde je to moc fajn. Dokonce tam za rohem mají tajnou fotokomoru, kam se můžu chodit dívat. No každopádně mi přijde, že se ředitelové vybírají nějak hrozně divně a že se pořád někde něco ruší, ale to už tak prostě je. No, každopádně, první hodina s paní učitelkou Zedničkovou byla skvělá. Hodně jsme si povídali a tak. Ta předchozí paní učitelka byla taková trochu strašidelná, i když jsem si na ní potom zvyk. Ale na tuhle jsem si zvyk hned. Akorát mamka teda trochu brblá, aby to nedopadlo jako s plaváním, kde taky skoro neplavu a většinu doby si s někým povídám. Ale tak já si prostě rád povídám, no. Na tom není nic špatnýho, že jo? tak mi mamka chtěla udělat oslavu narozenin a řekla, ať někoho pozvu. Tak já pozval Honzu a Sajdla, poněvadž to jsou moji nejlepší kamarádi. Teda hlavně Honza, ten je jasnej, zatímco Sajdl je s otazníkem. Tomáš Pertlík chtěl přijít taky, ale já ho tam nechtěl, protože když je u nás na návštěvě, tak mamka vždycky opakuje, jak dobře vypadá a jak jeho mamka říká, že cvičí doma na rybstolu. to já mám svůj rybstol jenom na to, abych na něm přes den nechával pyžamo. Což je jednak nespravedlivý, protože Tomáš Pertlík sice teda možná cvičí na rybstolu, ale zase je úplně hloupej a navíc to ani není pravda, protože si pyžamo dost často nechávám pod polštářem. No každopádně jsem Pertlíka nepozval, ať si místo Voslavy zacvičí. My s Honzou nemáme sajdla moc rádi, protože pořád říká čili. A ještě k tomu má toho divnýho tačku, co má z celý rodiny nejradši mezerník. Protože když na nás vlítne a zrovna se perem, tak to je mu jedno. Ale jak moc bušíme do mezerníku, tak je vohej na střeše. A mamka říkala, že sajdlova mamka je na sajdla hrozně háklivá, protože je na spoustu věcí alergický a tak. A že na něj máme dávat pozor, že na tom je špatně. Ale když potom odmít její párky v rohlíku, se kterýma se dělala asi půl hodiny, protože prej nejí maso, tak říkala, že už mu v životě nic neudělá a že jeho mamka je pěkně na hlavu, ale že mu to nemám říkat, protože kdo ví, jak dlouho s ním ještě budu chodit do třídy. Potkali jsme s mamkou paní Hamáčkovou, tak já se mi pozdravil, protože vím, že když potkám někoho v domě, mám ho pozdravit. A ona se hrozně rozplývala, jak jsem slušně vychovaný. Což teda jsem. Moc mě to nebavilo tam stát, než se paní Hamáčková s mamkou vykecá. Vždycky to strašně dlouho trvá a je to hrozně nudný. Ale protože jsem slušně vychovaný, tak jsem tam stál a díval se paní Hamáčkový za dveře. Protože mě zajímalo, jak to u ní doma vypadá. Což se teda nedělá, ale já jsem se díval nenápadně, aby mě neviděla. A paní Hamáčková říkala, že takhle slušný dítě v domě nepamatuje. A že ten sígr od mašláru by si ze mě měl vzít příklad a že pan Fabián hodně pije a že by ho neměli nechat voperovat, protože ani primář se netrefí, když je vožralý jak doga. A pak s mamkou pomlouvali pana Duvka, co vždycky, když mu někdo ujede s výtahem, stojí dole, mlaská a brblá, to se mě nelíbí. A taky sousedy z přízemí, co jim tak divně smrdí dveře. A tačka říká, že tam určitě vaří kosti. No a pak už to bylo k nevydržení. Tak jsem řekl, že potřebuju čůrat, i když jsem nepotřeboval. A paní Hamáčková to konečně vzdala a šli jsme domů. Tak jsme byli na návštěvě u babičky a ona mi konečně začala říkat jménem. Dřív mi říkala chlapečku nebo hošíku. Mamka říkala, že to je proto, že jí vadí, že se jmenuju Richard že to pro je německý jméno a že ona chtěla Josefa a že jí to hrozně sere. Ale pak je tačka vokřik, aby mě neučila z slova a že jeho matku nic nesere. No, mně je to docela jedno. Hlavní je, že mi babička konečně přestala říkat chlapečku, i když se teda zase tolik nepolepšila. Všichni mi říkají normálně rýšo, ale to se jí prej nelíbí. Tak mi říká ryšíku nebo ryšousku. To je jak napsa. No ale je to každopádně lepší než chlapeček. To zas jo. A ona teda babička je možná takhle na to zvyklá, protože její brácha, prastrýc Pavlata, jí říká mnichovská zrada, což je prají dost vošklivý. A taky nevím, co to znamená, takže bych nechtěl, aby mi takhle někdo říkal. Dneska jsme byli u paní doktorky na vodběrech. Mamka říkala, abych se nebál, že to nic není. Ale podle toho já právě poznám, že to bude bolet. Protože kdyby to fakt nic nebylo, tak by mamka neříkala, že to nic není. A normálně by jsme šli. Ale když mě přesvědčuje, že to nic není, tak to právě vždycky něco je. A mamka mi to opakovala několikrát. Tak jsem věděl, že to bude strašně bolet. A taky jsem si vzpomněl, že mi odběry dělali už v nemocnici a že tam to opravdu hrozně bolelo. I když tam jsou teda zlý sestřičky, tak jsem si říkal, že to třeba tady bude lepší, ale nebylo. Paní doktorka byla úplně levá a neuměla se trefit. Celý ho mě rozpíchala a pak mámce řekla, že jsem tlustej a srab a aby se se mnou šla projít a nalila do mě co nejvíc vody, klidně i kafe, což jsme teda udělali. Ale moc to nepomohlo, Paní doktorka sice na podruhý nechala píchat sestřičku, ale dopadlo to stejně. A navíc jim došly náplasti a nebylo už moc kam píchnout. A paní doktorka říkala, že vypadám jak feťák amatér. Ať si mě mamka vezme domů a ať přijdem zítra. No ony ty sestřičky v nemocnici jsou na to asi lepší. Jak každou druhou noc vopíchají všechny děcka, tak to asi mají líp nacvičený. Mně se každopádně udělali velký modřiny a mamka mě nechtěla poslat do školy aby si nemysleli, že mě doma bijou. Tak mě nechala doma. Tak to bylo fajn. Ale zase jsem věděl, že zítra musím k paní doktorce znovu a že si asi vezme větší jehlu. A ona si teda větší jehlu nevzala, ale píchala mě do zápěstí. A tam to teda fest bolelo. Ještě tam s tím pořád tak nějak divně mlela a říkala, že to najde, i kdybych jí tam měl vomdlít, což se jí teda skoro podařilo. Ale nakonec to našla včas tak sestřička říkala, že bych měl trochu cvičit, protože jinak to bude takhle hrozný i příště. No, asi je to pravda, ale zas je fakt, že jsou s paní doktorkou jak koule a v obě jsou ještě pořád tady. Tak se to asi nějak přežít dá. Byl jsem zrovna se sestřenicema u borovnický babičky s dědou, když jim přivezli uhlí. A děda řekl, že nám každý mu dá spoustu peněz, když mu pomůžem to uhlí naskládat do sklepa. Tak jsme teda nosili, ale jenom my děcka, protože děda s babičkou nenosili, že prej musí vařit. Ale děda teda nevařil vůbec a babička jenom stála a dívala se na brambory. No a když jsme tam všechno to uhlí nanosili, tak nám děda dal každému zlatou 20 korunu a řekl, že k obědu jsou brambory, ale kdo mu dá 20 korun, ten dostane i řízek. Tak to se mi zdálo jako dost dobrý obchod. Sice by nás teda mohli nakrmit i zadarmo, když jsme za nima přijeli. Jestli bude příště za peníze i čokoláda ve spíšce, tak nevím, jestli se mi tam ještě vůbec bude líbit, ale řízek za 20 korun je dobrý. Teda aspoň myslím. Já jsem nikdy řízek nekupoval, ale kdyby jo, tak by určitě byl dražší. Tak já jsem si jeden koupil, ale sestřenice si řízek nekoupili a říkali, že si to radši schovají. Ale jak přijela teta, tak jim to hned sebrala, že jsou ještě moc malí, aby měli vlastní peníze. Tak to si radši měli koupit ten řízek. Tak mamku na úřadě vyhodili. Teda mamka říká, že by stejně odešla, protože to neměla zapotřebí a že to vlastně celý bylo proto, že udělala strašně moc práce a dostala od šéfa vynadaný, že se to tam takhle nedělá. Protože normálně jenom vyřizují stížnosti a tak. A když jim ty stížnosti náhodou dojdou, takže se musí zamyslet a něco dělat. A to, že tam rozhodně nikdo nechce. A jestli je mamka blbá, že si ty stížnosti neumí rozdělit tak, aby měla vždycky nějaký v zásobě, že málem zničila celý ten systém, protože jí zbylo volno na práci. No, když to taťkovi říkala, tak jsem tomu teda moc nevěřil, protože kdyby takhle s mamkou mluvil taťka, tak už bych ho nejspíš neviděl. Ale tak ten její šéf je asi nějaký kruťas nebo co. Tak se ho bojí i mamka. A pak k nám na návštěvu přišli Ina s paní Pavlišovou. To je ta čarodějnice. Že se jako s mamkou jdou rozloučit. A Ina tam taky končí. Jede s panem Iňákem do Ameriky. Protože to tam prejmají lepší. Tak nejdřív mi to bylo trochu líto, ale pak jsem si vzpomněl, že už mi stejně nemůže půjčovat knížky. Takže ať klidně jede, že jo. No a paní Pavlišová říkala, že mamka s Inou pro ten úřad nebyli ten správný materiál, protože nedělali, co se jim řeklo. A že navíc moc přemýšleli. A že takhle ta státní zpráva prostě fungovat nemůže. No a pak se mě ptala, co chci dělat, až budu velký. Tak já jsem jí říkal, že bych chtěl být sběratelem takových těch pěkných blízkavých kamenů. Že na to mám knížku a že už tomu docela rozumím. Ale že se to možná změní, protože předtím jsem chtěl zkoumat dinosaury. Ale ti mě pak začali nudit, protože jsou všichni vyhynulí a nic s nima není. A ještě předtím mě zajímaly vesmírné věci. Ale to mě potom přestalo bavit. Teda mimo ne, jenom ty hvězdy a tak. Protože ty se pořád někam hýbou a člověk nikdy neví, která je která. Ale zas je fakt, že to má svoje výhody. Protože když člověk chce, tak třeba velký vozy najde klidně tři. Rodiče šli do divadla. Tak nás se, se ségrou hlídal strýc Budlibák. U něj je to vždycky dobrý, protože se s ním díváme na filmy se Silvestrem Stallonem a Jean-Claude Vandamem a dalšíma. On je má všechny a říká, že kdyby nepracoval v chemičce, takže by hrál v takovýchhle filmech. On teda karate a nic takového neumí, ale je hrozně šikovný. Tak by to vokoukal raz dva. Strýc Budlibák zase hodně pil a usnul. Film už skončil, Čak Norris všechny postřílel a my jsme se se ségrou nudili. Tak jsme se dívali, co má strýc všechno doma. A našli jsme spoustu zajímavých věcí. Nejlepší byl časopis Leo, kde nikdo nebyl oblečený a byly tam takový divný povídky. V jedný byla třeba paní se dvěma pánama a oni se pořád nějak střídali. A když ta paní s nima byla jakože spokojená, tak začala kouřit. To já jsem moc nepochopil. Bylo tam prostě napsaný, Začala jsem kouřit, vyprávěla to ta paní. A další stránka chyběla. Tak nevím, jestli se jako kouřilo z ní nebo jak. Ale Segra tomu rozumí, protože je starší. A říkala, že jí mamka říkala, že je to automatika. A že když se dva mají rádi, tak v té holce se to nějak samo zařídí, aby to všechno dobře šlo. No ale ta paní tam předtím byla i na obrázku a měla chudák zatnutý zuby a nevypadala, že by to v ní bylo zařízený a že by ty dva měla ráda, ale asi teda byla spokojená, když se z ní začalo kouřit. Chtěli jsme listovat dál, že to tam třeba ještě bude někde vysvětlený, ale strýc se vzbudil a museli jsme ten časopis honem schovat. Tak si to asi budu muset zjistit někde jinde. Tak jsem dneska hrál na soutěži, kam mě přihlásila paní učitelka Zedníčková. Říkala, že jsem dobrý a že se toho musí využít. Tak jsem šel. Ale dopadlo to teda hrozně. Já si myslím, že to bylo proto, že jsem musel hrát v botách. Ale mamka říkala, že jsem to prostě skazil. A abych si to tak nebral. Že na závodech se sportovní třídou jsem poslední vždycky. Tak co? Ale mě to naštvalo, protože jsem právě chtěl být někdy v něčem první, že jo? Ale tady byly samý děcka z ciziny. Samej Mimoň a Trouba. No bylo jasný, že jsem na ně moc normální a že teda mezi takovýma divnýma děckama vyhrát nemůžu. Mamka to taky říkala. Ale stejně si myslím, že kdybych nemusel hrát v botách, takže bych to tak hrozně neskazil. Já totiž normálně na koncerty nosím vestičku a motýlka a všechno, ale hraju v bačkůrkách, protože jinak jsem nervózní z pedálu. No a u nás ve škole to je v pohodě. I když máme toho zlýho pana ředitele, ale tahle soutěž byla na konzervatoři a mamka říkala, že tam teda v bačkůrkách hrát nemůžu, že by se všichni smáli. No a možná měla pravdu, ale takhle jsem z toho byl tak nervózní, že jsem to v půlce zapomněl. Potom jsem se snažil někde chytit, ale nějak to nešlo. No a pak jsem viděl, že se teda asi už nechytím. Tak jsem utek. Nikdo se mi teda nesmál, ale nějak nadšení z toho taky nebyli. Paní učitelka říkala, že to nevadí a že to je zkušenost a že se příště budu bát míň. Ale to se teda plete, protože já se bojím víc a navíc už hraju vždycky jenom v bačkůrkách. Přesto vlak nejede. Šel jsem bobovat za školu, kam chodí Ségra a kam jsem dělal ty zkoušky do anglické třídy. Ono se tam bobovat nesmí a musí se prolést plotem, ale je to tam skvělý a chodí tam všichni. Nejdřív člověk jede z jednoho kopce, pak je tam skokánek a když se mu nerozpadnou boby, jede ještě z druhého kopce. No prostě boží. A korát se musí dávat pozor na basketbalový koše, protože pod těma kopcema je vždycky hřiště. No a já jsem se teda pořádně rozjel a na skokánku jsem hrozně vyskočil, ale letěl jsem nějak šejdrem a naboural jsem do toho koše nohou. Jako muselo to vypadat dost akčně, jak z nějakého filmu nebo tak, ale byl jsem tam sám, takže to nikdo neviděl. No a dost to bolelo. Tak jsem si říkal, jestli se mám rozbrečet, ale pak jsem se na to vykašlal, že to nemá cenu. Tak jsem se zbalil a šel jsem domů. Další den jsem ve škole kulhal a myslel jsem, že budou všichni koukat, jak mě to hrozně bolí. Ale kluky to moc nezajímalo, dokonce ani Honzu. A Martinka Jiřičková na mě kašlala jako vždycky. Jenom Sajdl říkal, že by se na to měl podívat doktor. Ten tomu tak rozumí. On by si řek dvakrát čili a hned by se mu ulevilo. Ať si raději vybere, jestli bude mít ty oči modrý nebo zelený. Teď má každý oko jiný a vypadá fakt divně. To má z toho, že nejí párky. Největší záporňáci ze třídy dneska dostali pochvalu do deníčku. Zdálo se mi to strašně nespravedlivý, protože já jsem hodnej celý rok a nikdy pochvalu nedostanu. A oni se teda jeden den chovají slušně a mají ji hnedka. Tak jsem si řekl, že to takhle není správný a ty deníčky jsem jim ukrad. No a oni je potom hledali a paní učitelka se nás jednoho po druhém ptala, kdo je vzal a vyhrožovala, že ona to pozná, tak ať nelžem. Tak já mám paní učitelku moc rád. Ona je fajn. Ale teď jsem na ní byl naštvaný, že dala ty nezasloužený pochvaly. A taky si myslím, že lhát se může, když je to pro dobrou věc. A aby si ty zlí děcka nemohli užít svoje nezasloužený pochvaly, to rozhodně dobrá věc je. A Vinetu taky nic neřekl, když ho šošoni mučili. On teda lhát nemusel, jemu stačilo, aby mlčel. No ale já něco říct musel, když se mě paní učitelka zeptala. Jenže já jsem věděl, že stejně nic nepozná, i když zalžu. A tak jsem teda zalhal a byl jsem u toho mrtvej strachy a říkal jsem si, že to nakonec asi pozná, ale ona fakt nic nepoznala. Tak se mi hrozně ulevilo, jenže to byla chyba, protože pak se prohledávaly tašky. To jsem nečekal a na to mě dostala. Tak mi napsala poznámku, což teda byla ještě větší nespravedlnost. Doma jsem musel trochu brečet, aby to vypadalo, že mě to mrzí. Ale vůbec mě to nemrzelo. Mirek Dušín by to pochopil. A já jsem teda stejně brečel hlavně kvůli tomu, že jsem doma musel vysvětlovat tu poznámku, což bylo dost nepříjemný. Ale jako nemrzelo mě to. To teda ne. Rodiče mi říkali, že dopadnu jako strýc budlibák. Ale strýc budlibák je náhodou skvělej. A rodiče hlavně nemají co říkat. Taťka si na náměstí pek ve verku, protože chtěl vědět, jak chutná. A ještě chodil kam si na pole krást brambory. A mamka svýpaní paní učitelce prostřelila k šípem, protože od ní dostala poznámku. Takže vlastně taky bojovala proti nespravedlnosti. Tak já jsem jim to připomněl a řekl jsem jim, že aspoň mamka by se mě měla zastat, když teda ví, jaký to je. Ale stejně jsem dostal. Svět je hrozně nespravedlivý. Tak byly Vánoce. A to je fajn, protože sice nejdřív musíme nazdobit stromek, což mě vůbec nebaví, a pak se ještě musíme jít podívat na kostely, což mě taky vůbec nebaví, ale pak můžem sedět doma a dívat se na pohádky, což mě dost baví. Nebo teda jak kdy, záleží, co dávají. Přivoříšky pro popelku jsou fajn, princezna zemlejna je vtipná, Princ a večernice je skvělá, tam jsou samý kouzla a mečování. Vo princezni jasněnce a létajícím ševci to samý. No a vůbec nejlepší je z čerty nejsou žerty. Ta je vtipná, jsou tam samý kouzla a ještě se tam mečují. A navíc tam pořád někde něco hoří. To já mám v pohádkách rád. No a pak jsou samozřejmě špatné pohádky. Hlavně takový ty starý, černobílý. Co dávaj pořád, tak ty mě vůbec neberou princezna se zlatou hvězdou na čele a pyšná princezna, ty jsou takový divný a nudný. U těch vždycky usnu. No, když nad tím tak přemýšlím, tak u těch špatných filmů usnu vždycky. Třeba májovky jsou dobrý, tam se vždycky chvilku mluví a chvilku střílí. A to je fajn. Ale takový ty starý westerny, co se na ně rádi koukají rodiče, třeba tenkrát na západě, tak ty jsou hrozně nudný. Tam třeba deset minut lítá moucha, než ji konečně zabijou. To prej má dva díly, ale já vždycky usnu už na začátku toho prvního, takže jsem ten druhý nikdy neviděl. Nebo takový ty starý filmy, postřižiny a tak. To je hrozná nuda. Vlastně z toho vychází, že ty staré věci jsou nudný a ty novější jsou dobrý. Teda kromě pohádek, protože tam jsou sice ty nejstarší věci dost zlý, ale ty úplně nový většinou paky nestojí za nic. Nejhorší ze všeho jsou ty slovenský princezny, co ani neumí česky. Mamka říká, že to takhle nemám říkat, že se to nedělá a kde si cosi. No ale když ona je to pravda, když to je česká pohádka, tak tam má být česká princezna. To je prostě tak. 1996. Tak jsme měli další představení s dramaťákem a mamka zase říkala, že jsem určitě spokojený. A Street Budlibák si zase stěžoval, že ten text byl fakt příšerný a že to ten náš režisér nejspíš píše tak, že vezme první slovo, který se mu tam rýmuje a nechá to tam, i kdyby to byla úplná blbost. Což se podle něj stalo dost často. No a Adam se nás potom ptal, jak se to rodičům líbilo. Tak se mu říkal, že strýc budlibák moc nadšenej nebyl, a že se mu ten text zdál od a že si myslí, že tam prostě Adam dá to první, co ho napadne. A Adam se hrozně smál a říkal, že to odhad naprosto přesně, že to vždycky nechá na poslední chvíli, a pak nad tím nemůže moc přemýšlet. A že je ale Strýc moc přísnej a nerozumí tomu, protože když tam vyjde třeba samou radostí, lámou si kosti tak strýcovi to určitě přijde jako kravina, ale to je tím, že není umělec a nedokáže to ocenit. Že to jako na jednu stranu kravina je, ale že všechno umění je vlastně kravina a že se všechno pořád opakuje a nic není v originální. A proto Adam tak často někomu něco ukradne a vydává to za svoje, protože to se v umění může a je to úplně normální. Tak mně se to moc nezdálo. Ono většinou, když někdo takhle dlouho mluví a je to takový jako mlhavý, tak to je blbost. Něco jako babička od Němcový. Ale tak možná to je jedna z těch věcí, co pochopím, až budu velký. Ale je to prostě divný. A dám třeba se staršíma děckama zkoušel lakomce a některý scény vyhodil a přidal tam dvě věty. A jako autory napsal sebe a Moliéra. Což se mi zdálo dost nefér, když na tom vlastně nic neudělal. A ještě se napsal jako první. Prej proto, že to je podle abecedy a že jeho příjmení začíná na K, tak se musí napsat jako první. Ale strýc Budlibák by to určitě neschválil. Vůbec to v dramaťáku začíná být nějaký blbý. Já jsem třeba toho lakomce viděl. Má to být pro základky, ale bylo to děsně přitroublý a trapný. Tak jsem to potom Adamovi říkal. A on se naštval a říkal, že tomu nerozumím a že jsem děsně divný dítě a že ty ostatní děti jsou vodost blbější což je teda pravda, ale tak mohl to říct nějak hezčej, že jo? Nejsem paní Adamová, aby na mě byl takovej. Dneska jsme měli na oběd risotto a já jsem se mamky ptal, proč se to jmenuje risotto a ona říkala, že to je italsky, protože všechno, co končí na O, je italsky. A já říkám, že jako dobrý, ale co to teda znamená? A mamka říkala, že to znamená, co dům dal s ríží. A tomu já jsem nevěřil. Tak jsem se na to šel podívat do takových těch obrovských encyklopedií, co doma máme. A tam jsem si přečet, že mamčino jídlo je pokrm z rýže, ale že risotto se mu teda určitě říkat nesmí, že by z toho Itali trefil šlak. Tak mamka říkala, že se teda na to může vykašlat a ať si vaříme sami. Tačka nadával, že zas bude italská domácnost a jestli jsem spokojený, a to jsem teda nebyl. Ale zrovna jsem se na to chtěl taky zeptat. Proč se tomu říká italská domácnost, když se s mamkou hádají? Tak jsem se na to zeptal a on říkal, že to je kvůli tomu, že mají v Itálii takovýhle debilní nápady, jako třeba risotto. A pak šel pro mamku, aby se nevstekala. No a mně se to teda nezdálo, ta italská domácnost. Ale v encyklopedii o tom nic nebylo. Tak těžko říct. Každopádně těch divně pojmenovaných věcí jíme víc. Třeba znojemskou pečeň chápu, i když teda na znojmu nevěřím, protože jsem tam nikdy nebyl. Jako člověk nemusí být všude, aby na to věřil, ale tady s těmahle malýma vesnicema kolem Brna těžko říct. Pořád tam někdo jezdí, ale nikdy nejsou v televizi nebo tak, takže na ně nevěřím. Ani na znojmo, ani na volomouc, ani na zlín. Ale na Vyškov teda jo, protože tam jsem byl tak ten je ověřený. A dokonce tam mají hýbací dinosaury, kteří už mě teda oficiálně nebaví, ale tihle se hýbali, takže jsem jim to odpustil. No každopádně, kromě znojemský pečeně jíme i další divné věci. Volský voka třeba. Přitom to s volama nemá nic společného a ani to, jak ty jejich oči nevypadá. A pak ještě španělský ptáčky, co jsou tady od nás a vůbec to nejsou ptáčci. A taky řízky na přírodno, co je mamka dělá na pánvy, takže to vůbec napřírodno není. Dneska jsme s Honzou byli u Seidla na návštěvě a poprvé v životě jsme hráli po síti. Teda Seidl hrál pořád a my s Honzou jsme se museli střídat. No ale bylo to super. Hráli jsme hokej a Seidl furt prohrával a byl naštvaný. Tak nám chodil nadávat, ať nebušíme do mezerníku. Přitom on seděl u toho jejich domácího počítače a my u jakýhosi starýho, co se rozpadal a co ho jeho tačka přines z práce, že už ho chtěli vyhodit. A ten tačka nám taky furt chodil nadávat, že hrozně řvem a že on si po práci potřebuje odpočnout. No ale tak nemá chodit na hokej, že jo? A navíc to měli blbě udělaný, protože měli každý počítač v jiným pokoji a on se snažil spát přesně uprostřed. Tak to bylo jasný, že to neklapne. Tak se pak naštval a řekl nám, že si s náma zahraje taky a že když vyhraje, takže budeme muset hrát potichu. Tak já jsem k tomu pustil Honzu, poněvadž je na hokej lepší. A ten pana Sajdla hrozně vyklep. Ani to nedohráli, protože to bylo jasný. No a pak nás vyhodili. Že do toho hrozně bušíme a že ten počítač je sice na vyhození, ale že se ještě vyhodit nemusí. A kde si, co si? No prostě bylo jasný, že Sajdlovi neradi prohrávají, ale tak dá se u nich teď hrát po síti. Tak my se s tím asi nějak smíříme. Dole jsme ještě potkali paní Sajdlovou. Tak jsme ji hned pozdravili. Ale ona je taková nevděčná. Sajdlo říkal, že nás nemá ráda. Hlavně teda Honzu. Protože já jsem slušnej. Ale von teda určitě ne. A že ho prej hrozně kazíme. Tak mně připadá, že to má paní Sajdlová nějaký pomotaný. Protože my ho naopak vylepšujeme. Za tu dobu, co s náma chodí do třídy, se dost posunul. Na začátku s ním nikdo nechtěl nic mít a neměl tam žádný kamarády. A teď má nás. Na velikonoce jsem byl letos u borovnický babičky s dědou, což jsem si teda nejdřív myslel, že bude mín trapný než jindy, protože vyplatím babičku a budu s tím hotovej, jenže to všechno dopadlo úplně jinak. Nejdřív jsem v koupelně viděl dva obrovský pavouky, takže jsem se tam nemohl vykoupat, protože jsem se hrozně bál. A pak to pokazil děda, protože nenaletěl na můj trik s tím, že to neumím uplést a vzal mě k sousedovi, co to plete z osmi. A ten už byl teda úplně neoblafnutelný. A musel jsem si to uplést sám. A ještě se mi smál, že mi to vůbec nejde. No a pak to dorazila babička, která mi domluvila, abych šel s klukama z vesnice, s Vojtou a se Skůžou a s těma ostatníma a že aspoň trochu poznám ty lidi tam u nich. Ale já znám ty lidi tam u nás. A to mi stačí, že jo? A navíc, když babička s dědou někdy přijedou na návštěvu, tak nás nikdy nepustí ke slovu a povídají, co dělá tenhle ten a co tamhle ten. Takže už je vlastně stejně znám. No ale kluci ráno přišli a musel jsem s nima. Nejdřív to bylo trapný až hrůza. Vždycky jsme přišli k nějakému domu a všichni se znali. Tak ti kluci tý paní napláceli a já jsem stál vzadu, abych se jako nemusel zapojit. Ale oni ty ženský byly hrozně hr, tak jsem musel taky. A někde nám dali chlebíčky a někde pití. Ale hlavně se mě všude ptali, odkud jsem a co tam jako dělám. Tak já jsem nevěděl, co jim říct. Ale jak jsme pořád jedli a pili, tak to šlo nějak líp a líp. A pak už jsem nemohl dál a musel jsem jít domů. Ale bylo to teda dobrý mrskání to se musí nechat. Tak to já asi příští rok pojedu zas. V knihovně jsem si dneska říkal, že si půjčím něco jiného, než si půjčuju normálně. Abych byl jakože chytřejší, tak nejdřív jsem chtěl nějakýho Erkila Puaro, protože ten je v televizi super. Ale když jsem si to tam v knihovně chvilku čet, tak to teda vůbec super nebylo. Oni asi v tom seriálu ty nudné věci vynechali, aby to bylo zábavnější. A taky mi paní knihovnice říkala, že to nedocením. Tak jsem si nakonec půjčil Masarika, protože ten byl prej hrozně chytrej. A navíc jsem si v něm taky chvilku listoval a zjistil jsem, že to je v pohodě a že tomu rozumím. Bylo tam třeba napsaný, že když nás stvořil Bůh, tak to je jako všechno jeho chyba. A že proč bych měl něco dělat dneska, když to můžu udělat zítra. A proč bych to měl dělat já, když to může udělat někdo jiný? A proč by to měl vůbec někdo dělat? Že když nás stvořil Bůh, tak ať si to zařídí von. A to se mi zdálo rozumný. No celkově jsem byl dost překvapený, jak ten Masaryk píše jednoduše. Až to bylo trochu podezřelý. A vyprávěl jsem to potom mamce a týto taky přišlo nějaký podezřelý. Ale přečíst si to nechtěla, že na takový blbosti nemá čas. Byli jsme na návštěvě u líšeňský babičky. Trabant byl zrovna opravený a šlapal dobře. Tak jsme viděli i dědu. Chtěl se sice pořád zavírat do skleníku, když už nemohl do garáže, ale babička mu to zatrhla. Tak tam seděl s náma. Ale měl vodní zakázaný mluvit. Ale on nemluví nikdy. Takže to zas nějaký extra velký trest nebyl. Byl tam taky prastrýc Pavlata a jeden můj strýc, co ho skoro nikdy nevidím. A ten si přived Lučku, to je jako jeho žena. Tu taky vůbec neznám. Ale mamka ji nesnáší a říká, že jestli si někdy přivedu holku, co se bude jmenovat Lučka, tak mě vidědí. Ona totiž teta Lučka není moc kamarádská a mluví vždycky jenom o uklízení a o jakýchsi kůrách, manikůře a pedikůře a tak. A má strašně dlouhý nechty, až má člověk strach, aby mu s nima něco neudělala. Ale zase mi nechce dávat pusu. Tak to se mi na ní líbí, protože nemám rád, když mi příbuzný chtějí dávat pusu. No a strýc byl prej klavírista, ale moc mu to nešlo. Tak teď hraje baletkám k tancování. Aspoň to takhle říkal taťka, ale taky říkal, že mu to nesmím říkat, že by se naštval. Tak já jsem mu nic neříkal, dokonce ani to, že taky hraju na klavír, ale že mi to teda na rozdíl od něj jde, protože mám pořád nějaký koncert a paní učitelka je ze mě tak nadšená, že mi v občas na hodinu přinese fruko. Von se strýc pořád hrozně mračí, to má možná po dědovi. Nebo je prostě naštvaný, že mu to nejde a že musí hrát baletkám a že mu nikdo nenosí fruko. Což teda zase chápu. To člověka naštve, že jo. My jsme se ségrou šli nahoru k prababičce Pavlatové. Ona nám vždycky dává suchej posúlený chleba. Ségra to nemá ráda, ale já jo, protože suchej chleba a ještě posůlenej, to je to nejlepší jídlo na světě. Nebo možná druhý nejlepší, protože nejlepší na světě je posulený rohlík. Nebo je to remíza. Ona prababička jinak vlastně skoro nic nemá. Mamka vždycky říká, že jí babička všechno sebrala, ale něco jí tam přece jenom zbylo. Má takový velký dřevěný houpací křeslo, ve kterým se bezvadně houpá. A ještě má takovej mlínek na vořechy. Ale nikdy nemá žádný vořechy. Takže ten je jí teda docela na nic. No a prastrýc Pavlata jí občas něco donese. Ale nikdy jí to nezůstane. Tak to má hold těžký, no. Ale tak může celý dny jíst suchej chleba. A má pro sebe dokonce dva pokoje. Tak to já bych s ní klidně měnil. Dole pod náma se pořád kdo si hádal. Ale na to já už jsem zvyklej. Nejspíš mamka zase řekla, že babičku něco sere. A tačka jí začal nadávat. Možná se přidala i babička, když už tam u toho byla. No ale potom přišla mamka, ať se hned oblečem, že jedem domů. A když jsme se obouvali, tak řekla babičce, že už ví, proč jí prastlíc Pavlata říká Mnichovská zrada. No a pak jsme jeli domů. Tak to na nás babička teda asi bude naštvaná. Ale mohla by nám dát prababičku, protože tu máme rádi a někam by jsme ji už dali. Mohla by spát u tačky v komoře, nebo na balkóně, nebo na gauči ve obýváku. A tačka navíc vždycky říká, že dělat roládu ho naučila právě prababička. Takže jsme se konečně dozvěděli, jak to teda s tou roládou je a jestli to tačka vůbec umí. A jestli náhodou ne, tak by ho to prababička mohla naučit dodatečně. Tak jsme se dneska večer zase museli dívat na diáky. To je asi ten největší voprus, co znám. Mamka s taťkou se vždycky hrozně dojmou, jak byli mladí a tak. Ale podle mě teda vypadali příšerně a teď vypadají mnohem líp. Nejdřív vždycky přijde na řadu jejich svatba. Tam je spousta jakýchsi lidí, co vůbec neznám. A rodiče je všechny výjmenovávají. Jako kdyby nás to se ségrou zajímalo. A pak jejich jich rodinný voslavy a já nevím co. No hlavně moc nechápu, kdo ty diáky vůbec vymyslel. Fotky jsou daleko lepší a člověk na ně nepotřebuje takovýto udělátko a bílý plátno a kdo ví, co ještě. A taky je docela podezřelý, že foťáků jsem viděl spoustu, ale nikdy jsem neviděl to, čím se dělají diáky. Tak to je dost divný, že jo? No ale tyhle rodinné věci jsou ještě v pohodě. Nejhorší jsou diáky z výletů, protože výlety jsou peklo sami o sobě, ale diáky z nich jsou dvojnásobný peklo. Na výletě se totiž vždycky nudím a rodiče mě nutí poznávat stromy a kytky a hrozně se vstekají, když nic nepoznám. No ale mě to prostě nezajímá. A ty stromy stejně vypadají všechny stejně. Jednou mi třeba řekli, že když je ten strom pěkně rovnej a má hladkou kůru a listy, takže to je buk. Ale pak jsme našli buk, který byl celý svraskaný a dost nakřivo. Tak jak to asi mám poznat? Ale to oni ne. Prej to je jasný a jsem úplně slepej a je snad samozřejmý, že každý buk je jiný. No ale tak to je potom chyba těch buků. Já si stejně myslím, že rodiče taky neví, co to je. Akorát prostě jeden z nich něco řekne a ten druhý přikývne, aby jako byli v přesile. To je jediná výhoda výletů na kole. Tam se jede rychle, takže člověk nemusí poznávat stromy. A ještě to, že se většinou někde zastavujeme na utopence nebo tak. Kdežto když jdem pěšky, tak mamka udělá nějakou svačinu sebou. Ale zase si někdy pečem špekáčky, což teda na kole neděláme. No, když o tom tak přemýšlím, tak jídlo je vlastně na těch výletech to nejlepší. A v tom je právě ta hrozná nevýhoda diáků, že tam třeba vidím, jak jim špekáčky, ale nemůžu je jíst a jenom to vidím. A to není nic moc. Byl jsem na Voslavě narozenin u Honzy. Vzal jsem si sebou knížku, abych se nenudil. Mamka sice říkala, ať neblbnu a nechá mi doma, ale já si ji vzal stejně a nakonec se mi hodila, protože si všichni chtěli hrát na počítači a vždycky hrozně dlouho trvalo, než na mě přišla řada. Tak jsem si mezi tím čet. No a pak střílel Honza s ostatníma kuličkovkou z balkónu na starý paní a měli hroznou radost, když nějakou trefili. Ale já jsem slušně vychovaný, takže takový věci nedělám. A taky se bojím, že bych potom třeba některou z těch zastřelených paní někde potkal. No, hlavně asi to, protože ta paní by mě třeba poznala. A co potom? No ale taky jsem slušně vychovaný. Ale štve mě to, protože bych si taky chtěl někdy něco takového užít. Střílet na starý paní z balkónu a práce před školou a něco ukrást ve obchodě. Ale u mě je problém v tom, že jsem slušně vychovaný. A taky se teda bojím. Letos jsme zase byli s pištělákovýma na výpravě v Dolomitech, ale tentokrát se to teda vůbec nepovedlo. První chyba byla, že jsme sebou vzali ségru. Ta minule jela kam si se sborem nebo co. Ale teď to vyšlo tak, že se nemohla na nic vymluvit, tak musela jet taky. Což nám teda všem dost přitížilo. Ona totiž hrozně nesnáší chození. No a na takový výpravě se vlastně jenom chodí. Kromě večerů, kdy nás rodiče posílají brzo spát, aby mohly být dlouho vzhůru. No každopádně, když jsme ségru vyvezli lanovkou na první vrchol a viděla, kudy vede ta feráta, tak řekla, kam jste mě to kurva vzali. Ale nedostala vynadaný, že mluví sprostě, protože rodičům se asi zdálo, že tady se to může. Jenže takhle to s ní už potom bylo pořád. No a druhá chyba byla, že se pan Pištělák s paní Pištělákovou mezi výpravama stačili rozvést a každej si našel někoho mladšího, Tačka říkal, že pan Pištělák si polepšil, ale že teda paní Pištěláková nemá rozum, takovýho zajíčka. Ale mamka se naštvala a ptala se ho, jestli teda pan Pištělák může, ale paní Pištěláková ne. Načež tačka řek, že u chlapů je to normální, když to u ženských je to zvrácený, že pan Pištělák má druhou mízu a musí, když to paní Pištěláková si jenom něco dokazuje. No, já jsem si teda všim, že paní Pištěláková to docela zvládala. Ona taky nová paní Pištěláková nebyla o moc mladší než pan Pištělák. Když to pan Pištělák to nezvládal vůbec, poněvadž novej pan Pištělák byl stejně starý jako ten jejich nejstarší klacek. Oba teda vypadali líp než dřív, ale nevím, koho to napadlo, že spolu mají jezdit na výpravu. Kdyby jsme si měli vybrat, tak si necháme pana Pištěláka. To je jasný, protože on to všechno plánuje a zařizuje. A paní Pištělákovou necháme doma. A jezdí na výpravy se zajíčkem, že jo? Já proti ní nic nemám, ale na výpravu ji nepotřebujem. No a taky tam chyběla sluníčko Iva, co by se na všechny usmívala. Tu jsem tam chtěl mít, i kdyby mi mamka zase předhazovala ty její bombastický dcery. No prostě ta Pištělákovic rodina se sice zvětšuje, ale zároveň se nějak rozpadá. Na ségrině táboře to teda letos bylo drsný. Nějakou blinkací epidemii sice máme po každý, ale normálně to je tak třetina tábora. Ale letos blinkali všichni, kromě zdravotnice Marti. To ona asi nemůže, když je zdravotnice. Někdo zdravej zůstat musí, že jo? Tak nás všechny obcházela a měřila nám teplotu a vynášela nám kyblíky. Jozef na ní hrozně řval, že je úplně blbá a jak se jí něco takového může stát? A ona zase řvala na všechny ostatní, co jsme to v Jindřicháči sežrali. To jako v Jindřichově hradci, kam jezdíme na výlet. Ale oba jsou vedle, protože se nám to stává každý rok. Tak to asi nebude tím, co jsme kde snědli. I když je fakt, že v Jindřicháči jsme smíchali asi pět různých limonád a pak jsme se z toho všichni napili. A bylo to opravdu hnusný. Ale stejně to určitě není tím. Já jsem byl docela v pohodě, bylo mi teda blbě, ale mohl jsem si číst kačera Donalda, co jsem si ho koupil v Jindřicháči. A taky jsme každý dostali trochu koli. To prej pomáhá, když se to pije po lžičkách. No a taky je ta kola super v tom, že když ji člověk blinká, tak chutná stejně, jako když ji pije. Akorát je trochu teplejší. To byl takový můj letošní objev. A nakonec jsem byl rád, že taky blinkám, protože těch pár, co neblinkalo, nebo se z toho rychle dostalo, šlo na noční hru. A ta byla drsná jak prášky na blití, protože Radek si tam zlomil ruku a Marta si vyrazila v oko. Teda ještě ho má, ale nemůže ho otevřít a má monokl jako strýc budlibák, když moc pije a popere se s někým v hospodě. Tak jsem byl spokojený, že blinkám. No ale musím se rychle uzdravit. Mamka říkala, že pošle balík s bombónama, tak abych byl zdravej, až přijde. Protože jinak bych ty bombóny nemohl sníst a musel bych je někomu dát a já se hrozně nerad s někým dělím, protože to nemá cenu. A taky to mamka posílá mě, takže bych to měl celý sníst sám. To je logický. Byli jsme se sestřenicema u Borovnické babičky s dědou a rozhodli jsme se, že si postavíme klubovnu. Teda já jsem se rozhodl protože pořád čtu rychlý šípy. A tam mají všichni klubovnu. Tak jsem taky chtěl mít klubovnu. A sestřenice se nudili. Tak říkali, že teda dobře, že si postavíme klubovnu. Tak jsme šli za dědou, aby nám ji postavil. A on vymyslel, že nám ji udělá na půdě v takovým výklenku, co tam je jenom bordel. Teda oni takových míst mají hodně. Ale děda ten bordel nechce vyhodit a říká, že se mu to jednou určitě sejde. Tak jsme tam dali polstrovaný křesílka, co děda našel u sousedovic popelnice a taky stolek, co se válel na půdě. No a když jsme tu naši klubovnu takhle pěkně zařídili, tak jsme byli spokojení, že máme klubovnu a že kdyby jsme chtěli, mohli by jsme se tam scházet. Ale my jsme se tam nescházeli, protože nám to přišlo divný někde se scházet. A navíc se bojím pavouků a tmy a tam bylo v obojí. A tak jsme v klubovně nikdy nebyli ale kočky tam chodily kakat děda říkal že se jim líbí ty polstrovaný křesílka a že tam nemáme chodit protože to tam hrozně smrdí a je to tam hnusný a my jsme tam teda nechodili ale dali jsme tam pěknou záclonku a ceduli s nápisem naše klubovna aby všichni věděli Letos jsem kromě toho Segřinýho tábora jel i na Mamčin tábor, kam jezdí holky vodní z vodílu a jejich děcka. Protože vony ty holky už jsou všechny hrozně starý na to, aby jezdili na tábor. Ale asi je jim to líto nebo co, že už jako nemůžou jezdit. Tak berou svoje děcka a dělají, že je to hlavně pro ně. Ale ani mocné, já jsem to prokouk hned. Ty holky tam kromě děcek berou i svoje manžely. Teda mamka tačku nebere, že by ji dělal vo studu. Ale toho se vůbec nemusí bát. Jezdí tam spousta divných chlapů a většina z nich vypadá, že se nikdy nemije. Tak to by jsme na tačku ještě mohli být hrdí, kdyby přijel. Dospělí nás vždycky večer pošlou spát, ale sami zůstanou z hůru. Prej, aby drželi noční hlídky. Ale hrozně u toho řvou a ráno je většinou po celém táboře spousta flašek. Tak já nevím. Když držíme noční hlídky u nás, tak po nás nic nezbyde a jsme úplně potichu. Ale je fakt, že naši vedoucí taky v kuchyni vždycky hrozně řvou. Tak těžko říct. No každopádně se tam teda hrajou i nějaký hry a tak, aby to nevypadalo, že to je fakt jenom pro ty dospělí. A někdy se dokonce za něco převlečou, i když teda my to samozřejmě prokouknem, ale menší děcka jsou z toho celý odvaření. Jednou z toho dokonce byly odvařený i ty holky z mamčina v oddílu. To když hrál vádí Indiána. Sova říkala, že z toho asi neusne a že teda to jeho tělo, to je něco. A dospělí tu noc řvali ještě víc než jindy a mamka ráno říkala, že ženský jsou vříji. No ale jako celkově je ten tábor dobrý. Mám tam dokonce i nějaký kamarády. Jen teda jeden kluk mě tam hrozně štve, protože se taky jmenuje Ríša, což je od něj dost hloupý a mohl si to odpustit. Na to já nejsem zvyklej. A ještě má narozeniny dva dny po mně. Tak to už je vyloženě na schvál. No a samozřejmě je velký sportovec a hraje basketbal a je hrozně bezvadný. Aspoň podle mamky, která by mě určitě chtěla vyměnit. Ale nemůže. No ale prostě mi to ten plantážník kazí, no. Když už se musí jmenovat stejně, mohl by být tlustej a blbej, že jo? Abych jako vedle něj vypadal líp. tak dneska místo naší paní učitelky přišla nějaká jiná, cizí. A prej se ta stará paní učitelka už nevrátí, protože nás učila jinak, než se má. Tak já nevím, mně se to třeba líbilo, že nás to učila jinak. Nemuseli jsme číst babičku a starý pověsti český. Já jsem náhodou z babičky čet půl stránky a z pověstí dvě. A byla to v oboje hrozná nuda a bylo to strašně divně napsaný. Paní učitelka říkala, že to je právě proto, že je to tak krásný. A nebo možná, že je to krásný, protože je to tak divný. Teď nevím. No ale že je to fakt nářez a brutálně dobrý, ale že to ve 8 letech stejně nedoceníme a že by jsme k tomu akorát získali odpor a na tom, že ona se podílet nebude. A že jí sice pan ředitel hrozil, že ji vyhodí, ale že Karel Havlíček Borovský taky bojoval proti útlaku. Na pana ředitele ona je vůbec nějaká vysazená, Vždycky říká, že tělocvikáři by ředitelama být neměli. Že to je jak za socialismu. Tak já tomu moc nerozumím. Ale je pravda, že pan ředitel moc chytře nevypadá. Má takový ty divný, vepředu krátký, uprostřed na ješka a vzadu dlouhý fotbalistický vlasy a hrozně úchylně se směje. Ale možná jsem zaujatej, protože mám paní učitelku rád. Takže když ona nemá ráda pana ředitele, tak já taky nemůžu mít rád pana ředitele. Poněvadž to by pak bylo dost náročný. No každopádně už nás teda asi učit nebude. A ta nová paní učitelka říkala, ať se nebojíme, že s ní o ty klenoty české literatury nepřijdem. Tak to asi teda ty divný, krásný věci nakonec budu muset číst a získám k ním odpor. dneska k nám po obědě přišel na návštěvu strýc Petr. To je ten, co často střídá paní, co s ním bydlí. A řekl mamce, že přišel za mnou a že jdem hrát na počítači. Což se teda mamka moc netvářila. Ale tačka doma nebyl a ségra taky ne. Tak nám to dovolila. Tak jsme hráli nějakou střílečku, co je jinak hrát nesmím. Ale že přišel strýc Petr, tak to bylo dočasně povolený. Teda mělo to být jenom na hodinu. Mamka mi vždycky ke hraní dává minutku, ale já jsem už dávno přišel na to, že když na ty minutce nacvakám víc, takže na to nikdo nepřijde. Když jsem byl mladší a blbější, tak jsem vždycky musel chodit za mamkou a prosit, aby mi tam ještě pár minut přidala. Ale teď už v tom umím chodit, takže když jsem skoro na nule, tak tam nenápadně něco nacvakám a je to. Ukázal jsem to strýci Petrovi, ale moc ho to teda nenadchlo. Takovej strýc budlibák, ten by z toho byl celý bez sebe, jak jsem to vymyslel. Ale strýc Petr, ten je prostě takovej studený, no. To člověk musí udělat nějaký korfíkl, aby ho překvapil. No a když už ta hodina trvala fakt dlouho a venku už se udělala tma, zeptal jsem se ho, jestli si třeba nechce taky popovídat s mamkou, že s ním hraju rád, což je pravda. Strýců zase na rozdávání nemám a tak je fajn, že je tenhle taky na něco dobrý. Ale tak, aby to mamce nebylo líto, ale on říkal, že ne. Že už si všechno řekli, když spolu bydleli. A teď, že už si spolu povídat nepotřebujou. Hlavně proto, že mamka na něj vždycky vytáhne. Že jako jeho starší ségra všemu rozumí líp a že by si vodní měl nechat poradit. Tak já nevím. Je pravda, že po strýci Budlibákovi má strýc Petr nejlepší náběh na černou vovci rodiny. Takže by si vodní možná nechat poradit měl. Ale zase já třeba taky nemám rád když se na mě se gravitahuje. Takže ho chápu. No každopádně jsme teda hráli a hráli a už muselo být hrozně pozdě a ještě navíc to bylo strašidelný. Takže jsem se bál, že se v noci budu budit a budu muset chodit čůrat, což je blbý. Protože potom vždycky přijde mamka a ptá se, jestli mi není špatně a tak a nikdy si nenechá vysvětlit, že jsem prostě jenom potřeboval jít čůrat. No a pak na nás přišla mamka i s tačkou, který mezi tím vyzve cégru ve zboru. A začali hrozně nadávat, jak si to představujem a co se to dneska děje a jací ti mladí jsou a nejsou a kde si co Tak já jsem si říkal, že vyzkouším, jestli když se všechno vždycky svede na tačku, jestli by se to takhle třeba nedalo udělat i se strýcem. A tak jsem řekl mamce, že se prej na strýce vždycky vytahuje a že jemu to vadí a že s ní proto nechce mluvit, a fakt se to všechno svezlo na něj a mě nikdo nenadával. Tak v podstatě si za to mohl sám. Kdyby pochválil trik s minutkou, nic bych na něj neřekl a mohli jsme to slíznout oba. Mamka zase vytáhla, že bych se měl víc hýbat, jinak budu tlustej a žádná mě nebude chtít, což mi teda nějak extra nevadí. Street budlibák je taky dlouho bez tety a někdy si to docela užívá, i když je teda taky často smutnej, to je pravda. Ale to je tím, že teta byla moc fajn a umřela mu. to já budu třeba bez nějaké, která by byla úplně hrozná. A hlavně, když budu bez ní, tak i kdyby byla fajn, tak se to nikdy nedozvím, takže mě to nebude trápit. No prostě mamka to nemá úplně moc dobře promyšlený. Ale koupila mi kolečkový brusle, i když jsem nechtěl, protože se bojím i na kole. Dostal jsem taky spoustu chráničů. Na kolena a taky na lokty a taky rukavice a helmu, kdybych prej spad, což bylo dost pravděpodobný. Tak jsem volal Honzovi, jestli by šel se mnou, ale ten zrovna nebyl doma. Tak jsem se rozhodl, že Sajdlovi odpustím, že pořád říká čili a půjdu s ním, jenže ten se bál, že by se mu něco stalo. Tak jsem mu vysvětloval, že brusle budu mít já a on mě bude jenom chytat a přitom, že se mu nic stát nemůže. Nebo jako jo, ale nic vážného. Jenže on je srap. Tak řekl třikrát čili a položil to. Tak ať si nakašle a spraví si oči. Mamku potom napadlo, aby šel s Radimem od mašláru. Že teda sice je sígr a dobytek, ale že já ven moc nechodím a že on se vyzná. No, tak já jsem nechtěl, ale musel jsem. Ale Radim naštěstí zrovna někde lítal a nebyl doma. Tak mamka říkala, že jsem teda asi už velký a že to zvládnu sám, že na tom nic není. Jenže než jsem stačil jít, tak přišli na návštěvu sestřenice s tetou. A to já už jsem věděl, že to zase odnesu, protože sestřenice chodí na gymnastiku a sportujou a tak. Ony jinak nejsou zlí, ale nějací velcí kamarádi asi nikdy nebudem, protože mi dost často nějak zavaří. A taky, že jo, přemluvili tačku, aby mi oddělal brzdy, že ty jsou úplně na nic, Stejně se prej brzdí tak, že člověk dá nohy od sebe a udělá kolečko, což jsem vůbec nepochopil. Ale obě říkali, že je to hrozně jednoduchý a že to půjde samo. Tak mi taťka ty brzdy oddělal. A já jsem si dal brusle a oni se rozhodli, že se půjdou podívat, jak to jezdí. Tak šli. Já jsem měl z takového malého kopečku, co vede k naší popelárně. Žádný kolečko jsem samozřejmě neudělal a zastavil jsem až o ty popelnice. Viděl to i pan Grossman, co je u nás v domě důvěrník a co na mě vonehny nabonzoval, že se mu otevřel, i když jsem neměl. Takže tohle určitě taky rozkecá po celém domě. No každopádně na kolečkový brusle už teda dobrovolně nikdy nejdu. Rodiče si dneska pořídili další akvárium. Dohromady už mají tři. Já teda nechápu, co na tom vidí, ale strýc Budlibák říkal, abych jim to přál, že už jsou spolu dlouho a že potřebují nějaký blbosti, o kterých by se spolu mohli bavit, protože jinak už si všechno řekli. A je fakt, že spolu furt rozebírají pH a furt mají jakýsi barevný papírky a řeší jakýsi uhličitany nebo co. A oni z toho nadělají. Prostě tam jsou nějaký ryby a buď plavou, to je dobrý, anebo už neplavou. No a pak rodiče ví, že to udělali blbě tak tu vodu vylejou, dají tam jinou a koupí si nový ryby, že jo. To já třeba chovám křečíky a to je teda daleko lepší, protože toho křečíka člověk může hladit a tak. A navíc tam má kolo a domeček a hrozně se na tom vyblbne. A někdy je taky pasu. To jim ve obýváku udělám velkou vohradu z knížek a můžou si tam běhat. To je aspoň o něčem. Zatímco ty ryby nic nedělají. Většinu doby stojí na místě a debilně koukají a to je celý. A když člověk zaťuká na sklo, tak plavou pryč, zatímco křečíci vždycky přiběhnou. A taky jsou daleko chytřejší. Když jim vyměňuju piliny, tak tam vždycky najdu spoustu schovaného jídla. To oni si takhle schovávají, kdybych na ně náhodou zapomněl. Ale já na ně nikdy nezapomenu, protože jsou fajn. No a to jejich jídlo je mimochodem fakt dobrý, zvláště takový ty medový dropsy. Na ty já někdy chodím, Kdež toto rybí jídlo hrozně smrdí takže jsem ho nikdy ani nevochutnal. Byli jsme na návštěvě na zahradě u prastříce Pavlaty. Není to teda vlastně můj prastříc, ale taťka říkal, že krev to je. A navíc se nám uvolnilo místo políšeňský babičce s dědou, co už nás nechtějí vidět. A prastříc babiččin brácha, takže je jako náhradník ideální. Tak jsme za ním jeli, Předtím jsme se s ním nějak moc nebavili a viděli jsme ho jenom dost výjimečně. Ale teď hold máme ty příbuzenský pozice volný. Tak si můžeme někoho přibrat. Prastrýc je moc fajn. Prateta mi teda dala velkou pusu, což já hrozně nerad. Ale pak to spravila limonádou a takovýma bombónama, co na nich bylo napsaný cosi jako kamene bombone. Prej jsou až z Chorvatska, ale koupila je u nich v samoobsluze. Ony teda vůbec nebyly tvrdý, ale vypadaly tak. Takže jsem se nemusel dělit, protože se všichni báli, aby si na nich nevylámali zuby. Prastrýc mi pořád říkal syre a vodil nás po celý zahradě. Ukázal nám i sklep, kde si vrtá tunel, a říkal, že se chce prokopat do Moskvy. To jsem moc nepochopil, ale všichni se smáli, tak jsem se smál taky, aby to nevypadalo, že jsem hloupej. No a v tom sklepě se taky pálí alkohol, ale to se nesmí říkat. Po prohlídce mě prateta poslala natrhat maliny. Tak jsem vzal i ty zelený, nezralý, protože jsem jim chtěl ušetřit práci. Ale mamka mi potom hrozně vynadala, že ty se nezbírají a že teď nebudou mít nic pro vlastní vnoučata. Ale prateta říkala, že to nevadí. No celkově jsou vodost lepší než líšeňská babička s dědou. Nechci to zakřiknout, ale vypadá to dobře. Tak si je asi necháme. Tak jsem se dneska poprvé pral. Teda poprvé ne, ale poprvé mě u toho povzbuzovali. Kamenský totiž vo paní učitelce řekl, že má velký zadek. No, kvůli tomu vlastně ne, to mi bylo docela jedno, protože už nemáme tu naši původní paní učitelku a máme nějakou jinou, se kterou mě to moc nebaví. No sice by se teda oni takový věci říkat neměli, ale ať se kvůli tomu s Kamenským pere sama. To já bych se jí takhle nezastával, protože si to nezaslouží. Jenže von pak urazil gumítky, že je to pro malý děcka a jak se na to někdo může dívat a že nic blbějšího nikdy neviděl. A to teda přehnal. To už jsem nemohl jinak, protože gumitci jsou nejlepší večerník vůbec a hubu si na ně nikdo otvírat nebude, protože je tam všechno, záhady a kouzla a tak. No a bydlí ve stromě a pijou hopsinkovou šťávu a jezdí na takovým tobogánu. No prostě jsou skvělí a kamenský je plantážník. Paní učitelku ať si klidně pomlouvá, ale gumítky měl nechat na pokoji. No ale nejvíc mě překvapilo, že děcka fandili mě, to jsem teda nečekal. Von Kamenský vyhrává všechny závody a je nafoukaný, takže ho asi nesnáší ještě víc než mě, což je bezva. Jenom bylo blbý, že když na nás potom dolít dozor, tak jsem se nemohl vymlouvat, že jsem se nepral. Ale nabonzoval jsem i jeho, takže jsme za paní učitelkou na kobereček museli voba. Zkoušel jsem se vymluvit, že voní Kamenský říkal škaredý věci, ale nezabralo to, nebo teda jenom částečně. Já jsem dostal jednu poznámku a kamenský dvě. Ponuž tom denníčku snad ani nemůže mít místo, ale závody vyhrává. Mamka by ho za mě určitě vyměnila, kdyby to šlo. No ale dostal dvě poznámky, a to je dobře, protože si to zaslouží. A mimochodem se zase potvrdilo, že paní učitelky nepoznají, když se jim lže, i když vždycky tvrdí, že jo. Tak k nám přijel strýc Budlibák, ale nebyla s ním vůbec sranda. Ani nepřivez žádný film s Chuckem Norrisem a ještě k tomu byl úplně střízlivej. Takže bylo jasný, že se něco stalo. Taťka mu dokonce udělal roládu. Sice jsme teda konečně zjistili, že taťka nekecá a že umí udělat roládu, ale zase bylo jasný, že je to vážný, když šel taťka takhle do sebe. Tak jsem se strýce ptal, co mu je, ale rodiče mě poslali, abych si šel hrát. Ale mě to nebaví si hrát, když se mluví o něčem zajímavým. Tak jsem poslouchal za dveřma. Strýc Budlibák pořád mluvil o nějakým ráčkovi, co ho má v sobě a co si prokousává cestu ven. Nebo tak nějak to aspoň strýc popisoval. No bylo to jak ta pohádka o tom klukovi, co spol k semínko a vyrost mu z pusy strom. To musí být dost blbý, když se člověku něco takového stane. Proto taky nejím melouny. I když teda nevím, jestli melouny rostou na stromech. To by musel být pořádný strom, aby unes takový macky. Já jsem si říkal, jestli kdyby strýc hodně skákal, jestli by toho ráčka nevyblinkal. A taky, že asi ani jemu se u strýce břiše moc nelíbí. No ale tak neměl tam líst, že jo? A když šel strýc potom domů, tak jsme to probírali se ségrou. A prej jsem to celý pochopil špatně, že ten ráček je nějaká nemoc a že to strýc má z toho svýho pití, že si prostě propil díru do břicha. No ale nejde mi do hlavy, jak může ségra vědět, že si tam tu díru propil a že mu tam nevykousal ten ráček. Ale ona si ze mě někdy dělá srandu. Tak těžko říct, jak to je. Tak jsem zas byl u borovnický babičky s dědou a zrovna tam byl patriček to je ten můj natvrdlej strýc, co je ale o trochu mladší než já, ale je taky tlustej. Tak to je fajn. Někdy si říkám, vokolik by na světě bylo líp, kdyby tady byli jenom tlustí lidi. Nemusel bych pořád poslouchat, že Seidl je sice divnej, ale hubenej a že Tomáš Pertlík dokonce cvičí na rybstolu a že Honza je taky hubenej, i když stejně jako já nic nedělá a jenom žere. Ale tomu bych to odpustil, protože je kamarád. No každopádně jsme se s Patričkem nudili, protože já doma jenom chodím do školy a hraju na klavír a na počítači a někdy si čtu. A u babičky nic z toho není. Teda knížky jo, ale samý encyklopedie a tak. Oni hrozně nadšeně luští křížovky. Teda luští. Oni nic neví. A na to právě mají ty encyklopedie. Tam je to všechno napsané. No ale mě takový luštění vůbec nebaví. Tak se tam někdy nudím. No a s Patričkem taky nic moc nebylo. Ale děda říkal, ať jdem běhat po venku, jako normální děti. A to teda nevím, kde na to přišel. Normální děti běhají po venku doma a za dědou a za babičkou jezdí na výkrm. Aspoň to teda říkala mamka. Ale je zase pravda, že my dva už výkrm nepotřebujeme. Tak jsme šli a zjistili jsme, že v kravíně jsou takový velký hory kulatých balíků sena nebo slámy. Já jsem z města, takže nevím, jestli je v tom nějaký rozdíl. Jestli se tomu tak říká proto, že je to suchý, nebo je seno a sláma něco jako voves a žito. Mámka by to určitě věděla. Ale když já vždycky přestanu poslouchat, když se mluví o kytkách, protože mě to hrozně nebaví a protože je to voprus. I moje první paní učitelka klavíru mi věci vysvětlovala tak, že v tom byli i mimozemšťani. Tak nechápu, proč by to nemohla zvládnout i mamka s kytkama. No to je jedno. Po těch horách Sena nebo Slámy se hrozně dobře lezlo Babička nám říkala, ať tam nechodíme, aby se nám něco nestalo Tak kdyby jsme věděli, kde jsou, tak jsme tam byli už dávno Ten kravín je vůbec takovej divnej Ono to tam tak divně hrká a tak Ale nikdy jsem tam neviděl nikoho jít Děda říkal, že to bych musel vstávat dřív Že jsem nikdy neviděl ani pošťáka Tak těžko můžu vidět lidi, co chodí do kravína ale tak ty krávy se snad taky chtějí vyspat. To mi teda přijde nějaký podezřelý. No každopádně z druhé strany, než jsou ty hory sena nebo slámy, jsou takový velký vrata, na kterých je vždycky řetěz a který jsem taky nikdy neviděl otevřený. Ale dali se povotevřít. Tak jsme si řekli, že to musíme proskoumat. A Patriček to držel a já jsem se protáhl dovnitř. Ony ty vrata nebyly moc dobře udělaný, ale stejně nás překvapilo, že jsem se tam vešel. To jsem byl spokojený. Všude tam bylo strašně moc prachu a špíny a vypadalo to, že už tam aspoň sto let nikdo nebyl. A pak tam byla taková palanda a na ní něco zakrytýho černou plachtou. Tak mě bylo hned jasný, že to nejspíš bude mrtvola. Nedívám se na aktu X jenom tak, ale hrozně jsem se bál, že tam fakt je. Tak jsem se radši nedíval a utekl jsem. Teda ve vratech jsem se zasek a vypadalo to bledě, ale pak jsem si vzpomněl na tu mrtvolu a šlo to hned. Říkali jsme si, jestli to máme říct dědovi, že mají v kravíně mrtvolu. Ale když my tam nesmíme, takže oni jakože nevíme. No, ono stejně. Jestli tam fakt je, tak už je jí to jedno. Takže když najdou někdy potom, tak se nic tak hroznýho nestane. Honza mě dneska pozval, ať jdu bobovat ke Gogolovi. To je jedna zavřená hospoda tam u nás. Že to tam je skvělý a že tam dělají takový zvláštní závody. Tak já jsem šel, ale Honza tam nikde nebyl. Tak jsem se šel zeptat k ním domů a zjistil jsem, že to dostal zakázaný, protože zase střílel z balkónu na nějaký starý paní a vomilem trefil svou mamku. A přitom jí vysvětloval, že na ní vůbec nemířil a že to je celý jeden velký vomil. No ale měl zaracha, tak jsem musel jít sám. A když jsem se tam vrátil, tak tam zrovna přišel Kamenský. Tak normálně bych na něj pustil Honzu. Ale když měl zaracha, tak jsem raději dělal, že nic. U Gogola se nebobuje jenom tak. Je tam takový bezvadný koryto, co má po obou stranách takový hnusný zahrádky s plotama s vosnatým drátem. No a hlavní je na něj někoho z těch bobů vyhodit. Nebo aspoň do příkopu. Tam je nějaký beton a tak. Tak to se taky počítá. A vyhrává ten, kdo dojede jako první, ale většinou se nikam neženem a zhazujem se do příkopu a na drát, protože to je nejlepší, že jo? Kamenský má skvělý boby s volantem, takový ty, co jsem vždycky chtěl, ale protože jsme minulý rok jeli na dovolenou, tak jsem si je letos ani nepřál, protože jsem věděl, že by to bylo zbytečný. Ale byli jsme se na ně aspoň s podívat ve obchodě. On sice říkal, že musí být hrozně blbý a že takový boby přece nemůže nikdo chtít. Ale viděl jsem na něm, že by je taky chtěl. Byl úplně na měko. No hlavně, že už nemusím jezdit na lopatě. Tu jsem měl jako malej a bylo to příšerný. Rodiče samozřejmě pořád opakovali, že je to daleko lepší a že aspoň nemusím do kopce tahat nic těžkého. No, to je sice fakt, ale dolů to na lopatě vůbec nejede, a člověk pořád někde dřezatkem. A navíc se na tom vůbec nedá zatáčet. No každopádně, u Gogola to bylo fajn. Kamenský dostal co proto. A odcházel s úplně vodřenýma bobama. To teda nebyla moje práce. Oni se na něj totiž všichni spikli. Protože měl ty frajerský boby. Teda na začátku. Na konci už to byl spíš takovej křáp. A dobře mu tak. No a já jsem to vodnes jenom natrženýma kalhotama. A to je dobrý protože to mamka zašije. Ale takhle vodřený Bobby to už nic nespraví. Tak jsem měl radost. Tak už byl zase Silvestr. Dospělí se na něj vždycky hrozně těší, ale já si myslím, že je to ten nejhorší svátek v roce. Všichni se vždycky opijou a přežerou a dívají se na něco v televizi. Tak do mi to bývá dobrý a pak už tomu většinou nerozumím. Tak brzo usnu. Ale pořád mě někdo budí, tak si jdu lehnout do postele. Ale stejně mě v půlnoci zase vzbudí, abych si s nima přiťuknul a tak. No tomu už vůbec nerozumím. Kdyby nebylo těch hodin v televizi, tak to člověk ani nepozná, že je půlnoc. A ten nový rok je úplně stejný jako ten starý. Člověk si dá nějaký přecevzetí a za tři dny na něho zapomene. No a po půlnoci vždycky jedna v operní pěnice zpívá hymnu. Mamka vždycky říká, Ježíš Maria, Ježíš Maria, to je hrozný, ale stejně se na to každý rok díváme. A ta paní je každý rok o trochu starší a tlustší a má trochu méně vlasů. Tak podle toho se pozná, že už je další rok až že nevopakuje pořád to stejný. Akorát jednou byl Silvestr moc fajn. To bylo před dvouma rokama, když u nás byl strýc Budlibák, co je s ním vždycky velká sranda. A ten jediný byl až do půlnoci v pohodě. To on asi jak tolik pije přes rok, tak toho vydrží víc. Takže mu ta Silvestrovská dávka nic neudělá. 1997. Tak jsme dneska s mamkou zase potkali paní Hamáčkovou. To je ta stará paní, co skoro nikdy nechodí ven. A když ji vidíme, tak zrovna vychází z bytu, ale nikam nejde. Tak si říkám, jestli ona třeba nestojí za dveřma a nečeká, až tam někdo půjde, aby se s ním jakože potkala a mohla si s ním popovídat, protože už je stará a nikdo za ní nechodí. Tak já bych za ní klidně chodil. Ale to ona by asi nechtěla, i když jsem podle ní nejslušnější dítě z baráku. Což teda jsem. No, každopádně, paní Hamáčková tam sebou měla svou Ségru, co už je taky stará, ale vypadá trochu mladší než paní Hamáčková, i když je starší. No a ta její Ségra nám povídala, jak teď žila se synem Rok v Austrálii a jaký to tam je perfektní a že si to vůbec neumíme představit a že tady je všechno hnusný a všichni jsou takový odporní a rozpadlí a tlustí. Ale ať si z toho nic neděláme, že za to nemůžem a že kdyby jsme chtěli, tak nám ukáže fotky. Ale ať si dáváme bacha, protože pak už se nám to tady u nás nebude líbit vůbec. Protože tam mají všechno lepší. No a mamka se jí ptala, proč tam teda nezůstala, když je to tam tak skvělý. A ona říkala, že tam nikomu nerozuměla, a že tam spolu ti důchodci celý dny jenom tlachaj. A to, že není nic pro ní. Ni. Tak paní Hamáčková říkala, že by možná tlachala s nima, kdyby uměla anglicky. A že teda doufá, že to v tom jejím malým, hnusným, rozpadlým českým bytě vydrží. A že kdyby ne, takže jí určitě nebrání a může jít bydlet nám. A pak ukázala na mě a říkala, aby si mě prohlídla, že takhle slušní děti teda v Austrálii určitě nemají. A ta její segra říkala, že mají, ale že teda nejsou tak tlustí a že všechny umí surfovat, což já určitě neumím. Tak jsem se urazil a řekl jsem jí, že hraju na klavír a že se mi chce čůrat. A tak jsme mohli utéct. No ale stejně, koho to zajímá, co mají v nějaký blbý Austrálii, klokana nepřivezla, tak co? Dneska jsme s tačkou byli v kině na novým Star Treku. Mělo to teda titulky, takže jsem moc nevěděl, o co tam jde, ale byl tam kapitán Picard a Borgové a Fazery a tak. Takže jsem byl spokojený. Akorát se teda bojím, jestli usnu, protože to bylo fakt hodně strašidelný. Taťka tvrdil, že se vůbec nebál, že nebylo čeho, ale já vím, že jo. Však kapitána Picarda málem asimilovali, tak to by se bál každej. Teď on je tam z nich všech nejlepší a je to můj oblíbenec. A ten jeho seriál je taky nejlepší. Pak je ještě ten animovaný, ten je teda fakt trapný. A dávali ho ráno s pohádkama od Disneyho. Ale byl tak blbej, že když jsem si měl vybrat mezi tímhle a malou mořskou výlou, vybral jsem si malou mořskou výlu. A to už je teda co říct. No a pak je ještě ten starý s Kirkem, ale tam jsou hrozně předpotopní treky a ti herci jsou celý jací si divní. Ten mě nebaví. A pak byl hluboký Vesmír 9. Ten jsem nikdy neviděl, protože ho nedávala jednička, ale nova a premiéra. A v obě to teda hrozně zmršili, protože ho vysílali v neděli po obědě. No který blbec tohle mohl vymyslet? To teda od pana ředitele moc chytrý nebylo. Já jsem mu kvůli tomu jednou volal, ale nezved to, srab. No, každopádně Star Trek se dává v pátek v odpoledne za odměnu, že bude víkend, ne v neděli po obědě, kdy jsme vždycky na výletě. To fakt nevím, co to bylo za divný nápad. No a pak je ještě Voyager. Ten má kapitána Janewayovou. Tak ta má sice příšerný drdol, fakt hrůza. Ale jinak je dobrá. Ne tak dobrá jako kapitán Picard, ten je nejlepší, to je jasný. Ale jako dýchá mu na záda. Tak uvidíme. Paní učitelka nám ve škole vysvětlovala rozdíly mezi holkama a klukama. Trochu u toho koktala a občas to bylo docela nesrozumitelný. No ale jako to hlavní je jasný jak facka. Holky nemají pindíka a jsou tlustší. Taky nám říkala, jak se dělají děti. Ale tamto teda už bylo úplně divný a nebylo by to moc jasný. Taky nám říkala, jak se dělají děti. Ale tamto teda bylo už úplně divný a nebylo by to moc jasný. Pre jako kluk a holka musí být nějak blízko u sebe. A bum, už to je. Tak jsem se bál, aby jsme spolu se ségrou něco neměli, když pořád sedíme před televizí na sedačce blízko u sebe. Tak jsem jí řekl, ať si sedne dál, ať z toho něco není. Takhle to šlo pár dní, až mě jednou tačka v noci vzbudil a řek, že si musíme promluvit jako chlapy. Myslel jsem, že mě zase pošle na poštu, aby tam nemusel sám, ale tohle bylo o ségře a o mně. Tačka říkal, že vedle sebe holka a kluk musí ležet a že aby spolu měli dítě, tak se jí von musí dotýkat pindíkem. A taky říkal, že já se ségry pindíkem nedotýkám, takže spolu dítě mít nemůžem. Tak jsem se ho ptal, co až budu velkej a budu mít nějakou holku. Jak teda pak poznám, kam s ním, jestli to je jedno nebo jak je to udělaný. A von říkal, že to je automatika. Že se to zařídí samo a že můj pindík se o to postará. Tak se mi ulevilo, že se ségrou nebude mít dítě a šel jsem spát. Sajdl mě pozval k ním na chatu. Tak jsem jel. My totiž chatu nemáme. Tačka říká, že až začne jeho firma vydělávat, tak budeme mít takový chat klidně deset. A mamka mu vždycky nadává, že to říká furt a že jsme rádi, když se náš favorit rozjede. Načiž se taťka naštve, protože nemá rád, když mamka Béďovi říká favorit. A pak se začnou hádat, protože mamka řekne, že když mi líšeňská babička může říkat chlapečku, tak ona tý blbý káře může říkat favorit. A jak se u nás doma řekne líšeňská babička, tak se naši skoro vždycky začnou hádat, i když už se s ní nebavíme a jak mi neříká. Ale pořád nás takhle pronásleduje. Moc tomu nerozumím, protože jsme přece jeli na dovolenou do Řecka a protože nám líšeňská babička může být fuk. No ale rodiče jsou občas takhle zaseklí, že se hádají o něčem, co už je dávno pryč. Tak možná je to baví, těžko říct. No ale hlavní je to, že nemáme tu chatu. Taďka za to teda nemůže, za nás třeba na dovolenou, že jo. Ale stejně, tak jsem tady jel na chatu se Sajdlem, i když ho nemám moc rád. Ale chatu máno. Tak nejdřív jsme stříleli diabolkama na terče. Saidl dělal hrozný caviky s tím, že se nesmí střílet, když neležíme všichni na matračkách. A já jsem pak jednou vomilem omylem vystřelil tak, že ho to málem trefilo. A on se mohl zbláznit a pořád řval, že jsem ho málem zabil a že už mohlo být po něm a úplně zapomněl říkat čili. Navíc to byla jenom diabolka. No ale jak má tu hrozně starostlivou mamku, tak ta se na mě dost mračila. A se střílením byl konec. A museli jsme jít k rybníku. Ale Seidl má takovou super loď na dálkový ovládání. On si pořád jezdil sám a nechtěl mi to půjčit, protože je to prej hrozně složitý a že bych to nezvlád a že bych můj rozbil a kde si cosi. No a měl teda pravdu. Jen co mi to konečně dal, tak jsem to s tou lodí napálil do takového malého stromku hnedka u břehu. Ale to bylo nechtěně. My doma žádnou loď na dálkový ovládání nemáme, protože ta tačková firma furt nevydělává. No a taky to bylo tím, že mi to nechtěl půjčit a musel jsem na to tak hrozně dlouho čekat. Tak jsem byl moc natěšený. Takže to vlastně byla jeho chyba. Ale na chatu už mě teda asi nepozvou. Dneska jsme s paní učitelkou byli na exkurzi v trolejbusovém depu. A byl to teda děsnej voprus. A to mám trolejbusy ze všech těch vozítek nejraději. Protože vzadu houpou a když jedou, tak vydávají takovej zvláštní zvuk. jako by vrněli. Ale tak jako elektricky. A to je dost dobrý. No ale koho zajímá, kde spí a jak často jim někdo kontroluje motor a podobně. Třeba můj tačka tady na ty věci je. Ten by z toho byl odvařený. Toho by od tam vůbec nemohli dostat. Ale naše třída má teda úplně jiný zájmy. Většina jsou blbí sportovci. No a pak jsem tam já a Martinka Jiřičková. No a ona je skvělá. A já chodím plavat a hraju na klavír a o trolejbusy se nezajímám. Pro mě je hlavní to, jestli to jede tam i zpátky. Jestli to je prostě takovýto klasický, obousměrný. Nebo je to takovýto divný, kdy to jede jenom tam a jezdí to pořád dokola a nemá to žádnou konečnou a říkají tomu v okružní. To je prostě proti přírodě. Do toho bych dobrovolně nevlez. Však to taky většinou jede na nějaký divný místa. Třeba k tomu ústavu pro ty pošahaný děcka nebo tam, kde bydlí líšinská babička. Tak to asi nebude náhoda, že jo? Proto já radši autobusama nejezdím, když nemusím. Protože ty ostatní věci jsou rozumný a tohle nedělaj. Ale u autobusů člověk nikdy neví, jak na tom je. Však takový ty divný dálkový spoje, co mají zlý řidiče, a co u nich není jasný, kde si mám koupit lístek a odkud mi to jede a kde to najdu, to jsou vždycky autobusy. Tak jasně, trolejbus by tam nejel. Proč asi? A mimochodem jsem nikdy nepochopil ty děsně divný jízdní řády, co vypadají jak nějaký tajný zašifrovaný zprávy. A nejspíše nechápe ani tačka. Nebo to teda zatím nikdy netrefil. Ale to se nesmí říkat, protože tačka je na to nějaký přecitlivělej. Možná jak vyrůstal u babičky, u toho divného protipřírodního autobusu, takže to na něm zanechalo takovýhle následky. Zase byly ohňostroje na přehradě. Dřív to bývalo dobrý, ale teď to stojí za pendrek. Hlavně proto, že se k nám vždycky všichni nasáčkujou. Ono totiž, když jde člověk na tu přehradu, tak je tam všude strašně moc lidí a člověk nic nevidí a ještě se bojí, že ho ušlapou. To se mi jednou málem stalo, když jsem byl ještě úplně malej a bydleli jsme tehdy ještě jinde. Držel jsem se mamky za ruku, ale všude bylo hrozně moc lidí a najednou mě to vodní odneslo a já se mi nemohl najít. Tak jsem si sedl na zem a začal jsem brečet. Jednak je to jistota, jednak jsem stejně nevěděl, co jinýho. No ale jak oni na ty vohňostroje všichni chodí vožralí, tak mi nikdo z těch lidí nepomohl. Jenom na mě teda nešlapali. Ale jinak nic. Ale naštěstí mě rodiče slyšeli. Tak za chvilku přišli. No a pak jsme se přestěhovali tady do toho paneláku, kde bydlíme teď a kde chci bydlet pořád, protože je to v něm skvělý. Rodiče si furt stěžujou, že je to moc malý, ale mně se to zdá parádní. Mám tam svou garáž a tak. Teda jako není to garáž, jenom tomu tak říkáme. Ale když to někomu řeknu, tak hrozně kouká. Protože garáž v bytě, to hned tak někdo nemá. No prostě je to tam boží. No ale hlavně teda máme balkon. Tam se chodí přes náš pokoj a já se tam trochu bojím, že to spadne, ale ještě nikdy to nespadlo. No a právě kvůli tomu balkónu se k nám na vohňostroje všichni nasáčkujou. Pan a paní Mašlárová s tím jejich sígrem Radimem a taky teta se a se sestřenicema. Poněvadž z toho našeho balkónu jsou ty vohňostroje vždycky parádně vidět. Akorát je nám teda na nic, že máme balkón a nemusíme se nikde tlačit, protože přijde tolik lidí, že je narváno i u nás doma. A co teprve na tom balkóně? tam se vždycky musíme střídat. Já jsem mamce říkal, že by za to měli něco vybírat, protože balkón mají v domě všichni, ale z našeho je to vidět nejlíp a některý jsou úplně na druhou stranu. Tak mamka se smála a říkala, že to mám z toho čtení, takový nápady. Ale taťka z toho měl radost a říkal, že jsem drobný středatel a živnostník a že je rád, že bude mít komu předat tu svou firmu, že je vidět, že na to mám hlavu. Na tačku to dneska zase jednou přišlo a byli jsme celý odpoledne zavření v dílně. To je taková komora, co máme doma. A co tam tačka má všechno svoje nářadí a pod stolem tam máme koš, kam se háže špinavý prádlo. Mamka si vždycky stěžuje, abych to tam neházel jak hnůj a hezky to poskládal. A já se vždycky ptám, proč to mám skládat, když se to potom stejně pomačká v pračce. Tak to je úplná blbost, že jo? Ale mamka je prostě taková, no. Když přijedu z tábora, taky vždycky dostanu vynadaný, proč je všechno tak špinavý a smradlavý. A ještě horší je to s žehlením. Mamka se mě to snažila naučit, že to jako budu potřebovat. Tak to už vůbec nechápu. Teď mám mamku a pak budu mít nějakou svou paní. Ale mamka říkala, že jsem tlustej, takže mě třeba žádná nebude chtít a že si budu muset žehlit sám a že tlustí to umět musí. No tak se mě to snažila naučit a říkala, že to tričko vždycky musím obrátit na ruby. I do toho našeho koše, protože jinak by se zničily ty potisky. No ale pak mi ségra říkala, že to je blbost a že se nic obracet nemusí. Tak jsem to obracet přestal. A pak mi mamka nadávala, proč poslouchám ségru, když vím, že s ní casnuje puberta a že to musím obracet. No a pak mi asi za měsíc vynadala, proč to pořád obracím, že jí to přidělává hrozně moc práce, když to musí všechno zase obracet zpátky. Tak teď jsem z toho zmatený a žehličky i toho prádelního koše se bojím, protože mi kvůli nim furt někdo nadává. No každopádně, někdy do té komory musím. Tačka se totiž občas zblázní a říká, že chodím na kdo ví co, ale že neumím vůbec nic z těch chlapských věcí. Tak já to moc nechápu, na co bych to potřeboval, když mám tačku. Tak buď přijde, nebo mu můžu zavolat a řekne mi, jak se to dělá. To je zbytečný se to učit, že jo? Ale to on nechápe. Tak musíme furt něco dělat. A mě to vůbec nebaví. A ani mě to nezajímá. Kdyby tam tačka měl fejzry a fotonový torpéda a tak, tak to by šlo. Ale tačka má jenom takovou jakože svírací kovadlinu a nějaký šroubováky a spoustu takových kovových udělátek. Vypadá to tam jak v nějaký mučírně a já tam vždycky přesně takhle trpím. A ještě má taky pájku, to mě zrovna baví. Ale pájíme vždycky jenom chvilku. A navíc nejlepší je pájet kalafunu. A to vždycky můžu jenom chvilku té chvilky. I když nevím proč. Prej se to tím nějak ničí nebo co. Ale možná mi to tačka jenom nepřeje, co já vím. Jako von je jinak dobrý tačka, Já si nestěžuju, to ne. Ale tady tyhle věci se stejně nikdy nenaučím. A navíc si vůbec neváží toho, že třeba zase umím udělat skvělý čtyřbarevný puding. A to hned tak někdo neumí. Všichni ve škole něco sbírají. Já jsem sbíral klíče, ale to je na prd, protože klíče nikoho nezajímají a nedá se s nima nic podnikat. Někteří sbírají pogy, ale ty jsou blbí, protože se s tím jenom mlátí vozem a nic s tím není. A Kamenský, co má tátu taxikáře a vždycky nám vypráví, kolik cizinců už jeho táta vokrad, sbírá medžiky, a to je mnohem lepší. To jsou takový barevné kartičky. Jsou tam různý nestůry a kouzla a tak. A kdo prohraje, musí tomu druhému nějaký svoje kartičky dát. Ale ne půjčit, ale fakt dát. Jako na pořád. Tak jsem řekl doma, že bych ty magicy taky chtěl sbírat. Rodiče se na to moc netvářili. Ale mamka se mnou další den šla do Černýho rytíře. To je takovej obchod, kde je mají. A ptala se na to. Taký to pan prodavač všechno vysvětlil. A to nemusel, protože už to všechno věděla ode mě. Teda kromě těch cen. Ale on jí to vysvětlil stejně. A ona vypadala zamyšleně a šli jsme domů. Tak já jsem byl zklamaný, protože jsem se těšil, že budu mít medžiky. A ono nic. A mamka říkala, že s medžikama bych dopadnul jako strýc budlibák. Že on byl taky takovej kluk jako já. Ale pak začal hrát karty, zhloupnul a začal chlastat. A takhle to s ním dopadlo. Ale strýc Budlibák je super. Já nechápu, co proti němu pořád všichni mají. Je to můj nejlepší příbuzný. No a pak se mě mamka snažila přemluvit, abych sbíral něco jiného. Ségra třeba sbírá obaly od čokolád. Ale to je hrozně hloupý a holčičí, ještě horší než klíče. Takže to teda rozhodně nepůjde. No ale tady v té třídě stejně končím. Takže je to vlastně jedno. A přes prázdniny mě třeba něco napadne. Letos jsme na táboře zase dělali takový ty zkoušky, kdy člověk musí poznat nějaký kitky, ošetřit nějakou ránu, uvázat pár uzlů a tak. Tak kitky mi odpustili, protože jim ségra řekla, že jsem chytrají na jiný věci. Na uzlech jsem se rozbrečel jako vždycky, takže taky v pohodě. Ale zdravověda byla peklo. Ptali se mě, co bych udělal s otevřenou zlomeninou. Tak já jsem jim řekl, že bych tam nalil dezinfekci aby se to jako celý vyčistilo. To nám sice neříkali, že to tak máme dělat, ale přišlo mi to chytrý a rychlý. Však nám pořád zdůrazňují, jak moc to krvácí a kde si cosi, tak se s tím člověk nesmí moc párat. A oni, jestli si dělám srandu, a já, že ne, že to bude určitě špinavý a že je potřeba to vyčistit. A oni mě vyhodili. Ale Segra to nějak zařídila že jsem mohl jít ještě jednou, protože jinak bych neměl ten nejlepší odznak a všichni by se mi smáli, že jsem hloupej a já jsem přitom jenom chytrej na jiný věci. Borovnická babička s dědou mě vzali na mši. Původně jsem teda doufal, že mě nechají doma, abych mohl chodit do spíšky na čokoládu. Ale nakonec jsem musel jít taky. Mamka říkala, že nikdy na nic nevěřili a teď si to chtějí pojistit, než je to klepne. A že to je teda pěkně hnusný, ale já si myslím, že je to docela chytrý. No každopádně, na mši byla pěkná nuda. Ten biskup nebo farář nebo kdo pořád co si nezáživnýho říkal o tom, že máme druhým odpouštět jejich viny. Tak já jsem odpustil babičce s dědou, že tam musím sedět s nima a nemůžu chodit do spíšky na čokoládu. No a nakonec se tam rozdávali oplatky. Děda říkal, že bych si brát neměl, protože nejsem křesťan, ale všichni šli a dostali. Tak já jsem si taky projednušel. A ta voplatka teda nebyla moc dobrá. No a pak ten pan kněz mluvil o nebi, ale moc mu to teda nešlo. Tak to se radši měli zeptat mě, protože já to vím líp. Nebe to je, když se s dědou díváme na Kobru 11, nebo na Volkra Texas Rangera, nebo na Aktu X. Prostě na věci, na který se doma dívat nesmím nebo jenom výjimečně. A děda jim radí, jak to mají dělat a kam se ten vrahoun schoval a koho zase mimozemšťani unesli. A babička nám k tomu nosí buchty. Tak to je teda podle mě nebe. mě mamka zase vzala na ten svůj tábor. Ale tentokrát to teda bylo dost zlý. Hlavně jak jsme se šli podívat k sousedům. Von tam totiž je za rohem ještě jeden. Ale to je pořádný tábor. Tam jsou jenom vedoucí a děcka. Ne jako ten mamčin. Ten je takovej nějaký zmutovaný. No a my jsme se s tím rýšou, co ho nemám rád, plížili k tomu jejich táboru. A pak nás kdo si viděl a začal hrozně řvát cizí, cizí, tak jsme běželi pryč. Teda Rýša běžel rychle, protože je sportovec a zrádce. A já jsem teda taky běžel, ale já běhám tak, že vedle mě někdo může jít a neuteču mu. Mám prostě svoje tempo, jak vždycky říkal pan trenér v té naší sportovní třídě. A tak mě brzo doběhli a vedli mě zpátky do toho jejich tábora. No a Rýša, místo aby mi pomohl, tak klidně běžel dál. Tak je fakt, že kdyby to bylo v obráceně, já bych běžel dál určitě a ani bych se nevohlít. Ale já jsem tlustej a on ne. Takže to není to stejný, že jo? No každopádně jsem začal hrozně brečet, protože jsem se bál, co mi udělají. A oni mě posadili k vohništi a začali hrát písničky a dali mi špekáček. Tak to mě trochu uklidnilo. A ti jejich vedoucí vypadali trochu nesví. Myslel jsem, že mi vynadají, co tam dělám. A oni jenom trochu vynadali těm svým, že mě měli nechat na pokoji. A dál nic, jenom abych si dal špekáček. Tak jsem si ho dal. S hořticí a chlebem. A potom ještě dva. Taky s horsticí, ale s kremžskou, co ji nemám rád. Ale ta normální došla. No a pak si pro mě přišel Rýša s pár dalšíma klukama. Tak já jsem s ním nikam jít nechtěl, protože je to plantážník a protože jsem ještě nedojet. Ale musel jsem. Tak jsme šli. A když jsme už byli skoro u toho našeho tábora, tak jsem slyšel mamku, jak se s kým si baví a jak mu říká, ať si mě tam klidně nechaj, když jsem takovej trouba. Tak jsem chtěl utéct, ale měl jsem v břiše ty špekáčky. Tak jsem si řekl, že to mamce odpustím. Strýc Budlibák vždycky říká, že je to moc fajn ženská a že to prostě líp neumí a abych si ji vážil, že je jenom jedna. No tak jsem si jí teda vážil. Vono se špekáčkama jde všechno líp. Na letošní výpravě s Pištělákovýma bylo vidět, že v nejlepším se má přestat. Nebyl tam už ani pan Pištělák, ani paní Pištěláková. I když ona nám napsala, jak se má skvěle a jak jim to se zajíčkem klape, a on nám zavolal, že udělal hroznou blbost a že nová paní Pištěláková se vůbec nevosvědčila. No ale místo nich tam byli jacísi noví lidi, co sehnal taťka. Konkrétně teda jeho kamarád, co má nepříjemnou manželku a jedno rozmazlený dítě, který nám se ségrou zůstalo na krku. Mamka říkala, že ti jedináčci vždycky bývají rozmazlení, ale tohle byl teda děs. Tačkův kamarád se jmenoval pan Svobodník a říkalo se mu Peťan a hrozně pil a byl to veterinář a měl obrovskou dogu a taky nám říkal šklebáci, což nám teda dost vadilo. Hlavně proto, že nejvíc se šklebil ten jeho utřinos. No a paní Peťanová si pořád stěžovala, že se Peťan věnuje víc tý svý doze než tomu klukovi. Tak já jsem to zase tolik nesledoval, ale něco na tom bylo. Tak jsem si říkal, jestli ten kluk nebude tak rozmazlený právě kvůli tomu. I když to teda nedává moc smysl, to by spíš byla rozmazlená ta doga, že jo? No každopádně, Peťan každý večer hrozně vopil tačku, který jinak moc nepije, protože ho mamka nenechá. A tačka nám pak zvracel na pokoj. To by ještě nebylo tak hrozný, jenže on taky místo pana Pištěláka vymýšlel trasy a měl to celý na povel. A tak jsme čtvrtý den jeli domů, protože tačka se s panem Pištělákem nemůže rovnat ani za střízliva. I když si zase hledí mamky a nekouká po cizích paních. Což je fajn. Borovnická babička s dědou mě pozvali, abych na svoje narozeniny letos přijel za nima, že mi udělají velkou oslavu. Segra říkala, že to je od nich nefér, protože jí nikdy žádnou oslavu neudělali. A taťka říkal, ať si z toho nic nedělá, že v tom bude stejně nějaký háček, že to tak s nima je vždycky. A mamka říkala, ať se laskavě stará o svoje rodiče, že ti na nás kašlo úplně. Tak taťkovi to asi chudákovi bylo líto, ale je to pravda, no. Ale mamka teda asi nefandí ani borovnický babičce s dědou, poněvadž mi potom říkala, že má taťka recht a že za náma stejně přijedou jenom tehdy, když mají divadlo. A to je fakt. To jsem si všim i já. A to mě to vůbec nezajímá. A že kdyby nespali u stejce Petra, tak se určitě nasáčkujou k nám. Tak abych se radši moc netěšil, že u nich člověk nikdy neví. A pak si ještě v autě s tačkou dělali srandu, že by si měli říct vo všechny dárky, co tam mají schovaný. Oni totiž borovnická babička s dědou, když nemůžou přijet na narozeniny, protože zrovna nic nehrajou, tak jenom zavolaj a řeknou, že dárek má člověk u nich. Když jsme tam přijeli, tak nám děda hned řek, že měli s babama z vesnice jakýsi cosi a že jim zbylo hrozně moc jídla. A tak si říkali, že nás pozvou, aby se to nemuselo vyhazovat. Tak mamka z toho moc nadšená nebyla. Ale tačka jo. Ani mu nevadilo, že mu celou návštěvu říkala, že je dojížďák. Ale ona mu to říká i doma. Já jsem zase dostal falešnou foglarovku. Už mám doma dvě a v obě jsou dost na nic. Já jsem to babičce říkal, ale ona moc neposlouchá. Tak se nedá nic dělat, no. Každopádně, tahle foglarovka byla zase stejná jako ty předtím. Je to taková velká žlutá knížka, který říkají foglarovka, i když tam od Foglara není vůbec nic, ani nic s rychlýma šípama, jenom jakýsi předpotopní komiksy s vybledlýma barvama, kde jsou nějaký jakože rychlý šípy. Ale oni upřímně už ty komiksy s rychlýma šípama byly zábavný jenom některý. Třeba jak Mirkovi na závodech hodili do cesty ten špalek. To bylo teda fakt nenápadný. Nebo jak tam proti komu si bojovali s hnilýma bramborama. To už bylo vysloveně trapný. A tady tyhle kopie už byly úplně o ničem. Byly tam nějaký holky, tak to bylo fajn, protože v rychlých šípech byly holky jenom našití vlajky a podobně, ale jinak to teda byla bída. Tak jsem se to snažil říct dědovi, že už příště nechci další foglarovku, ale on zase říkal, co je tam u nich na vesnici za blbce, a to je vždycky na dlouho, a jelikož už to znám na spaměť, většinou moc neposlouchám. No ale pak jsem si vzpomněl. Že mám u nich vlastně ty dárky za minulý Vánoce a předminulý narozeniny. Tak jsem si o ně řekl a mamka mě vokřikla, i když to v autě sama navrhovala. Tak já jsem protestoval, ale nebylo mi to nic platný. Takže jsme odjížděli s další foglarovkou a už vím, co dostanu příští rok. Tady jestli budou něco hrát nebo jestli budou mít těda s babičkou nějaký zbytky, co nebudou chtít vyhazovat. Dneska jsem byl poprvý v nový třídě. Už nebudu s blbýma sportovcema, ale s chytrýma děckama ve speciální matematický třídě. Tak už teda asi nebudu nejchytřejší, ale dělal jsem tam zkoušky, co byly fakt těžký. A mamka říkala, že jsem dopad hrozně dobře. Tak snad mi to tam půjde. Matika je teda dost děsná, ale tak člověk nemůže mít všechno. Lepší matika než sport, že jo? Noví děcka jsou takový divný, Máme jenom čtyři holky, co ani moc nevypadají jako holky. Kromě jedné, co vypadá trochu jako Martinka Jiříčková, tak to asi bude moje favoritka. No ale jinak je to teda bídano. Tačka říkal, že když jsou holky moc chytrý, takže pak nemůžou být hezký, že se to jako navzájem vylučuje. A mamka mu nadávala, že je blbej. Ale vypadá to, že to docela trefil. Tak já nevím. No a kluci jsou někteří takový namyšlení a někteří jsou mimo, ale jako v dobrým. Jenom mi teda chybí moji kamarádi. Na jedné straně jsem se zbavil Kamenskýho a Kristýny a ty hrozný ježibaby Aničky Kuličky, ale zase tady není Honza a dokonce se mi stýská i Posajdlovi. Hlavně teda proto, že není moc z čeho vybírat, ale stejně. Tak aspoň, že je tady ta převtělená Martinka Jiřičková, no. Tak jsem zase vyměňoval paní učitelku na klavír. Paní Zedničková se taky nějak nepohodla s panem ředitelem. Na rozdíl od té první mu teda až tolik nenadávala. Ale stejně se na ní naštval. A šla taky do háje za tou první paní učitelkou. Tak tam teď budou spolu. Já jsem dostal takovou hrozně strašidelnou paní učitelku, co je ruska a co skoro neumí česky a moc se mnou nemluví. Asi teda proto, že to neumí. A mamka z toho byla nadšená, protože jsem se prej za ty dva roky hrozně zhoršil a že to je hlavně tím, že jsem si tam chodil jenom povídat a že rusové jsou hrubiáni a to, že prej potřebuju. A ještě se mnou šla na první hodinu a říkala tý nový paní učitelce, ať se s tím moc nemaže, že jsem tlustej, takže něco vydržím. A že když se se mnou člověk moc párá, tak se mnou nic není. Ale jinak, že jsem dobrý, tak ať se nebojí. No mamka asi měla pravdu, On mě nikdo na škole nechtěl. Před dvěma rokama jsem byl tohleto zázračný dítě a všichni mě chválili, to teď se mě přehazovali jak horký brambor. A tahle paní učitelka mě dostala asi hlavně proto, že neumí moc česky, tak se nemohla bránit. A taky ještě nejspíš nezná ty naše nadávky, tak ještě nestihla urazit pana ředitele. Ale dává jí maximálně dva roky. Jo, a ještě má syna, ten taky přišel. Prej by jsme spolu mohli hrát čtyřdučně. No ta paní učitelka je divná, ale ten její syn ji teda překonává. Toho se bála i mamka. Ale když jsme se o tom potom doma bavili, tak říkala, že je prej hrozně chytrej. A že ti hrozně chytří lidi někdy bývají opravdu divní. Takže to bude tím. Segra se dneska rozešla s jedním vedoucím z tábora, co s ním chodila. A to mě teda dost naštvalo, protože to byl zrovna sympatiák. Ne jako ti dva před ním. A navíc se mě mohla zeptat, že jo? Jestli mi to třeba nevadí. Tak jsem jí to řek. A ona říkala, že jsem ještě malej a že tomu nerozumím a že nechodil se mnou, ale s ní. Ale teď zas určitě přijde s nějakým blbcem. Já už to vidím. Nejspíš to zas bude nějaký fotbalista s takovými těma ujetýma vlasama. A bude to na mě zkoušet s gumovýma hadama co je mám zakázaný, protože jsem tlustej a už na ně teda nechodím, ale jenom proto, že jsem na toho pana cukráře naštvaný, protože mi řek, že jestli to takhle povedu dál, tak začnu do maturity syčet a že už jsem tlustej dost. A to teda neměl dělat, teď toho nejspíš lituje, protože ta jeho cukrárna vypadá pořád hůř a hůř. Já jsem byl jeho věrný zákazník, že jo? Já bych mu tam do té maturity určitě chodil. Ale když si to takhle polepil, tak má smůlu. A navíc nejsem tlustej, ale udatnej. No každopádně mě teda ségra naštvala a hned tak jí to neodpustím. Ale doufám, že si teda najde někoho, s kým budem spokojení v oba. Ale to bude teďka těžký, protože není mám pivku. Dneska umřel strýc budlibák. Ségra říkala, že to bylo tou dírou, co si propil do břicha že mu ji zašili, ale strýc pořád trochu kapal. Až v něm nakonec nic nezbylo. Protože celý vytek tou dírou. Tak to já jsem poznal, že si ze mě dělá srandu. Ale nemohl se mi zbít, jednak proto, že se to nedělá. Ale hlavně proto, že ji nepřeperu. Ale aspoň dostala vynadaný. A strýc budlibá, která neměl tolik pít, říkala mamka. Ale díru do břicha si nepropil. Fakt ho dostal ten ráček. Aspoň to všichni říkali. Ale já si stejně myslím, že to byl vosud nebo něco takového. Protože jinak to není možný. Protože všichni příbuzní, který mám rád, už jsou mrtví. Teda kromě mamky a tačky a ségry. A ještě je dobrá borovnická babička s dědou. I když pořád mluví jenom o sobě a všechno mají a přijedou jenom tehdy, když dávají něco v divadle. No a sestřenice jsou taky fajn, to je fakt. A taky teta se strýcem, co ty sestřenice mají. Ti jsou taky dobří, a ještě prastrýc Pavlata. No tak vlastně, když nad tím tak přemýšlím, tak ještě nějaký dobrý příbuzný mám. Ale když už teda někdo umřít musí, tak by bylo fajn, kdyby se to střídalo. Jednou někdo fajn a jednou někdo, koho nikdo nemá rád. Bylo by to takový férovější, no, opravdový moudrý z nebe, jak říkával strýc Budlibák. Mamka říká, že bych takový věci neměl říkat. Ale když... Ona je to pravda, že jo?